Takže vážení přátelé, kamarádi, já bych vás tady chtěl všechny přivítat, jsem strašně překvapený, kolik se vás tady sešlo, což je dobře, ať to splní účel naší akce. Já bych se vám chtěl představit, já jsem Robert Pokorný a proč jsem tady, to vám řekneme za chviličku, ale hlavně bych tady chtěl představit jednoho člověka. Martine, pojď za mnou tady, neschovávej se, pojď. Já myslím, že ho všichni dobře znáte, to je šéf tady ty firmy Martin Hledík, šéf firmy Bonmoto a Martin to vlastně celý tady tu akci spískal, takže Martin to udal ale mazaně, všechno to domluvil, ale pak to všechno hodil na nás, tady toto, jo. Takže teďka tady budeme trošičku improvizovat a dnešním vlastně takovým... Robe, my ne. Nech to na nás, Marťo, teďka. Takže Martin Hledík, šéf firmy Bonmoto. Marťo, děkujeme za pozvání a další naši hosté... Další naši hosté jsou, vemu to tady z kraje, to je Honza Stárek, fotograf, který letos vlastně byl s námi na Dakaru, dělá krásné fotky pro MH, fotoist, to říkám dobře, to vám potom všechno sám povykládá, tak surá, že ho tady vidím, 14 dní jsem ho asi neviděl, tak vidíte, jak je krásně opálený, takže je vidět, že jsem měl na Dakaru určitě dobře. No a tady ten člověk, co se usmívá s tou kšiltovkou, toho znáte všichni dobře, protože toho jste viděli na tom Dakaru nejčastěji, asi bych řekl. A je to jeden z Martinů, který jel na motorce, je to Martin Michek. Takže Martine, já tě tady vítám. Ahoj všechny, vítám všechny. No a jinak ještě něco k sobě, já jsem se vás představil na začátek, ale neřekl jsem vám, proč tady jsou, tak Martin mě pozval, abych tady něco povykládal o tom, o roli mechanika, vlastně, kterýho už pátý Dakar dělám Martinovi na jeho motorce. Tak a já bych teda začal tím asi, začneme tím, s Martinem bych začal tady něco vám řeknu o tom Dakaru a o tom, jak to letos probíhalo. Tak trasu asi všichni znáte z televize, předpokládám. V podstatě jsme jako každý rok projeli celou Saúdskou Arábii zleva doprava a zprava doleva. O ty trasy vám potom nějak povykládáme a představil bych vám tým, vlastně, s kterým jezdíme v rychlosti. Je to tým MRG, který byl letos po 11. na Dakaru. Letos tam bylo 6 motorkářů, z toho 5 českých jezdců, 2 stabiláci a jeden polský závodník, který tam byl poprvé. Jinak těch českých jezdců Martin Michek, legenda, v podstatě už bych řekl taky, že Marťo? Já jsem ten stabilák, jak říkal, jo, ty 2 stabiláci, jo, takže já jsem ten z těch stabilních. Tak, druhý stabilák a legenda už doopravdy, protože byl po 10. na Dakaru, byl Milan Engel a potom 2 nováčci, nebo 3 nováčci, Dušan Drdaj, Jára Romančík a kdo byl ten třetí? Dušan Drdaj, Jára Romančík, Martin Prokešů a ještě 4. jsme měli jakoby pomoc takovou, co jsme dávali asistenci polskému závodníkovi Bartolomějovi. Tak, řekl jsi to úplně přesně. Takže tady nás na ty obrázce všechny vidíte. Ten realizační tým obsahuje asi, řekněme, 20 lidí, včetně fotografů, řidičů, mechaniků a šéfů týmu. Jinak šéf týmu Ervín Krajčovič starší, sekunduje mu Ervín Krajčovič mladší. Myslím si, že všichni dobře znáte. Nevím, jestli Ervin tady je mezi náma, zatím jsem ho neviděl, měl by údajně za náma přijet. Tak a já bych vám rád jakoby nějak povykládal trošičku na začátek, jenom abyste si udali představu, nevím, jestli jste to úplně vnímali. O tom Dakaru, Marťo, já tě poprosím, aby se díval taky tady na toto, abys viděl, o co budeme mluvit, protože dívám se, že zase nedáváš pozor, zase lelkuješ. Ne, tak já jsem to projel, takže mě stačí trošičku dát injekci a vím, kde seš. My jsme napojení, respektive už 5 let na sebe, takže víme hned, ty dokončí slovo a já navážu. Dobře, takže začnu to, předpokládám, že to všichni vidíte na ty obrazovce, tak letošní Dakar bez pár kilometrů měl 8000 kilometrů, z toho závodních, který se měří, byly nějakých 4700. Závodilo se 13 dní, včetně etapu, včetně prologu, pardon. A co je takový, na co přendeme a co jsme vám chtěli i ukázat, abyste si dokázali představit tu náročnost a tu obrovskou konkurenci jezdců z celého světa, tak tam bylo 25 továrních jezdců, 8 továrních týmů od Hondy až po, řekněme, takový menší týmy, jak je třeba čínský tým Kove a tak dále, který si myslím, že překvapuje. A Martin v této konkurenci obsadil celkově 10. místo, což předpočítám, že to je, řekněme, v té obrovské konkurenci, až bych řekl, téměř nemožný, nebo výsledek takových snů. Marťo, zkus tomu něco říct ty k tomu výsledku. Tak já bych vás chtěl ještě všechny jednou přivítat, protože jsme se tady sešli v neskutečném počtu a já moc krát děkuju, že máme takovouhle základnu v těch fanoušků a když vymyslíme takovouhle krásnou akci a musím poděkovat ještě já z mé strany Robovi, tady jednomu z nejlepších fotografů na Dakaru, protože za mě vůbec takováhle beseda, která vznikla, asi je jedna z prvních, jedna z mála, že se sejde příběh fotografa, příběh jezdce a příběh mechanika. Jo? Takže za mě já musím obou novým klukům poděkovat, musím poděkovat ještě Martinovi taky, že jsme to takhle svolali a ještě jednou musím poděkovat vám, protože jsou prázdniny a takhle se sejít, to je nádhera, to je nádhera. Dakar láká a Dakar nás baví, což je hrozně moc dobře. Jo, to je pravda, já teda musím říct zase, už jsem tady moc krát na několika besedách byl, ale tolik, když se takhle rozhlídnu a vidím vás, tak tolik jsem vás ještě tady jako neviděl, tak fakt jsme za to moc rádi. A teďka bych ještě poprosil, my tady Marťo kecáme, ale Honza zatím taky neřekl ani slovo. Honzi, tak něco řekni. Já si nechám to slovo asi spíš ke konci, kdy za mě spíš asi můžou mluvit fotky, teda kluci jsou takový už zběhlí v tom mluvení do toho mikrofonu. Já se to teda i docela rád poslechnu, protože vlastně jako z pohledu toho fotografa, já upřímně, my tam máme tolik práce, že já vlastně jako nevím, jak ten Dakar vlastně probíhá, nebo jako samozřejmě my to fotíme, ale startujeme hnedka brzo ráno, někdy ve 3, ve 4 a končíme hodně pozdě v noci, kdy ty fotky editujeme a odevzdáváme. Takže já vlastně teprve teď se dozvírám všechny ty příběhy, jak to v nějakém sledu, jak to probíhá celý ten Dakar. Takže já teďka tady klukům nechám to slovo, že odvykládají tu část s tím, jaký to je z pohledu toho jezdce i toho mechanika. A to o tom focení si nechám pak ke konci, protože si myslím, že zkusím sem tam někde se zapojit, když to bude třeba, kde se ty naše cesty propojí, ale zatím to nechám to slovo vám, chlapci. Já ji hned s tebou propojím a vsunu tě do toho našeho příběhu, protože ty ho taky tvoříš jako všichni. A já musím říct na jednu stranu, vždycky, když vidíte fotografa na trati, kde jich je hodně, i málo, tak vždycky tam je nějaký průsor a my radši brzdíme. Jo? Takže prostě ty fotografické místa jsou udělané tak, od toho organizátora je 5-6 míst, vy jich máte možná asi víc, vy? Těch 5-6 míst. Já to budu o tom mluvit, těch míst je víc, máme nějaké jako základní body a z těch se ještě jako rozmístíme po té trati, ale přesně jak říká Martin, ty místa, ty fotografické jsou v tom roadbooku nějakým způsobem buď zajímavý, že jsou to nějaké zatáčky, nebo se tam třeba nějaký hezký panorama, anebo je tam přesně nějaký obtížný místo, přesně tak. Cokoliv. Takže já vždycky, když ho na té trati vidím, tak mi jde husina a brzdím. Takže jsem rád, že dneska mi nejde husina a pokecáme si, respektive v dobrým duchu přátelským, protože jak říká, jak je tam fotograf, nebo hluk lidí, nebo nějaký hlouček lidí, je tam velký průšvih a pro nás, jakoby pro jezdce, to znamená opravdu velký nebezpečí a brzdit a projet to místo úplně v klidu. Vidíš, to jsou pro mě úplně novinky, takže proto dojíždíš kolikrát tak jako horším výsledkem, protože jak je tam moc fotografů, tak jsi pomalejší teda většinou. Přesně tak, jak říkáš to dobře, a nebo pak jedu rychleji, jsou některé, kteří se chtějí předvést, veď, před těma fotkama a občas to nevíde, no. Jo. Jenom ještě k těm místům, vlastně to je i ten důvod, proč, jak je možný, že ta etapa, já nevím, má měřená od 200 do 400 do 500 kilometrů, něco takového. Vydržte kluci, k tomu se hnedka dostaneme, o ty délce těch etap, to tady za chviličku, hned to tady probereme, hned se k tomu kluci dostaneme. Já jenom vlastně proč vlastně většinou ty zajímavý momenty, ať je to nehoda, nebo prostě jako nějaká akce, že si vždycky říkají lidi, jak je možný, že zrovna na takhle dlouhý etapě, když těch fotografů nás je tam, jako když to nepřeženu, myslím si, že kolem 50, to bude celý ten mediální tým, který tam jako jezdí, tak jak je možný, že je vždycky vyfocená jako nějaká ta nehoda nebo nějaké to akční místo, tak je to právě tím, že ty fotopointy jsou daný od organizátora a jsou na nějakém tom místě, jak říkal, může to být prostě problémový. Jo, tak Honzo, dneska to bude i o tom, si myslím hodně, Martina v podstatě všichni jakoby znáte z televize, ale dneska to bude i trošičku o tom zákulisí, aby člověk taky nahlídl na to, jenom prostě na ty lidi vlastně, co vám to zprostředkovávají a co žijou v takovým tom zázemí. A já bych vám teďka tady rád s Martinem nějak povykládal o tom vlastně, jak vypadá ten den toho jezdce a jak ten Dakar vůbec probíhá v tom zákulisí, protože vy ty závodníky vidíte v podstatě jenom na dráze, anebo možná nějaký videa na sociálních sítích vidíte. Já když odjedu, že ti do toho skáču, tak zavládne anarchie a mechanici se opalujou do té doby, než já přijedu. A nikdy se opalujou za sklem, protože přejíždějí autem. Jo. Takže on vám to možná vysvětlí, tak, jak to opalení probíhá. Já vám to hnedka vysvětlím. Mně vždycky spadne kámen ze srdce, když jezdec odjede A pak čím je delší nebo ubíhá čas a blíží se příjezd, tak tím víc jsou nervózní. Jo? A nejhorší, když vám po cestě přijde na telefon nějaká zpráva, většinou hlasová od jezdce, tak to vždycky znamená nějaký problém, protože jezdec vám nikdy nezavolá, Robe, jede se mi dobře, je to perfektní. Jezdec vám vždycky jenom volá nebo píše, když se něco stane. Takže v momentě, jak se mi na telefon objeví Martin Michek, tak zblednu a čekám, co se bude dít. Tak dívejte, já vám trošičku se budu snažit teďka popsat ten den toho jezdce. Tak den jezdce začíná tak, v podstatě každá etapa. Beru to tak trošičku zprůměrovaně, není to tak úplně každý den, ale den jezdce je takovej, že v podstatě kolem, čím je ten jezdec jakoby líp na tom v pořadí, tím dřív musí stávat. Musí stávat, většinou stáváme tak 1,5 hodiny před každým startem nebo před odjezdem z bivaku na start. To znamená, když jezdec má třeba odjezd třeba ve 4 hodiny, tak stáváme třeba o 2:30. Jo. Není to tak každý den, ale většinou se tak, Martine, kolem ty 4 může pohybovat. Jo? Je to přesně tak, já mám takový ty svoje rituály, který ještě jsem asi i neřekl, protože nebyl k tomu ten prostor a myslím si, že dneska ta beseda je o tom, aby jsme si popovídali jak to funguje protože ty výsledky, to se všichni koukáme na ty lifetimingy. Nicméně, jak Rob říká, to stávání je tam opravdu někdy krutý. Já musím stávat 1,5 hodiny před, protože tam mám svoje nějaké věci, které si připravu, ať je to po nějaké jídlo, po nějaké věci, protože tam na Dakaru jsou obrovský stany a když to takhle řeknu, já si tam vždycky vezu ty snídaně, takový ty tyčinky, já sám vůbec, protože kluci tam chodí, ale vajíčka z pytlíku, to není žádný zážitek, jako jo. Takže musím teda suchý vajíčka, to jsou normálně prachový vajíčka. Letos byly lepší. Šílenou. Honzo, že jo? Letos byly vajíčka lepší. Letos to bylo lepší, malinko. Takže loni jako ten catering byl fakt strašný. To se jako po 2 dnech se to nedalo jíst. Že letos Martinec udělal velkou chybu, že s náma nechodil na snídaně. Vůbec se neudělal, protože ty už byly zalitý vodou, takže byly trošku nafoukli, ale furt to jsou vajíčka z pytlíku, prašný vajíčka, takže to nic, žádný šlágr to není, takže pochopitelně pro mě jako pro jezdce já potřebuji něco, nějaký ty, dá se říct, ty vitamíny, bílkoviny do sebe dostat, abych tam přežil těch 900 kilometrů, než vidím kluky, abych se pořádně najet. Takže stávám 1,5 hodiny, dělám si svoje věci, dělám si jak jídlo, dělám si tam, Rob mi tam vždycky pomáhá, protože na ruce dáváme si takový, aby jsme nebyli úplně zedřený, tak já si dělám takový speciální samolepky a dávám si je na ruce, takže to nám taky zabírá čas. A všechna ta příprava, potom přece jenom ta výstroj, do té se dostat, taky než člověk si navleče vatrenek, po dres, jo, po všechno, teď si zabalí si věci sebou, tyčinky, protože my tam opravdu, co já ten celý den prožívám, tak je to o 2 tyčinkách a 2 gelech a moje takový 2 takových nakopáváčích, takových kofeinových, jenom aby mě to pozbudilo, protože ta cesta na té motorce je prostě hrozně moc dlouhá a takže takhle jakoby probíhá to moje ranní stávání s tím, že tam zbudím Robíka, Robe, jemně, on je hodnej, takže já jsem na něho hodnej. Ne, já musím říct, že stávám zároveň s ním teda, občas se stane teda, že mě zbudí, ale letos se i stalo, že jsem tě jednou budil, ale to jsem tě budil, když byl nemocnej, to byl v té krizi velký. To jsem byl ale v krizi. Ale k tomu se taky dostaneme. Takže dívejte, probíhá to tak, že 1,5 hodiny dopředu vstaneme, Martin se obleče, já mu pomůžu natáhnout dres, nalepit nálepky na ruky a tak dále, pohladím ho, uvařím mu čajík a pak, jak je oblečený jako kosmonaut, vylízá ven z dodávky z kamionu. Je hodnej prostě. Vylízá z kamionu a před kamionem stojí, takhle to vidíte na ty fotce, stojí motorka. Většinou je to fakt kolem, řekněme, 4 ráno. Záleží na oblasti, kde jsme, někdy bývá hodně velká zima, letos jsme měli teda obrovský štěstí na počasí, ale třeba to jsou fotky z loňska, když se podíváte, tady to je detailní fotka na plachtu ty motorky, tak na ty motorce normálně led, takže ten jezdec vyjíždí ráno, tady to uvidíte na ty fotce, když se podíváte napravo na tu světelnou tabuli, tak tam vidíte čas 4:37, to je odjezd jezdce z bivaku. Ještě to Robe skáču, to si vybral teda jakoby hezkou fotku docela jako s pěkným časem, protože někdy jsou ty časy 3:30. Jo, to jsme taky měli dneska, loni i letos, 3:30. Ale ještě bych vás chtěl vůbec vnést do toho, protože jak tam, jestli tam můžeš dát, Robe, tu motorku, jak byla zahalená tou plachtou, tak přesně tahle fotka, tak vždycky Rob pochopitelně přijde ráno, strhne plachtu a musíme zapojit veškerý pojistky, protože vyndáváme z motorek pojistky kvůli tomu, že tam máme dost přístrojů, to asi uvidíte v dalších slidech, dost přístrojů, který prostě ty pojistky žerou tu baterku, jo. A to musíme vytáhnout. A máme tam, měli jsme tam velký problém letos s Iritrakem, a když to řeknu úplně jednoduše, Iritrak je takový ten obrovský telefon, taková ta obrovská krabice, která nás snímá, jestli jsme v pohybu, jestli nejsme v pohybu, nebo co se děje. A v tuhle tu chvíli jsme měli do 4. etapy raní každý ráno problémy s tímhle Iritrakem, protože, proč vám to říkám, protože ten Iritrak je hrozně důležitý na bezpečnost. Jakmile závodník třeba nějaký spadne, nebo se něco děje, nebo my zastavíme, i hned nám volají, je to telefon přes GPS řízený, i hned nám volají, co se děje. Máme tam 3 tlačítka, červený, zelený a modrý. Když máme technický problém, zastavíme, zmášneme modrý tlačítko, voláme do té centrály, do Paříže, do Francie, kde sedí x lidí a kouká se na to, jestli se ty taky pohybujou. A v tu chvíli jsme měli vůbec problém, aby nás pustili v nějakých fázích toho do té speciálky, protože bez toho, když to nefunguje, vás neexistuje pustit na start, protože nikdo neví, jak se pohybujete, kde jste. Takže ta bezpečnost, nicméně, potom jsme to vyřešili, dostali jsme nový Iritrak, nový telefon s GPS-kou. A ještě bych vám jenom přizpůsobil, k čemu jsou ty tlačítka. Červený tlačítko znamená to, že když k vám nikdo, nebo přijedete k někomu, kdo leží nehybně, nebo prostě se tam děje a že se tam na Dakaru prostě stávají tady tyhle věci a bohužel u motorkářů je to na běžném pořádku. Jelikož tam nejsme vůbec chráněni žádným rámem, tak nicméně to funguje k tomu k rychlému zavolání helikoptéry. Zastavíme u něho, zmášneme červený tlačítko, i hned voláme do Paříže, Paříž dává signál helikoptérám, protože je tam 8 helikoptér, který tam lítá nad náma, když se něco stane, aby byli co nejrychlejc u nás, respektive u toho zranění. Nicméně v tu chvíli my tam s ním jsme, musíme mít kurzy první pomoci, aby jsme mu dokázali pomoct, když by to bylo opravdu velmi vážné zranění. Takže první pomoc děláme do té doby, než přijede ten vrtulník se záchranářem, s dokorem, se vším, než se ho převezmou. A v tu chvíli tam potom je to zelený tlačítko, to my musíme stisknout a můžeme odjet. A když to řeknu takhle, Dakar to udělal, aby to bylo fair play, aby prostě v tuhle chvíli nikdo nezávodil, nic se nedělo, takže od té doby, když smášneme červený tlačítko na tom Iritraku, na tom GPS telefonu a zelený tlačítko, tak se nám potom v cíli ten celý čas, co jsme u něho stáli, se nám odmaže. Jo? Takže nikdy občas se stává to, že protože to jsem se zastával, nebo dostával jsem otázky, jak je možný, že nikdo nikdy dojede třeba z těch nejlepších 35. a najednou tam je třeba 10. Je to kvůli tomu, protože potom zajdete do toho ASA k těm organizátorům a řeknete, já jsem tam stál, oni si stáhnou z GPSky, jak dlouho, odmažujou mu ten čas a respektive on se zase posune tím pořadím. Takže kvůli tomu tam fungují takhle ty Iritraky, protože to je potřeba říct. Myslím si, že z vás to je taková zajímavá informace, Martin, nikdo to neví. Já ti skočím do řeči, já tam pak mám ještě nějaké fotky, kde bych to chtěl po tobě popsat trošičku tady toto, včetně vám ukážeme, jak vypadá rollbook a takovéhle věci, takže k tomu se s dovolením ještě dostaneme. Teda. Jo, ale chtěl jsem to spíš jako říct k tomu, jako že jsme s tím měli velký problém a dokonce jednou mě nechtěli kvůli tomu pustit do etapy, než se to nevyřeší. No, ale tohle je vlastně docela fajn. My ten Iritrack v tom autě máme taky, protože jsme na dráze a konečně vím, k čemu ty tlačítka jsou, protože... Jinak všichni procházíme školením, že jo? Hele, až budeš na Dakaru po tolikáty, co my, tak na to taky přijdeš. Mně to taky trvalo několik Dakarů, než jsem na to přišel. Já musím ještě klukům říct, že příště musím přijít do Bonmota, aby to jako všichni pochopili, na to ty tlačítka jsou. Ale vlastně i my, jako Race Road auto, který je prostě vybavený rámem, tak máme taky Iritrack. A myslím, jenom já nevím, jestli jsi to zmínil, ale on i funguje tak, že pokud se člověk vybourá, dojde k nějakému přetížení, tak on zavolá tu pomoc sám, když nezmáčkne do určité doby nějaký tlačítko. Je to tak? Přesně tak, je to do určité doby. nechají vás tam chvilku stát, ale hned vám tam volají a je to na vás, jaký tlačítko vy zmášnete, nebo když je tam technický problém, zastavíte, nespomenete si na to, tak vám hned ten Iritrek pípá po 30 vteřinách, minutě, vám volají a vy jenom zmášnete modrý tlačítko a řeknete I have technical problem, nebo mám technický problém, nebo prostě něco takového, že, že nejste v problémech jakoby zdravotních. Ale nicméně chtěl jsem a navážu ještě teď malinko na to, protože občas si lidi říkají, ty bláho, ty jste někde v poušti a tam je problém se k vám dostat, nebo tam je prostě, jak to uděláte, když se vám něco stane. A přesně kvůli tomuhle tohle z toho rychle funguje. 8 helikoptéry ve vzduchu, emergency helikoptéry, který prostě, když je jakýkoliv problém, musí se k vám dostat do 10-15, do 10, do 15, do 5 minut tam musí být, hned si vás převezmou, letíte, když je tam velký pád, hned si vás naloží, odlítáte pryč na centrálu a na té centrálně potom rozhodnou, protože v těm bivaku, a letos jsem to zažil docela dost, protože jsem navštěvoval skoro každý den mediky od 6. etapy, nebo od 5. etapy. Martě, tak... ty promiň, že zase skočím do řeči. Ne, neskákej mi tam do toho, jo. Ty mi řekneš úplně všechno, co je na konci, kamaráde. Ne, počkej, už klid, tak jsme na začátku, to je jedno, kdy to půjde, jo. A jenom, abych to právě dokončil, víš, jo, a teď, no teď jsme přetrhnit, jo, jsme v tom bivaku, převezou vás tam a že jako jsem chtěl říct, že ta bezpečnost, ta prostě fakt jako funguje neskutečně, protože v každém bivaku jsou 1-2 kamiony vybavený plně, kompletně magnetickou rezonancí, tunelem, rentgenama, jo, protože tam se stává hodně věcí, takže opravdu ta jakoby po té záchranářské stránce, po té bezpečnosti, každý si myslí, že jsme někde v poušti, že to prostě je špatně, ale opravdu to funguje úplně neuvěřitelně, jo. Jo, Martě, tak jsi nám to krásně všechno osvětlil tady toto. Já teda budu pokračovat s dovolením a jenom z pohledu mechanika v rychlosti, když ten jezdec ráno vlastně, než vlastně přijde ven z toho kamionu nebo z toho stanu, tak mým úkolem vlastně motorku mám od večera vlastně nachystanou nebo od noci nebo kolikrát i od rána, takže ji odplachtuju. První věc, co je, musím tam dát vlastně zpátky pojistky od toho Iritreku a od rollbooku, aby to se vytahuje kvůli tomu, aby se nevybíjela baterka, nastartuju motorku, nechám to zahřát, ještě to jednou překontroluju a nejhorší vám řeknu je z pohledu mechanika to, když se vám najednou ráno třeba 10 minut, 15 minut před odjezdem objeví nějaký problém na té motorce, jo? Což se stávalo letos právě s tím Iritrekem, že nefungoval, takže vám řeknu najednou ráno ve 3, ve 4 máte stres, co s tím, tak rychle mi se to stalo, myslím letos asi 2krát, když jsem na tu motorku musel sednout, je to asi kilometr na druhou stranu bivaku na výjezd k těm organizátorům, co ten Iritrek mají na starosti a konzultovat to tam, s čím, co je za problém, takže se nám a jednou ráno stalo, že nám to měnili. Jo. Takže řeknu vám, že to jsou kolikrát tak stresový jakoby, okamžiky, které bych nikomu jakoby, nepřál zažít, protože jenom proč to říkám, ten jezdec vlastně musí být tady vlastně na tom odjezdu z toho bivaku na čas vlastně a tam to vidíte napravo na té světelné tabuli, tam se odpočítává čas a on musí třeba přesně na daný čas odjet a pokud neodjede, tak automaticky dostává nějaký trestný minuty, Marťo, že jo? Přesně tak, je to penále, protože jak tam ukazoval Robert v tom slajdu předtím tu fotku s tím časem, tak tohle to je zrovna odjezd z bivaku ráno, kdy prostě už tady odsaď nám začíná, byť už jedeme jenom třeba ten přejezd na tu speciálku, ale už odsaď začíná ten závod, kde prostě, kdyby jsme přijeli pozdě do té speciálky, protože tam máme nějaký čas přejezdovej, a kdyby jsme přijeli pozdě do té speciálky, dřív můžeme přijet, to není problém. Počkáme si zase na ty hodiny, ono to tam funguje stejně, jo, takže dojedeme tam, máme tam takhle ty hodiny, vjedeme do toho přestartovního prostoru, jo, a potom dostáváme rollbooky a tak dále. Marčo, ale... zase předbíháš. Já jenom říkám ten přejezd, jo. A... Ty nebudeš mít co vykládat za chvílu. A jenom jsem chtěl říct, že ten přejezd už v tom přejezdu, když jedeme třeba ten přejezd 500 km raní, jedeme ho po silnici, jedeme ho běžným provozu, jo, a respektive máme na to nějaký stanovený čas, do kterého se musíme zase dostat k tím hodinám. A teď tak, dávám slovo tobě. Tak, dívej se, Marťas, tak doufám, že teďka vidíte všichni na tu obrazovku a tady jsme vám chtěli ukázat, jak vypadá asi ten den jezdce, co ujede za ten den, za ty kilometry. Takže doufám, že na to všichni vidíte. Já jsem tě fakt přeskočil, já jsem ho neviděl, ten slide. No vidíš to, tak proto ti říkám, počkej, ty už všechno povykládal v podstatě. Ne, dívejte, jenom etapa má každý den, má zhruba kolem těch 800-900 kilometrů, záleží na tom dnu. A abyste měli takovou představu, tak kdyby byl bivak v Brně, hodně. Dneska ráno, kdyby byl bivak tady třeba, tak jezdec ráno podle těch kilometrů bych tak odhadl a byl jezdec v top 10, řekněme, že bychom brzo stávali, tak by jezdec kolem ty čtvrtý hodiny, asi půl patý odjížděl z bivaku. Takže to znamená stávat ve 3, o půl patý odjezd a jedete z Brna po silnici. Představte si, kdybyste jeli ve 3 stupních třeba na motorce, kdybyste jeli do Liberce. Představte si i v minus 2 si představte, nejenom ve 3, ty přidáváš ty teploty, ty teď jsem se normálně, teď jsem šel normálně do tropů. A tak já radši uberu a pak ty přidáš. Ne, takže si to představte, kdybyste jeli ráno prostě tady v tom mrazu, jezdec je oblečený jako kosmonaut, co se dá, tak si na sebe navleče, to vám pak řekne Martin, co si navleče, jede do Liberce na start, tam dostane tady takovýhle rollbook, k tomu se za chviličku dostaneme na motorce, tam se podívá vlastně na tom rollbooku, kam teprve pojede. Martin vám ho půjčí, vlastně já bych ho nechal. Půjčil, to je můj, půjčím ho. Jo, to je můj. Jo. Tak, toto vlastně takovouhle ruličku jezdec dostane, tu si navine na ten přístroj vlastně, co má na motorce před sebou a v Liberci kolem, řekněme, 8 hodiny asi odstartuje a jede na čas, jede zhruba těch 350 kilometrů, jak to tam vidíte, tak taková představa z Liberce do Ostravy je to zhruba 350 kilometrů, takže tento čas musí vlastně jet úplně naplno. Nejede ho teda pořád, to vám řekne Martin, tam jsou občas takový neutralizační zóny, kdy tam má asi, řekněme, 4 hodiny, Martin, jestli to říkám dobře, 20 minut čas na to, aby dotankoval motorku, napil se, 15, už zase ubíráš teďka ty, jo, 15 minut. No a závodí do Ostravy naplno, v Ostravě je cíl a potom má ještě dalších třeba 200 kilometrů přejezd do bivaku, takže za den v podstatě objede celou Českou republiku, jo. Takže vidíte, že to není úplně easy toto. Myslím si, že ujet to jenom takovým běžným tempu za den na té motorce musí být hulba a teďka si představte, že ještě musíte v tomhletom jakoby závodit a být všude na čas hlavně, jo? Jak na tom startu, tak v cíli a potom není ani jedno, jestli z toho cíle potom, tam je taky nějaký časový limit, než dojede zase do toho zpátky, do toho bivaku. A představte si, že toto je 12 etap, loni bylo dokonce 14, jo? Tak, já bych vám ještě půjčil, chcete se kouknout na medaily, abych ji nechal kolovat? Jasně, ale prosím vás, tenhle počálek vraťte, jo. Jo. Takže, Marťa, zdívej se, když tady tak teďka máš být. Já to půjčím do téhle strany, jo, a tohle je to fakt jako počálek docela jako jo. 8,5 tisíce kilometrů a... Tak, Marťas, teď tady máš být a seš pryč. Jsem tak, tady, já jsem pořád tady. Furt tě mám hledat, člověk, jak na Dakaru. Tak, Marťas, teď bych bylo dobrý, kdybys vysvětlil tady aspoň v jednoduchosti a ve zkratce, co tady na těch přístrojích před sebou vidíš na té motorce, jo? Ve zkratce, prosím tě, jo? Teď jsem ti chtěl říct, že to úplně neumím v jednoduchosti, jako jo? Ale budu se snažit. Tak, prosím vás. Tak na to se dívá každý jeden jezdec. To, co tam vidíte na ty obrazovce... ještě nemá teda plnou obrazovku. Ačkej, já jsem připraven, neboj se. Aha. Jo? Dobrý. Tak jo, tak tam dej ten první obrázek. Dobře. Teda. Tak. Nicméně, jak vidíte, ten rollbook, my tam máme maximálně ty 3 políčka, jo, otevřený, který tam můžeme mít. Já ti to budu držet, jestli chceš. Ne, dobrý. Respektive máme tam jenom takhle ty 3 políčka, jak jsou vidět na tom a to si odvíjíme. Nicméně, tenhle ten rollbook, když to takhle ještě po tom dojezdu toho přejezdu, když tam jsme dřív, pochopitelně, co nás bude zajímat, ještě k čemu se dostaneme, jak je to tam zařízený před startem, sociály a takovýhle věci. Nicméně teď se pověnujeme tomu rollbooku, tomu přejezdu. Když tam přejedeme dřív, pochopitelně čekáme na ten svůj čas, který můžeme vjet do toho přestartovního prostoru. Jakmile dáme jet náš čas v tom přestartovním prostoru, dostáváme od organizátora, co tam vyjíždíme, dostáváme rollbook. Tuhle ten svitek toho papíru. Letos jsme dostali občas 2 svitky papíru. Vždycky první část a potom byla ta druhá část. Nicméně v tom nastává to, že my máme 20 minut si to tam do toho, teď tam dej tu druhou fotku. Jak vidíte to prázdné místo, pod tím na té levé straně, jak vidíte to prázdné místo, tam mám připravený už lepičky, takový izolepy, kterými ten rollbook tam se chytnou a já si to navinu. Takže na to mám 20 minut to tam navinout. Nicméně odstartujeme do té etapy, jestli tě můžu poprosit zase. Ne, tam. Tak, odstartujeme do té etapy a začíná nám prostě jak za prvý hra s časem, ale pochopitelně hra s navigací a občas někdy to je jakoby psychicky docela dost náročný to všechno propojit v jedno. Když to takhle řeknu, když se budeme koukat na horní obrazovku, kde je tam 128,7 kilometrů. Tyhle ty kilometry nám musí sedět s tím prvním políčkem. Respektive já to mám nastavený tak, že kilometry mám hned dole pod tím, abych očima nemusel lítat tak daleko třeba na druhou stranu. Na druhým horním, respektive z pohledu napravo, mám, jestli někdo víte někdo, co to je? Přesně tak, jsou to stupně. Jo? Jsou to stupně, na který jedeme. A když potom tohle všechno musíme respektive s tím rollbookem papírovým dát dohromady. Takže my víme, že třeba jsme na 128. Já to možná skočím tamhle, to bude lepší. To je na obrazovce, viď? Ano. Jo, tak já to takhle vysvětlím. Takže tady tohle jsou kilometry, jak jsem říkal, a ty nám vždycky musí sednout s těma kilometrama, co jsou tady. Tady na tomhle místě je vždycky stupně, kapy, nikdo, to musím říct, že nikdo zná, jezdí někdo tady, jo, super. Tak tohle jsou kapy, nicméně tady máme zaznamenaný waypointy a v tuhle chvíli, tady kdyby jsme trošičku se posunuli malinko dolů, ale jak vidíte tady tohleto žlutý číslo, tak to jsou přesně ty stupně. Takže my víme, že tady teď si odmyslím, že není 128, ale je tam 125,7. Víme tady, že končíme z dun, vyjíždíme na nějaký vysklý jezero, na nějakou plantáž a musíme jet na stupně 339 stupňů. Takže v tenhle ten moment my musíme udělat tohle a víme, že tady je, dá se říct, ne úplně waypoint, ale prostě musíme sebrat 37. waypoint. Jo? A v tu chvíli zase posouváme a vyjíždíme dál. A tohle to všechno musí sednout v tomhle bodě, musí všechno sednout za sebou. A tahle ta 37, tenhle ten waypoint, protože my jsme na 41, tady tahle ta 37 musí sednout, Robe, ty mě neposloucháš? Ano, pardon. Jo? Takhle. A teď v tu chvíli, kdybychom tady měli rollbook a tady jak byla ta 37, tak tady tato GPSka nám to zaznamená, jestli tím projedeme nebo neprojedeme. V tu chvíli my musíme třeba ve 150, ve 140, i někdy ve 160 hlídat. Na jaký směr jedeme, na kolikátým jsme kilometrů a posouvat si joystickem, na ruce si posouvat joystickem tak, tady na řídítkách, aby se nám to furt odvíjelo s tou cestou. Jo? A v tu chvíli ještě musíme hlídat, jestli nám tam pípne ten waypoint na té GPSce dole. Jakmile nám nepípne, stalo se mi to letos, vždycky, protože jsem jel k waypointu, oni jsou asi 3-4 druhy waypointů, když to řeknu jednoduše, jeden se nám otevře 800 metrů a je to až po 50 metrů. Jo? Stalo se mi to, že se mi ten waypoint otevřel, myslel jsem, že už mi to, ta navigace, nebo že už mi to píplo, už jsem četl ten rollbook hrozně moc dopředu, nezaznamenal jsem to a jel jsem na další waypoint a v tu chvíli na tom dalším waypointu, až za 7-8 kilometrů, se mě to zeptalo, na této GPSce se mě to zeptalo, jestli chci přeskočit ten waypoint a já tam můžu dát ano, ne. V tu chvíli jsem věděl a průser, tím pádem jsem se otočil, protože jsem věděl, že ten waypoint tam je, akorát, že jsem ho jakoby neprojel, nesebral jsem ho v té daný, v tom daném okruhu. Jo? A pochopitelně ty waypointy, abych to takhle řekl, jsou fiktivní waypointy, nikdo tam nestojí, není tam žádná vlajka, není tam ani žádný křížek, že to se má projet. Je to opravdu jenom fiktivní waypoint, do kterého my se musíme dostat díky tomuhle rollbooku po této cestě. Nicméně ten rollbook, tohle je zrovna taková jako jednodušší varianta, docela jakoby jednoduchá, tady se jede skoro pořád jakoby rovně, ale jsou tam i další jakoby značky, jako tady tohle 100 HP, kterými se musíme naučit, dá se říct, je to lexikon značek, něco taková autoškola značek, aby jsme věděli třeba v těch 150, 130, v 80, v 90, aby jsme věděli, že tady přejíždíme cestu a jedeme do offroadu. Jo, takže my tohle všechno musíme přežít a přečíst a v tu chvíli se tam ještě extrémně ta obrazovka hejbe a nicméně tady zrovna je takový to místo, kde tady byl nějaký třeba problém nebo zrovna jsme projížděli nějakou vegetací, kde jsme museli zabrzdit tu motorku na 30, protože i v těch etapách, který tam jsou, ten organizátor nám dává různý pasti. Jo, a tohle to je třeba jedna z nich. Člověk jede, já nevím, 150, 160 km hodině a najednou, když není v tom rollbooku, pí na 30 a máme 90 metrů na to, aby jsme to dobrzdili. A když člověk není v tom rollbooku, tak to pochopitelně přebrzdí a jakmile to přebrzdíš, tak o kolik kilometrů to přebrzdíš, o tolik dostaneš tu penalizaci. Jo? A ještě v tu chvíli nám dává, a teď jsem to zaznamenal v té poslední etapě, co jsme jeli letos, jeli jsme ze 150, jsme museli zabrzdit na 50 a v tom měřeném úseku, ten, kdo si toho nevšiml v tom rollbooku, tak byla. Tady, kdyby byla 50 a na 127.00, ten, kdo si toho nevšiml, tam byla najednou 30. Takže ještě z té 50 nám udělal tu 30, což člověk nepočítá, když je tam nějaký jakoby limit, tak nepočítá, že mu to ještě takhle stíží, a aby byl v tom a pochopitelně tohle jsou další věci, který ten organizátor to ASO hrozně moc jakoby stěžuje a je to jakoby náročný, jak psychicky všechno sledovat, protože ono, když to řeknu, sledovat 480 km rollbooky není vůbec žádná sranda a plno nebezpečí tam na vás číhá, takže takhle ten rollbook vypadá. A potom, když ještě taková perlička k tomu, když třeba se nevejdeme ještě do toho limitu, ne, že jenom dostaneme penalizaci, ale ještě za vámi přijdou si vybrat 50 euro. Je to teda bez dokladu. Takže černý peníze, Marťo. Já nevím, já se do tohle nemůžu pustit. Jako. Jinak tam jsou 3 rychlostní limity, jestli to říkám dobře, je tam omezená rychlost na 160, to je maximálka, takže žádný jezdec, a i když má hodně vytuněnou motorku, tak nemůže jet víc než 160 kilometrů, tak je tam, myslím, že většinou, Marťo, 50 a pak ta 30, že jo. A jak říkal Martin, všechno je to kontrolovaný pořadatelem a přichází penalizace a finanční pokuta za překročení rychlosti. Přesně tak a já kvůli tomu, někteří kvůli tomu, nebo takhle, skoro 95% závodníků, 95% závodníků cirka tam jede špunty do uší, já je nejedu, abych tohle prostě slyšel. Jo? Protože ty špunty do uší, oni jsou hrozně fajn, ono vás teda nebrní potom hlava 14 dní, jo? Když dojedete a týden po teda, a teď už jsem v pohodě, teď už mi to nevrní. Jo, tak je to dobré, už mě slyšíš. Jo, ale ty špunty do uší mě zrovna nedělají dobře při takovýchto těch situacích, protože ten sentinel nám to pochopitelně pípá nám to, když se tam do toho dostaneme, ale já to potřebuji zaznamenat co nejrychlejc. Ono, jako když člověk jede opravdu 150, 160, má tu motorku šíleně vytočenou, tak už jenom zvuk té motorky je fakt, a potom šustění přece jenom toho větru a toho, ty helmy, tak je docela dost náročný a v tom slyšet nějaký pípání není úplně jednoduchý, takže je potřeba být vždycky v tom rollbooku a já osobně nejedu špunty do uší. Jinak mám ještě k tomu řeknu takovou zajímavost, třeba tovární jezdci jsou vybaveni omezovačem rychlosti, takže ty to nemusí hlídat, ty automaticky vlastně při 160 kilometrové rychlosti nebo mírně pod ním ta motorka přestane v podstatě, když to řeknu laicky, jet, takže to nemusí hlídat, ale pro takový jezdce, který to na motorce nemá, tak můžu to říct z vlastní zkušenosti, protože jsem to sám byl v poušti vyzkoušet, tak jet na motorce 150, blížíte se ke 160 a teďka sledovat před sebou v tom písku tu stopu, dívat se vlastně očima na tu dráhu, teď se dívat dolů na ten rychloměr a umět tu rychlost jakoby odhadnout. Je to fakt, jak říkal Martin, je to i hodně o uších tady tohleto. Jo, není to úplně jednoduchý a potom hlavně v té etapě, která má tady třeba těch 400 kilometrů klidně nebo i víc, se na toto soustředit prostě není z mýho pohledu vůbec ani trošku jednoduchý. A ještě se vás zeptám, jo? Byl jste někdo někdy v poušti? Jel jste někdo v poušti v Dunách? Jel jste? Jeli jste? A jaký máte z toho jakoby zážitek? Co? Skvělej. A potřebovali jste k tomu něco, nebo ne? Nebo jak dlouho jste jeli v poušti? Jestli se můžete tady, kolik kilometrů? 100? V poušti. A přímo jenom poušť, jo? Jenom Duny. Jo. Protože já mám takový problém a má nás to problém takový víc jezdců. Ono, když jedeš poušti, když jedeš poušti a teď se to furt s tebou houpá, vlní, koukáš se na tu obrazovku, furt hlava nahoru, dolů, tak mě a docela dost jezdcům, pochopitelně ještě v té rychlosti, mořská nemoc. Takže takový jakoby know-how všichni skoro tam jíme prášky proti mořské nemoci, protože to fakt je, jako když vás to veme, tak je to velký průser. Takže nejenom růžový štěstí. Nejenom růžový štěstí, nejenom. Ale i prášky. Letos jsem měl žluto-modrý růžový štěstí. Růžový štěstí je, prosím, já to vysvětlím, to je brufen proti bolesti, jo? Taky to občas nasypáváme ráno do... Já jsem tam měl větší driáky, teda ještě to měl to nějaký takovýto mimoňovský štěstí, jo, takový nějaký modrožlutý prášek a tyhle, ten byl jako... Jinak trošku odbočím. Jako ten mě postavil na nohy. Jenom Rob mě postaví a ten prášek na nohy. Jinak, Marťo, mě mrzí jedna věc, už jsem to říkal několikrát, že jsem neměl tu možnost se zúčastnit Dakaru v Jižní Americe, kdy tam jsme třeba v Bolívii projížděli asi týden na nadmořské výšce 4000 metrů nad mořem a strašně špatně se tam dýchalo a na den volna jsme přijížděli do La Paz, který byl asi 4000 nad mořem a tam nám normálně pořadatel na příjezdu do bivaku dával věnec z koky. Takže tu jsme museli jako povinně normálně žvíkat, po který se vlastně taková ta nemoc ty nadmořské výšky trošku srovnávala. Takže to mi mrzí, že jsi to nezažil tady. Počkej, to žvíkali jezdci, jo? A jezdci to žvíkali. To není možný. No v den volna samozřejmě. Ne při, no, při to. Jo? Ne před závodem. Jo, ono jsou totiž, FIM je tam totiž... Takhle, FIM je tam asi jenom 2 roky, protože my musíme podepisovat antidopingové kontroly. Už několikrát, když jsem jezdil motocross mistrovství světa, tak mi zazvonili domů a chtěli po mně moč, pochopitelně. Nebo je to 2 roky zpátky, co FIM vstoupil do Dakaru, tak proto to bylo povoleno, protože do té doby... Ještě, to bylo takový volnější, to ještě nepořádal vlastně Mezinárodní motocyklová federace FIM, ale Dakar byl, nebo to ASO bylo samostatný organizátor, že teďka už by si to asi dovolit nemohli. Dneska už se člověk podepisuje, prostě pochopitelně jsou na to za to sankce, jakmile tam bude nějaký problém sebe menší, máte ještě druhou zkoušku, jakmile neprojde druhá zkouška, tak vám odebírají licenci, nicméně se zákazem závodění třeba nevím, na 3 na 4 roky, jo, nebo třeba i navíc podle toho, jak velký prohřešek to bude, někdy třeba i na rok. Takže já to vím z vlastní zkušenosti, protože tenkrát v roce 2013 jsem měl o titul mistra světa v motokrosu v třídě MX3. Z toho motokrosu jsem právě potom přešel na Dakar, tak vím, že jsem to měl docela ten rok docela náročný, protože nejenom na těch závodech samotných byly dopingové kontroly, ale dokonce mi dopingová kontrola přišla a zazvonila, protože my tam musíme vyplňovat takový, dá se říct, kde se nacházíme, v jaký čas a tohle, takže i 2krát mi tam... Co bereš za drogy a tak dále. Ne. Právě že ne, co jakoby ta kontrola přišla kvůli tomu, aby právě zjistila, jestli není to jenom jenom na závodech, ale je to třeba ještě jakoby mimo, jestli se náhodou tomu nevěnuješ, jo, tímhle s tím, já tomu říkám, nedobrým věcem, jo. Chápu. A takže jakoby díky tomu, jak je ten film takhle jako striktní, tak si to tam jako z té špičky vůbec nikdo nelajzne, protože přece jenom špička tohohle sportu, prostě jsou to absolutně 120% sportovci, dneska jsou to atleti. Jo. Jinak, když jsme to tak navázeli, tak z pohledu mechanika musím říct, když srovnám ty Dakary první a teďka, tak jak ta film do toho vstoupila, tak tam samozřejmě jsou, aspoň teda v té prestižní třídě, daleko jako přísnější pravidla, chodí vám tam každý den v podstatě komisař z FIM kontrolovat blomby na motoru, prohlíží si motorku téměř každý den, takže není to, když chcete například vytáhnout motor nebo nějakou část ty motorky, kde je nějaká blomba, tak musíte napřed zavolat komisaře, počkat na něho, on vám to ustřihne tu blombu, vy ten díl třeba vyměníte, potom musíte znova zavolat a on vám to přijde znova zablombovat, jo. Já se teda vrátím... Ještě nicméně jenom jako k tomhle tomu blombování, pochopitelně ještě tam jde o gumy, nicméně jako respektive já jsem jezdec elitní se žlutým číslem, tak já musím mít jeden druh pneumatik na celý Dakar. Mimo elitní jezdce můžou mixovat gumy, jo, takže my máme o to stížený třeba, že my musíme zvolit jeden design gumy, na každou etapu, respektive můžeme mít novou gumu, takže tím pádem nám je označí, normálně vpálí tam, viď, na gumu tam vypálí, na jakou etapu to musí být a my musíme dodržovat tu posloupnost gum, na kterou se to vypálí. Pochopitelně je to malinko nevýhoda, potom třeba když jedete, my zvolíme většinou gumy prostě na výdrž, aby to prostě vydrželo všechny terény, tu skladbu terénu, potom je malinko nevýhoda ty kluci, který nejedou s těma žlutýma číslama, nejsou v té elitní třídě, třeba jako zrovna Milan, že jo, Milan a další kluci, to je jenom 30 lidí, tak si můžou mixovat gumy, jaký chtějí. Můžou si tam dát speciální gumu do písku, když jsou v dunách, speciální gumu na komení, když jsou v kamenech. Takže tím pádem tohle nám to trošku ty pravidla jakoby stěžujou, ale zase na druhou stranu chtěj to takhle mít a já si myslím, že je to daný kvůli tomu, aby ty podmínky pro ty elitní jezdce byly co nejtěžší a míchalo se tam to pořadí. Jo, je to pravda. No. Jeden rok bylo třeba takový pravidlo, že jezdec měl na loni to myslím bylo, nebo 1 nebo 2 roky to bylo, že měl jezdec jenom 6 pneumatik na těch 12 etap, tak o to bylo jakoby ještě těžší na tu výdrž, že ten jezdec si ty pneumatiky musel hlídat. Ale to je zase takový téma na delší vykládání. Já bych s dovolením, Marta, se si můžu pokorčíme dál. Je to tvoje, já vám teďka řeknu nebo popíšu v podstatě ten den toho mechanika. Vlastně jezdec, když odjíždí, tak z nás padne kámen ze srdce, že odjel. A teďka nás čeká vlastně ty mechaniky, vlastně ten doprovod, zbalit to, co tam vidíte na tom obrázku teďka, takže to jsou stany, veškerý nářadí, stany, kde se spí, nahážete to do jednoho, nebo letos jsme měli 2 kamiony, nahážete to do kamionu a jdete rychle na snídani a po snídani vyrazíte na cestu. Tak každý den, řekněme, dá se říct, ujedete 300, 500, 700, jeden den jsme měli i přejezd 900 kilometrů vlastně tím kamionem a přijedete do bivaku a tam to zase tady ten celý ten cirkus musíte rozebrat. Většinou je to těsně před příjezdem jezdce, takže takhle to tam musíte mít nachystaný. Myslím si, že se to letos Marťas každý den podařilo, že se snad stalo jenom jednou, když přijel, ještě jsme neměli postavený, to s nás sice zdrbal, ale bylo to jenom jednou, se to stalo, takže naštěstí to jsme nedostali od Martina Důdku. On si to hrozně bere, jako. Takže není to jednoduchý toto prostě tady tenhle ten cirkus každý den provést. No potom, jak dojede jezdec v podstatě, tak první, co vlastně dá se říct s Martinem, uděláme to. Kolem Martina se teda vždycky... Prosím tě, Robe, co je tam to mezi ještě, jako? Co mezi? Ty složíš stany, rozložíš a je tam ještě nějaký mezi? Nebo mezi to je ta opalovačka, jo? Nebo jak to mám chápat? Opalovačka je tak možná z okinka kamionu třeba. Dívejte, tady ta doba prosím vlastně vás, ten mechanici, přejezd... kdyby se jeli náhodou někdo Saúdská Arábie, mechanici potřebují brejle. Martine, k tomu se dostaneme. Proti tomu se ještě dostaneme. Plavky a brejle, jo. Ne, dívejte, na to se mi dost často lidi ptá, co děláme v tom kamionu po tu celou dobu. Většinou je to asi 8 hodin cesty, většinou je to denně, takže v kamionu máme jedno takové lehátko, tak tam přiznám se, že si chviličku zdřímneme z jednoho prostého důvodu, protože vlastně celou noc, dá se říct, nespíte, jo? Tam spíte. Letos to bylo takový extrémně náročný, bych řekl, pro celý tým, když jsme spali, fakt to vám teďka nekecám, každou noc tak 3-4 hodinky maximálně, ale spíte v takovém prostředí, kdy tam vlastně celou noc v celém tom bivaku rachotí centrály, každý tam svařuje, opravuje auta, hlavně ty autaři, ty nadělají teda největší brajgl, teda, protože oni dojíždí později, nejhorší jsou kamionáci, kdy se na ten kamion vždycky zvrhne 10 mechaniků, oni jsou tam na tom vždycky, říkám, jak opice pověšení, celý to rozeberou a teďka něco svařují, brousí a vy v tom prostředí spíte, takže bez špuntu do uší se tam nedá normálně vyspat a vlastně hnedka ráno tak brzy stáváte, takže potom vlastně, jak ten jezdec odjede a vyjedeme na tu cestu, tak to z vás jakoby na těch, řekněme, 8 hodin trošku spadne, ale do toho se hodně rychle zase zpátky jakoby dostanete po příjezdu do toho bivaku. Takže většinou skrz tu cestu občas se stane, že se chviličku někde zastavíme u moře, teda to je pravda, uděláme si pěknou rychlou fotku, pak to působí, že jsme jak na dovolený, ale to jsou prostě, desetinky času z toho celého dne, takže přijede motorka, co probíhá, tak já bych vždycky nejradši, teda Martě, já ti to teďka konečně můžu říct, prosím tě, já bych byl vždycky nejradši, kdybys prostě přišel první za mnou, ale ty budeš první za těma novinářama a do těch kamer musíš mávat hnedka a všechno říct. Ne, to si dělám trošku srandu. Ale samozřejmě první jsou takový ty emoce. Já vám tam ještě na Instagram tam šoupnu to jedno video, který tady ze začátku obletělo a já vám tam šoupnu na Instagram a ať vidíte, jak ten život těch mechaniků, pamatuješ, jak jsi to říkal? Jak ti lidi psali, co tam kurňa dělá, promiňte, co tam, ještě horší slovo, jo, co tam kurňa na tom Dakaru děláte, jo, jak jsme tam byli na tom kafi, víš to? Jo, no to taky to. Takže to já ho tam dám, ještě ať vidíte, jako ještě to zákulisí, to nejenom toho ležení v tom kamionu, zastavení u toho moře, jo, že tam je ještě káva. No to jsou ale doopravdy světlý výjimky, to je prostě desetina... Z toho se nedostaneš, řek si to sám. Celýho Dakaru. Tak já se vrátím k tomu, co jsem... Já. Tak, Martin, měla ta manželka, nebo chtějí příště pustit s tebou, kamaráde. Ne, dívejte se, motorka se umyje většinou podle toho, jaká je etapa. Jinak ještě se vrátím k tomu, vlastně ty jsi to zase tady rozhrábl úplně jinak. Většinou prostě první, co je teda moja taková jakoby povinnost nebo potřeba, tak já si z jezdce musím povykládat o stavu motorky vlastně, protože každý den po té etapě nestalo se snad nikdy, že by ta motorka přijela v pořádku, takže pokaždý je... Kromě běžného servisu se musí udělat nějaká oprava, ať jsou to třeba vyteklý pérování přední nebo vyteklý zadní tlumič, vysypaný ložiska v kiviny vidlici a tak dále, prasklý rám a tak dále. Takže to bych vám mohl vykládat. Takže o tom si s jezdcem povykládáme. Potom se jezdec věnuje mediálním povinnostem většinou, sociální sítě a tak dále. No a pro mě začíná takovej maraton, kdy teda motorku umyjeme, a potom přijde takováhle rozborka vlastně v podstatě celý motorky, dá se říct, ne teda úplně po každý, ale dle stavu motorky. První, co se musí udělat, tak motorku rozebrat, sundat nádrže, vlastně podívat se, kde jsou jaký škody, protože ono i když tam máte ty nádrže, veškeré ty věci namašleny, tak toho moc neuvidíte, takže musíte prohlídnout rám, protože se stává, že ty rámy praskají. Musíte tu motorku vyfoukat, protože je plná písku. Tady jsem vám donesl ukázat jenom ze zajímavosti, já to tady vezmu. Honzi, budeš tak hodnej. Ty ho znáš, ten písek, pošli ho tam. Aby vás poprosil, si mě ten písek vrátíte potom. Je to jenom takové vyzkoušení, takže tady toho písku je prosím nás úplně plná motorka, takže když to do toho začnete foukat, tak je mračno prachu. Většinou je to podle toho, já už poznám, ani mě Martin nemusí říkat, kolikáté je, protože to poznám podle motorky a řeknu vám jak, jo. Když je Martin totiž vpředu, tak přijede motorka nezaprášená, když se tam mrská někde vzadu, tak ta motorka je plná prachu, takže já se podívám, kolik je prachu v motorce a vím, kolikáté jí byl hnedka. Takže, to jsem ještě nejel za autem, jako. To jsem nejel za autem, ne, to je samozřejmě trošku s nadsázkou, ale řeknu vám, je to fakt poznat, protože když třeba dojížděli potom kluci z toho našeho týmu, kteří dojížděli třeba trochu později, tak a pak se na těch motorkách třeba taky něco ještě potom dělali, když jsem měl hotovo, tak tam vidíte prostě obrovský rozdíl, prostě jak je ta motorka zaprášená těch jezdců, kteří už potom tam jedou dohromady s těma autama, tak to musí být fakt asi peklo. Jo, takže vlastně denní servis motorky spočívá v tom, když se nic teda nestane, tak první věc je vlastně výměna vzduchového filtru, výměna olejových filtrů, výměna oleje, výměna pneumatik, vlastně na každou etapu dáváme nové pneumatiky. No, potom je taková prostě zběžná kontrola, jak vypadají deštičky, brzdovy, prostě jestli někde není prasklý rám, celou motorku musíte zkontrolovat a souběžně... A rám nám většinou praskne, viď? Jednou za Dakar, dvakrát za Dakar většinou praskne, viď? Jak který rok a jak která motorka, bych řekl, i když ty motorky jsou pořád stejný, ale byl rok jeden, kdy nám tam prostě úplně brutálně na nový motorce praskl třeba ten hlavní nosník u krku, až nepochopitelně, to mám takový příběh jeden, kdy za mnou přišel mechanik od Štefana Svitka, od slovenského závodníka, velice dobrýho, a přijel takhle s odmašlenou motorkou a ptal se mě, jestli bychom mu nezavařili rám. A já jsem měl vedle toho úplně stejně rozmašlenou motorku. A jak jsem se na to díval, na ten rám, úplně teda fakt v tom krku, nepochopitelně na nový motorce po 5 etapách rozpraskaný rám, teda úplně brutálně. Tomu se až nechcelo věřit a tak mu říkám, no dívej se, já to zavařím, asi to nebude problém. A on mě říkal, on mě říkal, tak na naší motorce si to natrénuješ a na ty tvoji ti to půjde už samo, ne? Tak jsem se usmál a šel jsem se podívat na tu našu a ona byla úplně stejně rozpraskaná, takže mě polil studený pot a fakt teda na týho jsem se vyučil a pak jsem to Martinovi zavařil pěkně. No, jinak vám řeknu takovou věc, jako ono, si řeknete zavařit rám, když máte prostě veškeré jakoby podmínky na to, třeba doma v dílně, máte nachystanou svářečku, máte tam brusku, tak to samozřejmě, řekněme, není až tak jakoby složitý, ale teď si představte, že jste v poušti, kdy fučí vítr, podmínky úplně jakoby katastroficky a v těch podmínkách prostě tam vytvořte pěkný svár, jo? To je až takovej kolikrát jakoby nadlidský úkol, to vám pak ukážu na dalších fotkách potom, jo. Takže takhle vlastně vypadá pracoviště mechanika, kdy tam máte vlastně veškerý vercajk, potřební věci k tomu, potom v dílně máme v kamionu, už teďka poslední 2 roky máme takovou maličkou dílničku, takže... A to je velký pořádek. To je velký, to jsem právě vybíral. Teď se koukám, teď jsem se zaměřil na tu fotku, jo, ono to takhle není v realitě. Tak Martin, nemůžu tady ukázat nějaké fotky. Ale jinak musím říct, že to je dílna asi pro 5 mechaniků, prosím vás, jo? Takže tam prostě udržovat pořádek je někdy velice, velice těžký, ale hlavně, co je těžký, tak v tom obrovském kvapíku, prostě kdy tam musíte vlastně něco dělat a mezi tím tam dělají i další ostatní. Ještě vám řeknu takovou jednu velikou zajímavost, bych řekl, kdy každý se mě ptá, kolik vezete náhradních dílů sebou. Na tu motorku vezeme poměrně, bych řekl, hodně věcí, ale všechno vzít nemůžete, akorát když tam máte třeba 5 motorek. Takže tam to funguje tak, že na Dakaru je většinou, řekněme, kolem 150 motorek a z těch 150 motorek je 100 KTMek. Jo? Takže KTM to tam má hodně obšláplý a KTM tam má sebou takový kamion, který je plný náhradních dílů a tam, když si zaplatíte dopředu vlastně takový poplatek asi malinký 15 €, tak dostanete takovou kartičku, v podstatě jak nějakou kreditku a potom s tou kartičkou tam do toho kamionu můžete chodit jak v podstatě do Teska pro náhradní díly. Jo? Je to otevřený každý den do 10 hodin, takže když si řeknu příklad za 10:10 vzpomenete nebo zjistíte, že nemáte těsnici kroužek pod výpustní šroub, tak si vezmete kartu a jdete nakoupit. Byly roky, kdy náš šéf, když se nám tedy motorky hodně teda sypaly, tak, nebo letos to bylo taky, tak náš šéf tam chodil, jsme mu říkali, že vždycky chodil s plným i gilitkama, jak kdyby chodil z Teska z nákupu každý den, jo? No, ale po kolenou už jako potom. Po kolenou, no. Každý den už to bylo horší a horší, ten příchod, jako jo. No. Ono to tam je totiž s vysokohorskou přirážkou, jo? Ono ne, že si tam, jakoby, oni jak tam vezou ten kamion těch věcí sebou, aby toho byl dostatek, tak to nejsou ceny, jako tady v uvozovkách. Jo, ve slevě tam nic není určitě. Ne, tam, když se něco potřebuje, tak to potřebuješ zrovna. No jo, no. Takže je to samozřejmě zaplacený servis draze, ale fakt si tam na tu motorku můžete jít fakt koupit úplně všechno, což je taková obrovská výhoda a proto bych řekl, že i ta KTMka má takový obrovský zastoupení jezdecky teda, no. Jinak se maká každý den, tady to vidíte třeba na ty fotce do noci, letos to bylo běžně, vám řeknu, letos, když jsme skončili o půlnoci, tak jsme si s klukama řekli, jak kdyby jsme šli do normální práce ve 12, kdyby jsme šli dřív, jo? Jinak se normálně makalo tak třeba do 2, do 3 do rána a potom třeba o 5 stáváte, takže ono to kolikrát ani nemělo cenu jít moc spad. No, tady vidíte, že se opravdu dělá úplně všechno, potřebujete tam nářadí, vlastně veškerý od svářeček, brusky, prostě rozbrušky, utahováky, ty práce je strašně moc. Ukážu vám tady takovou zajímavost, co... Letos byl ten Dakar takový extrémně tvrdý, některé etapy, kdy se jeli v tom kameni. Nevím, jestli na to dobře vidíte, ale třeba toto je fotka na to pravo, jak tam ukazuje ten prst, tak to je takový karbon kevlarový kryt, obrovský, silný, asi centimetr pod motorem. A ta fotka nalevo, to je promáčklý, proseklej výfuk, jo? Který je od toho karbonového krytu asi takových 50 mm a to dostalo tak brutální rány v té etapě. To byla hnedka první etapa, kdy To jsou ty lávový pole, no. Lávový kameny, no. To musí vědět Marťas, v čem jste jeli takovým, ale prostě to jsem v životě za svůj život neviděl, aby šutr prosekl takový karbonový kryt a ještě ten výfuk. A tak si představte, že vám dojede 5 motorek a na 4 motorkách je takhle zlikvidovaný prostě výfuk. Takže my jsme měli třeba po prvním dnu ze zajímavosti v tu chvíli je hrob hrozně šťastný, protože pochopitelně dělá ty vejfuky a já jsem ten jezdec, aby mu to ničil. A jemu to dělá radost. No, hlavně když on si vezme ten hořák. Kluci, už to zase zničil. Jdeme to rovna. On to miluje, tohle. No, to určitě. Hlavně, když to máš dělat ve 3 ráno a za 2 hodiny máš výjíždě, tak to miluju, no, opravdu. Ne, toto mě takhle jinak, když se podíváte třeba na ten výfuk zrovna teďka, to je takový běžný výfuk po etapě Martinovi, jo, takže, ale on má teďka hodně úsměvu, ty si na mě hodně zlej, ale tohle jsem ti udělal jenom jednou, jako jo. No, letos 2krát, Martin, jde 2krát. Já to nepočítám, ale 2krát, jo? Dívejte, on se směje teďka, ale já mám nachystanou fakturu už pro něho, která mu zítra přijde e-mailem a jemu ten úsměv zmrzne. Já se budu smát pořád. Ne, to je samozřejmě z nadsázku. Martin je takový náš dlouholetý, velice dobrý testovací jezdec a byly pravda roky dřívější ze začátku, že toho ničil víc daleko, ale teďka už je na mě dneska, takový hodnější. Dneska to je fakt jako jenom o rouře, jo, ničím rouru, jo. To, no, tam... no. Tak, dost často se ptají, když někde takhle o tom vykládáme, co ty jezdci si na ty motorce vezou a kde to vezou, jo? Tak ta motorka je ověšená tisíce různýma náhradníma dílama, to vám řekne i Martin k tomu, protože ten jezdec vlastně jak je v ty poušti sám celý den, tak si samozřejmě musí být velice dobrý mechanik a když se něco stane, tak si musí poradit, jo? Tak toto je ze zajímavosti vyfocenej pod motorkou vlastně, nebo jak máte tu přední masku takhle, ten kryt vlastně těch navigačních přístrojů, tak ze spora je tam vlastně přidělaný, tam máme různý prostě páčky si vezou, řadičku, lamelu spojkovou, verce. To vám řekne Martin, protože on to dost často používá, to nářadí, tak on vám to řekne. Nicméně, jak říká Rob, máme tam takový ty svoje skrýše, kdyby prostě bylo něco jakoby hořelo, že prostě spadneme, bude páčka, nebude se dát jet, bude to hodně kilometrů, taky vyměníme. Nicméně nevezeme jenom páčky a tohleto, ale já třeba ještě v těch vestách, jak máme ty kapsy, tak všechny ty vesty a ty kapsy slouží k tomu, aby jsme tam vzali co nejvíc materiálu sebou. Takže já třeba vezu nejenom růžový štěstí, jo, ale vezu sebou střiky, jo, vstřikovač ze sebou vezu, protože jsou tam takové nějaké věci, třeba s tím benzínem, kde tam je velký problém, protože Saúdské Arábii převážejí benzín v cisterně, jo, a nedají tam víko a prší do toho. Jo, to, takže tankujeme benzín a odchází nám čerpadla. Jo, oni nepočítali s tím, že zrovna bude pršet. Martin, víš, co je zajímavé, jak ty víš dopředu, o čem budeme mluvit, člověče. Ty vždycky už dopředu mluvíš o tom, co já mám nachystaný. Jak ty to děláš? Člověk? Já nevím, no, tak... Asi to je tou souhrou mnohaletou, bych řekl. Tak, no. Že jo? Takže oni se tam hrozně divějí, že tam prostě zaprší. On tam prší 12 dní v roce a zrovna když jsme tam my, všech 12, jako loni. A zjistili to, najednou tam byly problémy s čerpadlama, zastavovaly se motorky, museli jsme dělat bypassy a takovýhle ty věci, co vezou sebou, takový trubičky na bypass, vypojit třeba přední čerpadlo, když odejde, tak ho vypojit z toho systému, zapojit tam zadní. A ten okruh prostě trošku oblbnout. Nicméně dozvěděli jsme se potom, když už tam byl velký problém s tím benzínem, tak že tam nedali víka kvůli tomu, že si mysleli, že pršet nebude. No jo, někdy je to v té Saúdské Arábii, je to taková trošičku divočina, to, co je tady v Evropě naprosto normální, tak tam naprosto normální úplně není, ale na to už jsme si jako zvykli. Jenom k tomu tankování Martin jasně předběhl, třeba letos naštěstí konečně poprvé za tu dobu, co jsme v Saúdské Arábii, letos jsme tam byli popátý, tak jsme neměli problémy s benzínem, ale jinak vám řeknu, každý rok jsme těžce bojovali s kvalitou a hlavně s čistotou benzínu, kdy v podstatě v těch nádržích bylo po jedny, dvou etapách obrovské množství různých nečistot, různých vlasů, takových žmolků, jakýchsi, nebo nevím, jak bych to nazval, a měli jsme problémy s čerpadlama v zadních nádržích, museli se ty nádrže čistit, měnit filtry v čerpadlech, takže to byla taková dost časově náročná práce. A tady vám jsem chtěl říct, tady je taková fotka, vlastně to je takový dost častý benzín, kde berete benzín, jo? Tak tam jsou v každém bivaku jsou obrovské cisterny, jak s benzínem, tak s dýzlem. A ten benzín je tam, nebo ty pohonné hmoty tam jsou gratis, takže tam si můžete chodit tankovat, závodní motocykly, prostě jak chcete. Nejsou úplně gratis, já bych tě opravil, jestli tak můžu. To jsou zvědavě, co mi teďka řekneš. No. Je to ve startovní všechno. Je to ve startovní, samozřejmě. No. Takže to je nejdražší benzín na světě. Jo. No ale pro nás je, Martine, gratis. Jo, ne? Pro nás je gratis. Takže tam občas chodíme tankovat a i s tím živíme centrály a podobné zařízení. Nicméně, jestli tam ještě mohl dát ten slide předtím, v tankovačce, takhle to přesně probíhá i v těch tankovačkách, v těch etapách. Protože pochopitelně my neujedeme v té speciálce, když se bavím o speciálce, i to o tom přejezdu. My neujedeme na přejezdu víc jak 300 kilometrů po silnici, ale my neujedeme v terénu podle toho, jak je těžký terén, když je hluboký písek, tak ujedeme třeba 220 a je hrana. To je hrana. A ty tankovačky jsou tam, takhle tam probíhají ty tankovačky. Jo? Že tam prostě v tom místě někde je převezená cisterna, jsou tam takhle ty, je tam 6 většinou těch pump a my to nesmíme tankovat sami, musí to tankovat ty lidi, co tam obsluhujou. Takže takhle to vypadá, když po 230, 240 kilometrech z té speciálky přijeme do tankovačky, máme tam 15 minut, natankujeme, můžeme si skočit na záchod, dáme si rychlou tyčinku, vyčistíme brýle a těch 15 minut frnkne hrozně rychle. Jo? A hned zase musíme vyjet na ten čas. Nesmíme vyjet dřív z té tankovačky, pochopitelně vyjet díl můžeme, ale to je zase ztráta pro nás. Takže to je taková zajímavost, co se týče vlastně trati a teďka vlastně, co se týče toho tankování v toho bivaku, Marťas už to řekl, funguje to v podstatě stejně. To je takový, bych řekl, závěr, jakoby chystání motorky, vlastně jak máte celou motorku hotovou, tak do ty tankovačky je to většinou, řeknu, že někdy je to kilometr, letos byly i bivaky, kdy to bylo snad možná i 3 kilometry, takže na té motorce máte možnost se projet, vyzkouším si, jak to brzdí ta motorka, jestli fungují veškerý přístroje, prostě pokud, aby nebylo něco špatného, natankujete, jedete zpátky a v podstatě to je takový finální vlastně část, vždycky to je takový, já tomu říkám, že to je za odměnu, když můžete jít natankovat, tak to znamená, že už je motorka hotová. Maximálně se potom pak dodělávají nějaké drobnosti a toto je, bych řekl, tady, co to vidíte na tom obrázku, to jsou zaplachtované motorky po servisu, je to teda přes den zrovna, ale většinou z drtivý většiny byla tma. Tak to je takový nejlepší asi pohled mechanika, když jsou nachystané motorky, můžete si chviličku sednout a čekáte na ranní stres potom zase s tím jezdcem. Jo? Když jsi říkal, že máš nachystané motorky ve 12 hodin večer až ve 3 ráno, tady je docela dost slunce na té fotce. Řekl jsem, ty bys mě neposloucháš. Vysvětlil bys mi to malinko? Protože já jsem nikdy za světla nevýjížděl. To jsem taky nevýjížděl. Dívejte, toto je, my se tady jako dozvíme věci. Toto je fotka, asi bych řekl, z nějakého prologu pravděpodobně, Martine. Jo? Pěkně si z toho vyklous. Jako to si z toho vyklous krásně. No, je to z prologu. No, jinak kolikrát vám řeknu, když se díváme vždycky den dopředu večer nebo v noci na rozpis dalšího dne a tam máme takovou na kamionu takovou nástěnku, kde máme napsaný prostě časy odjezdu. A když se podíváme třeba čas odjezdu, když je třeba až o 6 ráno, to znamená, že stáváme o 4:30, tak říkáme, že to je super, dneska se vyspíme. To je sen normálně. To je sen, že jo, Marťas? Takže toto je taková, prostě bych řekl, asi v rychlosti v kostce den jezdce. Já vám ještě takový řeknu pár slov, a to už bychom možná i do toho zapojili tady Honzíka, protože Honzík zatím jenom tak nečinně poslouchal. Já poslouchám, jsem se dozvěděl hrozně. Já bych vám něco řekl, jak to vypadá ještě za těma ředítkama, ale pokračuj. Teďka mluví mechanik, pak bude mluvit jezdec. Jo, to můžeš mluvit, počkej, vydrž. Dívejte, toto jsou další časté otázky, jak vypadá ten bivak. Je to takový v podstatě město úplně, kde je ze začátku asi 5000 lidí v tom městě, bych řekl, je to neskutečný, jak to dokáže pořadatel zorganizovat. Tobě se písek vrátil. Vrátil se písek, tak je to dobrý. Medaile je půjč. Ale hele, je pod čárkou, já jsem si tady dělal čárku, je pod čárkou. No, tak samozřejmě ten bivak je vždycky v takovýmhle písku, takže chodíte vlastně celý Dakar, chodíte tady v tom neřádu, tomu říkám, a jednou snad jedinkrát nebo dvakrát, většinou byl letos bivak snad jenom jednou, ani možná nebyl, byl na asfaltu. Den volna v Rijádu byl na asfaltu, jo. Takže toto je takový obrovský město, který se přesouvá prostě z místa na místo. Jsou tam veškeré restaurace, nebo veškeré zázemí, tak pardon, restaurace, nemocnice je tam, pro média je tam obrovský zázemí, to by nám mohl říct Honzík, nevím jak já, když to vidím. Obrovský to není. Není to obrovský, mně teda přijde, že to je vždycky obrovský stan plný novinářů z celého světa, není to tak? To je jak tady Bonmoto, ne? Takhle velký, ne? Ten stan. Tak já bych řekl tak osminový. Fakt? Osminový, jo. Já tam nikdy nebyl, no. Já to vždycky jenom vidím zvenku, ale mi to přijde, že to je velký stan plný novinářů vždycky, ne? Jako plný novinářů je a není tam většinou místo a je to jako náročný. Je to ta organizace toho média stanu, nechápu, protože my přijedeme pozdě a oni nám řeknou, že v 9 to balej a jede se někam pryč. Tak máte jít dřív, ne? Máš jezdit rychlejc? No, jezdit rychlejc, no. Jinak, dívejte, přeprava vlastně veškeré techniky, doufám, že to na tom obrázku vidíte, probíhá takovým způsobem, to je taky taková častá otázka, kdy tam vlastně bývá asi, řekněme, začátkem prosince, to znamená měsíc před Dakarem bývá v evropské části vlastně, nebo pro celou evropskou část bývá v Barceloně, to letos bylo vlastně v přístavu technické přímky, takže tam všechny ty týmy z celé Evropy a mám pocit, že tam jezdili i z Ruska, třeba když jezdil Kamaz, tak vlastně oni museli z Ruska jet až do toho, většinou buď to bylo ve Francii nebo ve Španělsku na ty přejímky, tam se to všechno nalodí, tam to od vás přeberou, dají to na obrovský trajekt, já mám pocit, že ty trajekty byly dokonce i 2, ale to si nejsou jistý a vlastně všechno vám ten pořadatel takhle odveze na tom trajektu, vám to odveze do přístavu, do té Saúdské Arábie. Další taková zajímavost ještě z toho bivaku si myslím, co stojí za, velice určitě za zmínku, tak je třída Malemoto, což je taková třída vlastně nazvaná, je to třída pro jezdce bez asistence, kdy ty jezdci jsou tam úplně sami, kdy tam v podstatě do té Barcelony vlastně dovezou motorku, nějaký určitý množství věcí, které si dají do těch červených bedinek, jestli to tam vidíte, doufám, že to tady je vidět uprostřed. Ten jezdec má ty bedinky, myslím si, že dvě, tam si dá své osobní věci, potom odjede zpátky domů a potom odletí těsně před startem, tam vlastně přiletí v podstatě jenom s igelitkou, když to tak řeknu, vyzvedne si v přístavu z Saúdské Arábie motorku a věci a tam na něho čeká kamion, kde ty věci potom má uloženy a to je v podstatě jeho 3týdenní vlastně bydliště, tady toto, včetně stanu. Jinak ještě něco řeknu, Marti, řekneš tomu něco ty, ten jezdec je tam úplně sám, vlastně musí se starat sám o sebe, o motorku a je to pro mě úplně nepochopitelné. To vám řekne teďka Marťas, jezdec, který má 100% servis kolem sebe, pro mě to je pochopitelný, jo, masérky, ty víš, mechaniky, média a Marťas, jaké je to, počkej, nech mě domluvit, jaký je to prosím tě rozdíl, jaký to je rozdíl jet sám a s takovýmhle brutálním zázemím, co máš ty? Mně se stává v té maratonské etapě úplně tohle samé, jak jsi říkal, ale já dokážu udělat GOčko za 30 minut, ty to víš, jako jo. To vám teda musím, já jsem čekal, že to nebudeš vytahovat. On mi to potvrdí. Já jsem čekal, že to... Vytáhneš? Modlil jsem se, abys to nevytáhl, ale ty jsi mě tady chtěl trošku zdegradovat, dobře. Ne, to já to teda vysvětlím, jak to bylo. Dívejte, v podstatě z mý osobní zkušenosti po 5, po 6 Dakarech už letos, pokud ten servis máte udělat pořádně a musíte ty motorce věnovat ten čas, tak potřebujete denně 8 až 10 hodin času na tu motorku. Je to tak. A Martin měl maratonskou etapu, to znamená, že ten jezdec jedno ráno jede do nějakého cíle, ale nejede do bivaku, ale zůstane v takovém provizorním bivaku pro všechny jezdce a musí se sám o sebe postarat. To znamená, že musí udělat servis na motorce. Děkuju. Postarat se o sebe, musí si uvařit jídlo, že Martio? Tak a teďka Martin mě volal... nebo byla nějaká hlasová zpráva na skupině. Já to řeknu, on tam nebyl, jo? Ty jsi tam nebyl. No, tam ty jsi to jenom slyšel. Já to jenom slyšel, jo, tak to řekni ty. Ne, respektive to je, máme maratonskou etapu, je to na tenhle ten stejný styl, jako teď Robík říká. Nicméně to je prostě, my odjedeme od týmu, jedeme někam na nějaký místo, ten tým na nás nečeká, čeká na nás jenom na tom místě a my si tam přespíme sami, bivagujeme sami a k tomu se ještě vrátím, protože letos byla 48 hodin chrono a to je velmi zajímavá, nová věc. A protože maratonská a 48-hodinová chrono je úplně rozdílný. Nicméně, tam jsme přijeli, vždycky máme, když tam přijedeme 30 minut na to v Parc Fermé udělat s motorkou jakoby nějaký běžný údržby. Všechno, podle Martina všechno. Podle mě GOčko. No a já jsem v tom spěchu člověk, jo, tam... Neomlouvej se, že to bylo ve spěchu, měl času jako dost. 30 minut je jako depresivní, jako jo. A v tu chvíli já jsem teda to přivez docela dobře, v dobrým stavu tu motorku, Protože věděl, že se o ní musí sám postarat. Tudíž nad tímhle s tím taky musíme přemýšlet, že úplně jakoby tam nedáváme plyn do těch poslední desetinky, jo, nebo do těch kamenů úplně nejedeme, protože víme, že ta motorka musí vydržet 2 dny a 30 minut, jak říká Rob, a musím říct, že když chceš udělat fakt jako top super servis, musíš pracovat 7 hodin. Nicméně, já ten top super servis po zprávě hlasový udělal za necelých 30 minut. V tu chvíli jsem to poslal jsem to a pochopitelně hlasovou zprávu na skupinu, kde to slyšeli všichni úplně. Jo, pochopitelně udělal jsem, vesem si sebou filtr, jo, vyndal jsem pojistky, jo, prošel jsem to, vzal jsem si pytel, zabalil jsem, aby to nenavlhlo, ty přístroje, no a posílám. Tyhle, všechno jsem udělal, bomba GOčka, hotový, tohle, díky, čau. A ono tam, a potom jsem to poslal do té skupiny a všichni na Roba. Ty vole, slyšel jsi to? Jak to, že tobě to trvá 8 hodin? A od šéfa týmu, vole, a on to zvládne, cituju, vole, on to zvládne za 30 minut. Tak to mě úplně totálně zdegradoval v tu chvíli, když mě to šéf přišel říct, že se s tím v podstatě moc piplu s tou motorkou. Když Martin to dokáže za 30 minut GOčko, tak proč já to dělám 8 hodin denně? A táhne se to do dneška, jako jo. No. Takže to jsi pěkně, kamaráde, zavařil. Ale já mám v sešitě u tyho jména poznámku, mám tam černý puntík, takže počítej s tím, že si to někdy vyberu, jo? No a nicméně ještě teda, jenom abych vlítnul, jak jsem tady nakousnul tu maratonskou a tu 48 hodin chrono. Jsou to dvě rozdílné, protože letos jsme měli, mám za to ve čtvrtá etapa, z třetí na čtvrtou byla maratonská. Maratonská spočívá v tom, že my odjíždíme od týmu, ráno se s Robem rozloučím na 2 dny, on to oplače večer. Ano, musíme si psát přes den a volat večer. A jenom Rob, protože všichni jsou šťastní, jakože odjedeme. Ale to jsem chtěl říct. My jedeme prostě pryč, jedeme do té maratonské. Maratonská etapa spočívá v tom, že my tam máme připravený takový stany provizorní, skoro jakoby řeknu pod čirákem, ale je to připravený od organizátora. Dojdeme si tam, je to takový malinký bivak, dojdeme si tam, máme tam takovou jídelnu taky pod čirákem, jíme pod čirákem a jdeme se jakoby vyspat pod čirákem. Ráno vstaneme, můžeme 20 minut ještě předtím si dojít pro motorku do toho Parc Fermé, tam zapojíme všechny takové ty detailní věci, já už tomu nebudu říkat geočko, ale takové ty detailní věci, jako dáme tam pojistky, strhneme pytle z motorky, jo, na start to jedeme, jo. A takhle to je jako maratonská, s tím, že si jedeme přejezd, jedeme etapu, a už jedeme zase k tomu týmu. Takže mi akorát ve finále je to jediný, že já přijedu a dělám si jenom 30 minut na motorce sám a není tam tým. Jo? 48 hodin chrono, co bylo letos úplně jakoby novinka. Všichni jsme si mysleli, že 660-670 km v poušti, jo, si můžeme rozložit na 2 dny. Všichni jsme v tom žili v domění. Říkám, to dobrý, no, tak 340 km v poušti, přespím v jednom, no když se to povede, tak 400, přespím v jednom kempu, jo, 400 km v poušti, no, bude to třeba, já nevím, na 7 hodin práce, jo, bude to jako náročný. Ale říkám, tak si to takhle rozvrhnu. Nicméně den předtím, pochopitelně oni to tak trošičku piplali, tajili, co se bude dít nebo nebude dít, tak nám přišli, pozvali nás na meeting a řekli, jo, můžete si to rozvrhnout, není problém, jo, ale je tam 8 kempů na trati, po té trase, na ty 2 dny, co byla rozvržená, 8 kempů. Vy si můžete vybrat, v jakém kempu zakotvíte. Tenhle ten kemp zabírá ve 4 hodin odpoledne, ve 4, v 15:30 tam byl asi jeden, který zavíral. A řekli, jo dobrý, nebudeš moc, ve 2 hodiny se tady bivaguj, je to na tobě, ale dejte bacha na to, že ty 2 hodiny vám připočítáváme k času. Takže otočka, všechno úplně jinak, tudíž já jsem věděl, že ta etapa, když jsem startoval v 8 hodin, tak já jsem věděl, že budu muset jet do 4 hodin do odpoledne v Dunách, v písku. Jak řekli, můžeš si zastavit, ale srdce závodníka to prostě nedá zastavit, i když půl hodiny ten čas tam vyprší. Takže já jsem zrovna chytnul ještě ten jeden kemp a přijel jsem tam 15:53 a bylo na mě, jestli se rozhodnu a můžu je zdát, protože ten kemp zavíral ve 4 hodiny. Takže já jsem se rozhodl pochopitelně těch 7 minut tam jim nedarovat, protože občas, když víme, ten Dakar jde o minuty a když jste to sledovali, to průběžní pořadí mezi mnou, 10. a 15. bylo asi 15 minut, takže nikde nechat 7 minut jen tak, že tam stojíš, to prostě nedáš. Takže já jsem zvolil to, že jsem jel ještě do toho jednoho kempu, a tam jsem přijel v 16:30. Takže opravdu na té motorce jsem strávil nějakých 8,5 hodiny čisté jízdy, čistého času v Dunách. V závodním tempu. V závodním tempu. V tu chvíli já jsem tam najel, protože oni to ještě trošku rozparcelovali, že to udělali úplně poslední kemp, věděli, že už přes ten kemp se nikdo nedostane, tak jsem najel za těch 8,5 hodiny, skoro 9, když to takhle vezmu, tak jsem najel 513 kilometrů v poušti za ten den. V Dunách, v písku, jenom v Dunách. My jsme byli nepochopitelný z mého pohledu. My jsme byli v těch... Jo, děkuju. My jsme byli, a on to udělal pořadatel schválně, roztrhnul na tuhle 48 chrono, roztrhnul motorky a auta, aby motorky nedělaly koleje autům, aby jeli si svoji etapu a my jsme si jeli svoji, protože vždycky jedeme první a malinko, když to takhle řeknu, prorážíme tu cestu tím kamionům, tím autům, malinko jim naznačujeme, kudy by to mohlo vést nebo nemohlo. A teď to rozdělili. Nicméně musím říct, že to, co jsem tam zažil potom, že to je jedna z největších pouští na světě. Jinak je to Empty Quarter, se to jmenuje, to čtvrtá největší poušť světa. Kde teda do této pouště vás normálně nepustěj. Bylo to, co jsem se doslech, bylo to na povolení prince, že tam můžeme jet. A je to z důvodu toho, pochopitelně, je to blízko toho Ománu, je to blízko hranic dalších, jsou tam auta, jeepy, které tam jezdějí, kompletně normálně s raketometama, se zbraněma, prostě je tam to území s nějakým stylem výjimečný, protože jsou tam ty ropní železa, jsou tam prostě, těžejí tam tu ropu prostě, takže se tam tak nějak jako, a Bůh ví, co tam ještě je, protože je to celá ta empty quad je normálně celá obehnaná pletivem, že se tam normálně nedostanete. A v tu chvíli jsem chtěl říct, bylo to něco jako neuvěřitelného a pro mě něco nezapomenutelného. V tu chvíli já jsem přijel do toho provizorního bivaku, oni tomu říkali bivaky přežití, protože nám tam dali, bylo to obehnaný čtverec jenom mlíkem. Já jsem se dostal do toho úplně nejzdálnějšího možného bivaku, co to šlo za ten den dojet. A na tu noc jsme dostali stan, dostali jsme spacák a dostali jsme, když to řeknu, takovouhle bedínku, kde v té bedínce bylo nějaké jídlo, nějaký prášek, aby jsme mohli doplnit nějaké vitaminy. Byl tam takový ten pepo, jak škrtnete a hoří, zaplať pámbu. Když jste si vařili i polívku, jsem se díval. My jsme si museli, protože tam byli jenom dva lidi, kteří nám vydávali ten stan, nesměl nám nikdo pomáhat. Naštěstí jsem ten stan sestavil, ono těch 16:30, když už zapadá slunce, ono to není úplně sranda sestavit stan, jo. Takže jsem na chvilku tam ladil tyčky a takhle jsem tam rozjel, říkám, jak to bude vypadat teda. Nakonec to vypadalo jako stan, jo. Rozjel jsem si ten spacák, takže k tomu jsem si teda sednul, už se setmívalo, dostali jsme jenom 3 sirky, naštěstí jsme dostali 3 sirky, ne žádný, naštěstí. Takže tam pochopitelně, co se mi povedlo, 2 jsem ztratil a naštěstí jednu jsem našel. Čtvrtou si chtěl půjčit. Naštěstí jednu jsem našel. Takže ta jedna mi zachránila to, že jsem si aspoň ohřál to v té plechovce. Dostali jsme tam takový hliníkový plíšek, který jsme si tam jako vohli, dali jsme tam to pepo, zapálili jsme to, ono to bylo asi takhle velký a na to jsem si dal tu plechovku a říkal jsem si, to bude dobrota nějaká. Nebyla to dobrota, jo. Tak, tam byl velbloud, určitě v tom nebyl. Ne, oni tam mají ty lamy a do toho tam, nic moc jako dobrýho, jako jo. Takže jsem vytáhl ještě tu svoji tyčinku, co jsem měl zbalenou, protože my jsme tam mohli mít jenom to, co máme při sobě zase, jo. Měli jsme tam teda nějakou tyčinku, měli jsme tam ještě nějaký jako prostě minimum, prostě fakt jako balíček extrémně malej. A v tu chvíli musím říct, že zase zavládnul ten duch toho správného Dakaru, že prostě ty lidi jeli, na cestě zakempovali, ať je to, jak je to, kde dojedou, kam dojedou. A že jsem mohl načáchnout takovou tu novou energii, tu novou sílu, protože v tu chvíli jsem si řekl, oni to fakt jako nebylo, sice se nejelo tak rychle, ale opravdu to jako docela bylo dost náročný, když si ty lidi ještě vezli na té motorce ten stan. Jo, my jsme ho pak teda museli ráno složit ten stan do původní to, jak jsme ho dostali, tak jsme ho museli vrátit, zabalit i ten spacák a vrátit to tím 2 lidem, kteří to dali do toho velkého boxu, jo, a mohli jsme jet, jo, ale v tu chvíli já jsem... bych chtěl vidět, jak jsi to zabalil ten stan, to mě strašně zajímalo. Na jedničku. Ale nikdo možná to neviděl. Možná na dvojku, bylo to taky rychlejší. Nikdo to neviděl, ale nikdy. Ne, bylo to rychlejší, jako. Ale jsem chtěl říct, že prostě tam jsme neměli ani jakoby v té maratonské ještě rozdíl, tady jak je ten ROP, jak jsme v té maratonské, tak tam je rozdíl, tamhle vidíte ten kamion a on vám tam přijíždí dopředu, den dopředu, vy tam dáte věci, co potřebujete, když to řeknu, co máte sebou, abyste tam měli u sebe. Tam jenom, co máme sebou. Takže já jsem normálně šel, když to řeknu, do toho stanu si lehnout v tom sportovním, protože tam je zima obrovská, když zapadne slunce, takže já jsem si šel lehnout do stanu už jakoby za tmy jenom v těch věcech, co jsem měl. Bohužel teď člověk je spocenej, teď to neuschne do rána, takže se oblíká do toho. A musím říct, že jakoby na druhou stranu mě to hrozně láká, hrozně mě to přilákalo, protože ještě jsme tam byli s těma klukama, s těma top klukama, s těma prostě co dojeli nejdál, asi bylo nás 11 a musím říct, že tam zavládnul takový jakoby fakt jako duch, takový, že se jakoby byli tam Benavides, byl tam Brabek, byl tam Skyler, byli tam úplně všichni od různých týmů v těch fabrických. A udělali jsme jeden velký oheň, to musím říct, že Sanders je na tohle dobrý, nevěřil jsem tomu, ale on má hobby jakoby kempování, tak jsme tam ten, jak byl ohraničený tou páskou, jak byl ohraničený to naše místo, tak jsme tam vytrhali ty kolíky, aby jsme tam mohli topit, jakoby, aby jsme měli čím topit, jo. Potom jsme tam topili těma... V poušti nejsou žádných klacky na přikládání? Ne, je to špatný, no, s nima. No. Jste nebyli v lese pro dřevo? No ne, v tu chvíli tam byl občas nějaký ten chuchlanec, tak jsme ho tam hodili a pochopitelně jsme tam všichni naházeli ty naše krabice, co jsme dostali, oni byli naštěstí papírový, jo, takže to jsme tam všechno naházeli. Takže ale... taková romantika večerní to byla, jo. Ale musím říct, že jakoby v tu chvíli jsme... tam Arabky nějaký ještě, nebo nebyli? Prostě bude skákat, vidíte to? Vy to chcete slyšet, ale to... A v tu chvíli musím říct, že jakoby ten Dakar nás jakoby spojil. Ne jako jezdecky, ne jakoby nějakýma jakoby výkonnostníma rozdílama, ale úplně nás to spojilo u toho ohně, když jsme tam byli prostě 11 a začali jsme se bavit fakt o věcech, nejenom o tom Dakaru, ale o normálních věcech. Takže já budu hrozně moc rád, když bude víc takovýchhle etap, protože ten člověk jako fakt jako si zažije něco, co si nezažil, a je to hezký. Jako je to špatný bejt bez vás, jo? Ale, teď jsem to načal blbě. Jako, ne, bylo to špatný být bez nich, jo, ale tak jako oddychovka to nebyla špatná, jo, ale musím říct... musíme říct, že jsme si obou straně odpočili od sebe, že jo, za ty 14 dní, co jsme byli spolu pořád, tak jsme si od sebe odpočili. Já bych s tebou mohl být 3 neděle, Robe, já to teď musím vylepšit, jako jo. Už je pozdě. Ale ne, musím říct, že jakoby mě to hrozně jakoby v uvozovkách bavilo. Bylo to něco jiného, co ten Dakar jakoby přines, nebylo to jenom takový to, že prostě máme ty svoje místa, tu svoji jídelnu všichni, ale máme to prostě úplně jinak rozházený po té trati. To je velký rozdíl mezi maratonskou a chrono, jo. Co jsem teda v uvozovkách nevěděl. No. Dobře, už můžu něco říct teďka? Jasně. Tak děkuju. ne, já musím říct, že to podle mého názoru osobního ta etapa chrono 48 do toho vnesla takovej novej svěží vítr, protože už to fakt bývalo prostě každý rok stejný a tady jak ze strany jezdců, tak i vlastně celkově jakoby vyjádření jakoby lidí nebo diváků, si myslím, že to bylo velice, velice pozitivní tady. No, když to řeknu, když byli ty Fernando Alonso, jak jel, to asi víte, ten Dakar, tak se mi teda poštěstilo, nevím, jestli to zrovna bylo štěstí, jako jo, spát s ním vedle něho hrozně chrápet, jo. To je prostě průser, když někdo chrápe, fakt jako hodně, jako. Ale... Mě by zajímalo, co by řekl Alonso o tobě. Já tam drkal, říkám, hej, prosím tě, jako... Tyjo, fakt jako to bylo hustý, protože my stáváme hrozně ráno. Jo, jsou to krásné zážitky, jo, ale kvůli tomu to ten Dakar dělá, aby jsme byli spojení jakoby dohromady. Mělo to takový svý kouzlo. Má to svoje kouzlo. Přesně tak. Tak já s dovolením zase pokročím kousíček dále a už jenom takových pár momentek, který opět by stálo za to, kdybyste tu viděli všichni ten obrázek, jestli to poznáte, co to je na tým obrázku. Poznáte to? Aspoň tady blízko, to je, já to řeknu i pro vás v ostatní, to je motorka, která zhořela v poušti. A tu motorku vlastně, veškeré věci, co si tam na ten Dakar s sebou dovezete, tak si zase musíte odvést zpátky, takže když tam rozbijete auto nebo vám zhoří takhle motorka, tak tu motorku musíte zase, ten pořadatel musí dovést zpátky do toho přístavu, kde ta technika jede zpátky, a tu motorku naložíte a oni vám ji vyloží zpátky ve Španělsku a tam si pro ně musíte přijet, takže tam i takovéhle věci se tam prostě jakoby dějí. No. Ještě vám řeknu takovou jednu z mýho pohledu jako mechanika zajímavost, je to takový, bych řekl, dost aktuální téma, dost lidí se na to taky ptá, co elektromotorky na Dakaru. Tak letos tam byla taková nová třída, opět by možná stálo za to, jestli tam na to trošičku, aspoň vidíte ze zadu, se na to podívat. Letos vlastně pořadatel vypsal takovou novou třídu, která se jmenuje Future 1000 a je to kategorie prostě pro auta, motorky, čtyřkolky. Já se budu, vám řeknu jenom pár takových věcí, co se týče motorek. Letos tam bylo, myslím, že 6 motorek. Byly tam, myslím, že 2 z Číny. Jako designový kousky tam byly. Designový kousky, tyhle, přesně to jako... tak. Toto je zrovna italská firma třeba, takže takovýhle stroje se tam třeba objevily. Měli tam vlastně samostatný, vždycky vedle té třídy to malé moto, tak ty motorky tam musely být vystaveny, tam se nabíjely, takže tam se objevovaly takovýhle kousky. Tady vám řeknu takovou raritu trošku, tady tuto motorku. Ta motorka, řeknu vám pár takových drobných technických věcí, ta motorka měla, to bylo vlastně takový samodomo udělaný a ta motorka kompletně měla svařený rám z titanových trubek, včetně kivny vidlice. Ta motorka vážila asi 100 kg, podle majitele byl to takovej nadšenej soukromník ze Španělska. A říkal, že na té motorce ujede asi zhruba 200 km na jedno nabití. Jo? Motorka teda konstrukčně, teda z mého pohledu taková fakt samodomo. Taky ono že ti do toho skáču, ono se mu to taky otevřelo v 11. etapě. No, to jsem chtěl teďka říct, určitě jste viděli to video, to bylo asi v té 11. etapě, to bylo, myslím, že to video oblítlo celý svět, kdy tady tomu člověkovi se zajízdí prostě, asi já bych tak odhadl třeba ve 100 km rychlosti ta motorka rozpůlila, nevím, jestli jste to viděli. Jo, tak to je tady tahle ta motorka, jo, takže takovýhle stroje tam prostě všech jezdili. A zrovna si pamatuju, kde, protože já jsem kolem té motorky jel, oni jedou jinou trasu než my, oni jedou jenom 100 km denně, jo. A ano, zrovna to bylo v nějakém místě, kde jsme se potkávali, nebo kde jsme jeli do cíle. Tyjo, tam jako... A když jsem viděl to video, nejel tam pomalu a to bylo celý v kamenech, no ten musel být dotlučený jako extrémně. Nevím, jestli se mu něco stalo, byl při vědomí, jakoby stoupal si, jestli měl nějakou zlomeninu, nevíme, ale podle toho, jak to vypadalo, tak byl podle mě zázrak to, že jsi to asi přežil, bych řekl, v té rychlosti. Takže to je taková zajímavost a toto je třeba, ještě vám řeknu nějakou drobnou zajímavost, tyto motorce, ta motorka, když to elektromotorka, tak měla výfuk, jo? Když se podíváte, já to beru teda, já mám takovou profesionální deformaci, tak se dívám i po takovýchto věcech, takže toto je elektromotorka s výfukem, jestli kdo to vidí trošičku, tak se na to podívá. A ten pán to je taková fotka zevnitřku, taková detailní, kdy tam je teda jenom koncovka, ale nevede k tomu svod a ptal jsem se pána, k čemu to slouží a když se podíváte, tak, nebo k čemu to tam je, tak se začal smát a říkal, že to má držák na pití. Když se podíváte detailněji, tak tam vidíte vraženou flašku na pití, jo? Takže to byl takový fakt dobrodruh tady ten pán, no. A teď vám řeknu takovou bizarnost toho všeho elektrosvěta, kdy to tam vidíte vystavený, opět by stálo za to možná, kdybyste se podívali někteří blíž, doufám, že na to uvidíte, tak když vidíte ty motorky, jak tam stojí na těch káblech a půjdete po těch káblech o, řekněme, 100 metrů dál, tak dojdete tady k takovémhle obrovským dieselovým centrálám, který to nabíjí, jo. Takže toto je asi taková... Nevím, jestli je to budoucnost úplně, nedokážu to odhadnout, ale jinak... Třeba tam budou cyklisti příště. Takže z mého pohledu asi elektromotorky na Dakaru 2-3 roky zpátky se o tom hodně mluvilo, že během 10 let to pravděpodobně přejde na elektriku, ale když tady toto člověk vidí, tak si myslím, že to asi podle mého názoru nebude úplně pravda. Jinak roky zpátky se tam objevovaly pokusy s nějakýma solárníma elektrárnama, které by to vlastně všechno tady toto dobíjeli, ale ty elektrárny se tam letos já osobně teda neviděl, takže si myslím, že to úplně zmizelo a třeba i z těch aut to mizí vlastně, kdy tam byly týmy, kdy tam měli elektroauta napájení ze solárních elektráren, ale ty už tam taky neobjevují. A jinak ještě taková poslední zajímavost tomu elektrosvětu Audi, si víte všichni sami, tam demonstruje vlastně takový hybridní stroj závodní, který je to v podstatě napůl elektroauto, napůl normálně ostrá závodnička se spalovacím motorem, tak Audi po 3 letech vlastně odstupuje z Rally Dakar a příští rok už se nezúčastní teda. Jo, takže to je taková, abych řekl, úplně... Oni jdou proinvestovat peníze do Formule, jsem zaslech. Ano, do Formule 1 to raději utratí. No, dívejte, toto je z mýho osobního teda takového pohledu mechanika úplně ve zkratce všechno, protože jinak by se o tom dalo vykládat dlouho, bych řekl do noci, kdybychom tady vykládali, případně klidně, když budete mít otázky, tak rádi vám ještě zodpovíme. Já bych jenom chtěl teďka to trošku jakoby tak nějak ukončit. Já jsem vám jenom chtěl říct, tady naše, řekněme, partnerství s Martinem v týmu MRG trvá v podstatě pět Dakarů už. A stále trvá. To byla taková jako divný náznak, takže stále trvá. Každý rok si říkáme... Stále bude trvat. Stále nevíme ještě, co bude trvat. Jinak jsme s Martinem, já jsem s Martinem strávil 5 krásných Dakarů. Z mýho pohledu vždycky jsme dojeli spolu do cíle, což by já jako z pohledu mechanika vždycky považuji prostě za nejdůležitější, kdy se ve zdraví vlastně dostaneme do cíle, ať jsme první nebo 20 nebo 30, jinak co se týče umístění, tak vlastně Marťo, teď si mě musíš trošku připomenout první rok 23, umístění. Tam mi došel ten benzín, no. Tam ti došel benzín jako nováček, myslím třetí. Ne, že mi ho nenalil, jo, ale... To je zase na jiný vykládání, jo? Nebyla to moje vina teda. Nebyla to jeho vina, i když se to objevovalo na sociálních sítích, ale vina... Oni si mysleli, že to byla tvoje vina, fakt jo, to nebyla jeho vina. Nebyla to moje vina, ne. To byla Martinova, protože jsi nedokázal spočítat, kolik potřebuje benzín. Ne, to je sranda, to je sranda. To bylo právě, to je jakoby to zajímavé, že ten organizátor, to ASO, ještě udělá schválně třeba nikde nějakou etapu, aby my jsme museli počítat ještě vůbec, kolik máme toho paliva. Protože oni tam přivezou tu cisternu do toho otevřeného prostoru, tam, kde není nikdo. Občas nikdy i helikopterou je tam převezou, jenom aby to tam bylo. A my tam k té cisterně musíme dojet. Jo. A když nám tam řeknou napálej v písku ve složitým terénu 230 km, tak my už musíme vědět, že máme ve složitým terénu na plný plyn tak 220, 225 kilometrů. Takže my musíme ještě k tomu, aby jsme trošku s tím počítali, tak my musíme i malinko trošičku ubrat třeba ke konci, nebo musíme tam malinko manipulovat s tím benzínem, protože každý ten večer máme v 8 hodin meeting nebo briefing, kde nám dají propozice k tomu, jak ta trať bude vypadat. Je to taková jednoduchá malůvka a dají nám tam procenta kamení, procenta písku, procenta dun. Jo? A v tu chvíli to je pro nás ta informace, kterou my musíme jakoby s ní počítat, s ní načítat a musíme vědět, přesně tam je popsáno, na kolikátým kilometru bude tankovačka, na kolikátým kilometru bude další tankovačka. Takže my s tím musíme i počítat, laborovat, že v tom těžkém terénu to nebude úplně jako jednoduchý. A v tu chvíli to byl můj první Dakar, nicméně vyblázněnej, držel jsem furt plnej, dá se říct, adrenalinu, bylo to 11. etapa, bojoval jsem tam, protože jsem byl nějaký 13., 14. celkově, furt takhle jsem tam lítal, bojovali jsme tam tenkrát o nováčka roku. Jo? Ano, přesně tak. No a pochopitelně člověk topil, nevěděl, co se může stát, nebo neměl ty zkušenosti, no jel jsem a došel mi 2 kilometry před tankovačkou mi došel benzín, no a v těch dunách, v tom písku prostě s tím nehnete. Jo, to je prostě, nedá se s tím hnout, jo. S tou motorkou popotlačit nahoru trošku, to už člověk jenom, když jde po duně nahoru, tak má problém jí vůbec jako vyjít, jo, na to tlačit motorku, která má 130 kilo, že jo, 135, 130 kilo s plnýma nádržema teda, jo. No, přijde, Martin. 160, přijde. Ne, 130 bez nádrží, 160 s plnýma. Tak, jo? Informaty, ano. Tak. A já zase musím ještě teď jakoby malinko skočit k Robovi, protože myslím si, že ta práce toho mechanika je tam vlastně jedna taky z těch stěžejních a Rob tomu dává úplně všechno, co může a když jsme tam na tom Dakaru, tak opravdu a teď beze srandy jde nikdy spát ve 3 hodiny. Nikdy se nám stalo, že si šel jenom na chvilku lehnout. Pamatuješ loni, když byly ty mrazy a když bylo fakt jako mraz počasí a muselo se tam, ta motorka se musela rozdělat do každého šroubku, vyfoukat všechno, protože všude bylo bahno. Tak ten Rob si opravdu šel lehnout ve 4 hodiny a třeba ve 4:30 jsme stávali a odjížděli jsme do toho bivaku. Sednul do toho auta, jak já říkám s nadsázkou, jel se opalovat, jo, ale to není žádný opalování, jo? Opravdu to je jakoby otročina. Jo? Člověk je zbytej, zničený, zlikvidovaný z toho večeru a když se ještě přehrnu loni, tam je velký problém v Saúdské Arábii, jakmile jste u pobřeží, je to v pohodě. Vyjedete za první horu a začíná to. Začíná ten maraz a loni teda byl extrémní, teda maraz, nejenom stupňový maraz, to tam je normálně, že prostě zajedeš za první horu nebo vyjedeš do prvních hor a najednou zima jako bejk. Jo? A když prostě jedeš tou celou tou Saúdskou Arábií, vrací se, tak se to nelepší. Jo? Je to skoro horší a horší. A loni jsme tam teda zažili, co je jako mu nezapomenutelný zážitek. Oproti letošku, letos to bylo krásný počasí. Letos byly 3 až 8 stupňů ráno. To je normálně, jakoby, když to řeknu, dovolená pro nás, jo, v tom jet. Loni bylo -2 a jak jste viděli na té první fotce, bylo namrzlo a bylo -2 a pršelo. Ze 14 dnů nám propršelo 12. Nikdo to nechápal. Všichni za námi chodili a říkali, hele, to není možný, v Saúdské Arábii prší 9 dnů v roce. A my zrovna, když jsme tam, tak pršelo 12, jo. A zrovna ty, co jsme tam byli, všechny propršelo. No. Takže to řeknu, to bylo hrozně moc náročný na psychiku vůbec mojí. A teď si vemte, že já to prostě dovezu Robovi, je tam 5 stupňů, pochopitelně, jak zajde slunce, tak ty stupně jdou dolů, do toho prší a a do toho se dělají, montujou, makají na motorkách, což já musím jakoby zase fakt jako zdát hold, poklonit se Robovi, smeknout před ním. Prostě nikdy nebyla ta chvíle společná naše, jsou tam ty chvíle drsný, jo, ale vždycky jsme šlapali, makali jsme oba dva. Ve finále vím, že ten prostě Rob to dělá celým svým srdcem pro mě a já se s naším prostě, i když mám já problém jakýkoliv s rukou, nebo prostě letos jsem měl docela dost těch problémů, myslel jsem 11. etapa, kdy mě tam ještě sundala ta jejich viróza, já nevím, jestli to bylo viróza, myslím si, že to byl covid, ale kdyby nás tam otestovali, tak jsme tam museli zůstat 14 dní, jo, to šlo celým bivakem, tak i v té mojí probdělé noci, kdy jsem prostě jsem si myslel, že to už nedám, protože jsem měl zimnici, nespal jsem ani hodinu a ráno prostě člověk stává oteklej, zničenej, zlikvidovaný, ruka ho bolí, jo, do toho pochopitelně nějaký prášky do sebe dá, ale furt je tam ta psychika prostě to zvládnout a i k tomuhle prostě jsem přistupoval, snažil jsem se prostě přistupovat k tomu, že ten Rob prostě do toho dává 200% a jsou tam i chvíle, kdy pamatuju si, kdy prostě Rob byl nachcípanej, opravdu šel a teď to řeknu šel po čtyřech a montoval tam na té motorce. Takže to jsou tam takový ty chvíle toho Dakaru, co vám to dají a pochopitelně i všichni z vás, co nás tam prostě fanděje, podporujou. To je taková jako velká podpora vždycky z těch nohou stát, jo. Ale letos teda musím říct, letos to byla 11. etapa, ještě ta viroza, to byla jako velká hrana, protože, jak jsem říkal, šel jsem tam do toho mediklu, od 6. etapy jsem tam byl každý den minimálně 2 hodiny, aby mi něco s tou rukou udělali. Nakonec mi tam zvolili, že mi tam, to jste možná někteří viděli na mém Instagramu, že mi tam prostě opichovali ruku. Prostě nebyl to opich, byly to klasický kortikoidy, plná injekce, aby to trošičku povolilo. Nicméně pro toho jezdce je to prostě hrozně stěžejní, jo. Když to řeknu, ta ruka je jeden z hlavních aspektů, který na té motorce potřebujete a všechna celá ta rána, celý ty rázy jdou do té ruky. Já jsem s tím bojoval extrémně, protože zrovna se mi to stalo v té 48 hodin chrono, před tou 48 chrono, protože jsem tam jel s Toby Pricem, já jsem tam měl takový malinký takovej v Dunách, takovej moji chybu malinkou, on se mi schoval. A ono to funguje nikdy, jakoby, když před vámi jede jako jezdec, tak v těch Dunách to funguje jako bojka, když to řeknu. Takže já vím, že když se mi schová hodně, takže tam je nějaký průstřel, který tam můžu čekat. Když se mi schová míň nebo ho vidím, tak vím, že tam můžu držet a to jsou ty rozdíly občas, že jakoby dá se tam takhle někdo dojet. Jo? No, já jsem tam udělal malou chybku, on se mi jakoby ztratil malinko, na moment, řeknu 10 vteřin, jo. A těch 10 vteřin bylo docela dost fatálních, protože já jsem se to pak snažil dohnat, vidím ho, že se tam nic neděje. A když jste ve 12 hodin v Dunách nebo v 1 hodinu, jak vám to svítí to sluníčko, tak ty vršky dun vám splývají jakoby v extrémní rovinu. Jo, a já ho viděl jenom, že se to jako vlní, viděl jsem ho, jo, říkám, to je v pohodě, tam nebude žádný průser, no, ale on to zrovna projel, jak se mi schoval, jak jsem tam udělal tu chybu, jak jsem ho neviděl, tak zrovna projel, byla tam taková seklá duna, no nicméně já jsem prostě držel v domění z toho, že tam prostě nic nebude, no a jak tam prostě jsem přijel, tak už když se to s vámi snese do vzduchu, tak víte, že je prostě průser, jo, a ještě v té rychlosti. Takže tam jsem, dá se říct, šel do komprese, naštěstí se nespad, ale prolomil jsem tam ruku takovým stylem, že jsem měl druhý den prostě ruku jako bambuli. My jsme zvolili, prostě já jsem musel zvolit tempo, ne závodní, musel jsem zvolit tempo, abych respektive bojoval sám se sebou, ale zase jsem věděl, že když tu empty quad projedu, protože v tu chvíli jsem navštívil ještě medical centrum, kde jsem si to nechal zrengenovat, oni, že to je zlomený, že to není zlomený, že to je zlomený, že to není. Nakonec ten verdikt bylo, že to není, jo, že to je nějak silně pohmožděný. Tak jsem zase říkal, no, jdeme do toho, prostě jsme tvrdáci a musíme zkousnout prostě nějaký takovýhle nástrahy, ale bohužel díky tomu tam nebylo ten extrémní závodění, protože zrovna v té etapě, v té 48 hodin chrono, jsem tam ztratil dokonce hodinu na toho prvního. Jo, sice jsem byl 17., to bylo hezký, ale hodinu jsem ztratil, jo, což je jakoby docela dost času a zrovna jsem ztratil třeba i na Svitoura, protože se Svitourem, my jsme dobrý kamarádi, fakt jsme jako to a tak jako se tam bereme, viď, vždycky tak jako nikdo lepší já a tam mi zrovna nadělil třeba 40 minut, jo. ale chci říct, že prostě snažil jsem se to dotáhnout do toho cíle i pro toho Roba, pro vás, pro všechny, protože vím, že to je taková, je to pro nás taková srdcová záležitost. My to děláme s láskou, když to řeknu, jo. Prostě pro ten motorsport nám bije ta pumpa a já se snažím dělat extrémně. Vím, že nikdy jdu až do extrému, jo. Vím, že nikdy by jsem si měl říct dobrý, ty kluci fabrický, mají na to před tím Dakarem 40 tisíc kilometrů s motorkama, který jezdějí ten Dakar, 30 až 40 tisíc kilometrů. Bohužel já na té motorce nenajdu ani kilometr mezi Dakarem a když se mi to podaří, tak jedu třeba na 4-5 dní do Dubaje jezdit na motokrosové motorce a tam třeba, když jako se hodně hecneme, tak tam najedeme 800 kilometrů, 800 až 1000 kilometrů. A to je ten prostě, to je ten taky jakoby ten brutální rozdíl, když je někdo má na to 40 tisíc kilometrů s tou motorkou, s tou navigací a já mám na to 800 kilometrů, jo. Prostě to jsou nějaký jakoby tam ty rozdíly a já si myslím, že díky i tomuhle, tomu našemu zápalu, celému týmu Odo Motor Racing Group, který se o to stará, díky tomu jakoby srdci závodnímu, tak jsme tam, kde jsme a já ti ještě jednou musím poděkovat, protože fakt jako neuvěřitelná práce, jak tebe, celého týmu, protože vím, že to tam nemají ty mechanici vůbec jednoduchý, ještě když fouká, teď vám to odnese stán, on na té motorce musí makat, jo, takže byl jsem teda, musím říct, no, ještě tam dám jednu vsuvku, byl jsem se projít, já vždycky jako občas vyčistím hlavu, protože ono, když přijedeš po tom bivaku a teď by si měl o tom přemýšlet, co se tam všechno stalo, jaký jsi tam měl problémy, jak si málem vylítáme ze strázu ve 160, jak si málem trefil táme ten kamen ve 120, jak ti to tam poslala motorka, jak si šel šikmo, jak si šel dolů a jak ti tam to překvapilo, tak já vypínám. Jo, a jdu se projít prostě po bivaku a koukám se, prostě vypneš, prostě musíš vypnout, nemůžeš o tom přemýšlet. A jedna taková suvka, to bylo taky pěkný, byl jsem zrovna u Bagíry, ležel tam Mecháňa pod tím motorem, jo, teď to tak cvakalo, něco tam jakoby otvíral a najednou slyším, o, ty krávo, to je horký. Jo, takže on na sebe pustil volej, jo. Tyvo, jako jsou tam jako věci, jo, já třeba, když to řeknu takhle, se snažím vždycky můj stan stavět tam, kde nedělají kamion. No, Martě, protože to nikdy nejde tady to moc. No, protože snažím se dál, protože stalo se, že normálně mechanici prý sundávali kolo z kamionu. Ne, nevím, jestli to je historka, jo, ale to je hezká historka, jo. Jak tě přijel ten kamion, jak se rozjel? Ne. Ale to, že prostě tam to kolo od toho kamionu fakt je těžký, jo. A teď si vemte, že prostě teď vám to kolo ty mechanice vyndavají a spadne vám na stan, tak vás to zabije. Jo? A taky jo, jsou tam takovýhle jakoby drobnosti, kterým se jakoby věnuje, že jsou člověka ani nenapadnou, ale já fakt se snažím stavit stan tam, jako i kde je bezpečný prostředí. Jo, musíš fakt člověku jakoby, to přemýšlet. Jakoby, abych měl sám v sobě ten klid na to spaní, jo, to, že tam je hluk, to je OK, ale stalo se tam opravdu, že tam to kolo padlo vedle toho stanu, kde spali lidi, takovýhle kousek. Jo. Takže ono, i ty nástrahy si člověk řekne, nejenom na tom přejezdu, jak mi tam srazilo to auto, nebo jak jsem se tam musel vyhnout tomu autu 2 roky zpátky, ale jsou tam i v tom bivaku nástrahy a ten člověk jakoby musí přemýšlet úplně o všech těch detailech a to samý i ten mechanik, ten, jak já mu přivezu motorku, ty detaily všechny musí vyčistit, takže to jde v ruku v ruce prostě. Jo, Marťas, řekl jsi to hodně, řekl jsi to moc pěkně, já si děkuju, vážím si tvých slov. Já musím říct už teda tak na závěr nějak jako můj osobní pohled, proč to člověk dělá. Každý rok si říkám, že to bylo naposledy a stejnak tam zase znova jedu. Jo. Důvod je ten, že tým MRG v podstatě, mrzí mě, že teda od nich dneska nikdo nepřišel, je naše vlastně taková druhá rodina, i když tam občas samozřejmě se objevují, tak v každé rodině to občas někde zaskřípá trošičku, ale v srdci jsme to všichni kamarádi, všichni je to prostě fakt dělaný srdíčkem pro to závodění, to je co se týče týmu a co se týče Martina, prostě to je náš takový, bych řekl, osobní vztah jezdec mechanik teda, kdy pro Martina to dělám prostě rád, z prostého důvodu, Marťas, protože já v tobě vidím obrovskou profesionalitu a fakt pokaždý tě obdivuju, prostě jak se dokáže člověk ráno prostě v ty 3 hodiny zbudit, prostě oblíct se do těch smradlavých hader, natahat to na sebe, sednout si na tu motorku a jet ty kilometry a pak se zase prostě vrátit a pořád hlavně zase ten... Ještě ti to skočím, máme tam jednoho člena týmu, který ve dní volna pere. Jo, ten náš šéf týmu, ten náš Ervík, tak ten nám pere samozřejmě, takže to máme fakt takový rodinný tým. Takže druhá polovina je voňavá. Je taková, jenom první dvě etapy. Jenom první dvě etapy, takže to je taková naša mamka, taky Ervín, že jo? Ale a jak jsi říkal, prostě to nende ani kolikrát, toho má fakt člověk plný zuby, je to psychicky náročný, vám řeknu, jak ani ne fyzicky pro mechanika, ale hlavně psychicky prostě každý den ten čas tomu věnovat v těch podmínkách, fakt vám řeknu na rovinu, není úplně vůbec ani trošku jednoduchý. Ono je obrovský rozdíl šroubovat motorku doma v dílně a šroubovat v těch podmínkách. A další takový faktor, prostě jak se každý den stěhujete jak cigáni na jedno místo. Teď si představte, že je nějakých, řekněme, 15 chlapů na jedné hromádce pořád dokola. Tak to taky není kolikrát jednoduchý. Samozřejmě nějaký ponorky taky občas vzniknou, ale nějaká bouřka vždycky přijde, ale zase prostě zase o den jde, zase svítí sluníčko, jak se říká. A tam nejde ani říct prostě, když toho máte plný zuby, že se zbalíte a jedete domů. Prostě jak jedete v tom cirkusu, tak z toho prostě nejde vystoupit. A pro toho Martina, když se daří, prostě samozřejmě těch výsledků je to obdivuhodný, jak to Martin tady zmínil, prostě když porovnáte ty tovární jezdce, kteří mají fakt prostě za tu sezónu naježděnou desítky tisíc kilometrů a Martin na tu motorku sedne jednou za rok v podstatě tady na tu závodní bez nějakého tréninku, tak z mého pohledu je prostě až nepochopitelný, jak dokáže prostě podávat takovýhle výkony v tak obrovské konkurenci. Takže Martě, se já před tebou smekám a ještě vypichnu jednu takovou poslední věc na závěr, která mě, Marťas, to jsou takový jakoby detaily, který utváří celek. Já vám prosím ukážu, hezkou. Bude jako, to hezký, teď na tebe nic škaredýho říkat nebudu. Dívejte, tady vám ukážu jednu medailu. To je medaile z roku 2021, kdy Martin dojel na 10. místě na Dakaru. A Martin, když slezl z pódia, toto je taková věc, kvůli který tam každý jezdí vlastně. Ten každý jezdec chce vystoupit na to pódium a tu medaili dostat, jo. To je nejvíc asi z celého Dakaru pro každého jezdce. Oni teda letos dělají větší, člověče, teď se koukám. No já se dívám, že to tenkrát šidili, no, ale já mám zase silnější, ale já to dořeknu, jo. A Martin, sešli jsme z pódia vlastně z té rampy, kde vlastně to je takový vrchol toho Dakaru, tam jsou to nepopsatelné zážitky, když ten člověk tam prostě vyleze na to. A sešel z pódia a tu medailu mě na krku a přišel za mnou, sundal ji z krku a dal mě na krk a řekl: Robe, to máš za perfektní přípravu motorky. Takže to je, Martě, za to ti děkuju. Děkuju moc. Děkuju. A k tomu se váže ještě příběh, pak se mě ASO nemohlo zbavit, aby mi dalo druhou. Protože by mu doma nikdo nevěřil, že byl na Dakaru, už nemá medailu, že jo? A dostal no. Su nebo ne? Ty jo. Jo. Takže ty máš z roku 2021 dvě medaile. Jo, jednu mám já, jednu máš ty. Přesně teda, tak, jo? Přesně tak. Ale to jsem nevěděl, že ji dostanu. Nechtěli, cukali se teda. Jo. Říkali, tyva, tak to už mu dejte snad, tu medaili. Jo. Takže to jsou takové věci, které prostě vás, to jsou takové detaily, které vás potom ženou příště dál, takže když vám Martin vám dá medailu příští rok, když se přijde zeptat, jestli s ním pojedu, tak mu nemůžu říct prostě, že ne, no, ale akorát jsem dostal jenom jednu, zatím tak jsem žádný jiný nedostal teda, jo. Letos jsem chtěl ještě jednu, ale ty se sukali ještě víc, ty jo. Ale jo, no. jak říká Rob, já jsem prostě hrozně moc rád za tuhle tu práci, co spolu prostě 5 let máme a myslím si, že ono to je hrozně důležitý fungování opravdu dvou lidí, protože my tam musíme být, dá se říct, naladěný na stejnou vlnu. Jo, jsme takový, jako bych řekl, tým v týmu, v podstatě, kdy tam tak trošičku jedeme takovou svou už ligu, bych řekl, kdy máme vlastně už, jsme na sebe zvyklí, já vím přesně, co ten Martin potřebuje, on ví, co potřebuju zase já, co se týče informací a eventuálně nějaký pomoci, takže myslím si, že se velice dobře doplňujeme a je to postavený, bych řekl, i na osobní nějaký takovým vztahu a důvěře a myslím si, že to jsou jedny ze základů veškerého jakoby sportovního, jakýhokoliv sportovního úspěchu tady toto, protože ten jezdec v momentě, kdy nebude mít zázemí, tak si troufnu tvrdit akor na tom Dakaru, prostě jak to trvá tak strašně dlouho a je to tak psychicky náročný, tak si myslím, že ten člověk tam prostě, ten jezdec, hlavně tam nějakou takovou podporu určitě musí mít, takže já si kolikrát připadám, jak kdyby byl jeho náhradní manželka nebo maminka, sice, ale já to dělám pro něho rád. Ještě jenom bych chtěl k tomu Dakaru ještě jenom říct jako krátce k té sestavě těch tratí, která byla. Každý rok nám Dakar sliboval, to bude těžký, to bude ten nejtěžší. to budete nejtěžší. Nikdy to nebylo tak. Ty první dva Dakary se mi líbily. To bylo 30 km rovně, pak jsme vzali doprava, 30 km rovně. Ale letos to byl extrém. Letos to byl extrém, když řeknu, já si nikdy nečtu takový ty, jak si všichni čtou ty prognózy, jak budou vypadat půl roku dopředu etapy a tohle. Já jsem teď tady, jsem před první etapou, zajímá mě, co bude teď na první etapě, nezajímá mě, co bude na šesté etapě, protože ten člověk se nemusí ani dostat do té šesté etapy. A abych to měl půl roku v sobě, ještě v hlavě, nějakou takovou pomyslnou mapku a stresoval jsem se tam, to bude 400, to bude 400, to bude 500, to bude 380. Ne, to já nedělám. Prostě žiju tím momentem, který tam je a žiju těma informacema, které tam jsou, protože to jsou ty největší informace v 8 hodin, před kterým můžeš dostat. A jak jsem nevěděl, kolik je kilometrů, tak říkám první den 410 kiláků. Říkám, ty kráso, pěkný. 430, říkám, ty už by mohli ubrat. 480. A teď to furt to bylo přes 400. Za těch 10, snad za těch 12 dnů, za těch 12 etap nám dali jenom dvě etapy po 400. A to nám dali tu poslední, ta byla 184, jo, a ještě tu mimo, když jsme jeli 500 km přejezd, ta byla asi 138 nebo něco takového, 170. Takže to byly jediný dvě etapy po 400. Já jsem furt čekal, kdy bude aspoň těch 280, 360, co bylo vždycky. Nebylo. Ale ještě ten terén, jaký nám zvolili, jak se ty 4 roky učili, jak všichni křičeli, já to teda nekřičel. To je lehký, to chce přitvrdit, jo. Ono to stačilo, jo, to, co bylo. No, tak se z toho naučili a udělali ty etapy tak, jakoby procentuálně rozložený, aby tam byly v té etapě bylo úplně všechno. Aby tam byly lávový kameny, lávový pole, skály, vyschlý řečiště v kamenech, duny, písek, technický, navigačně náročný, všechno. Oni vás vždycky nechají první 200 kilometrů rozjet, že to funguje, že to jede, jo, že to je pěkný, že to odsejpá a pak vám dají třeba 200 kilometrů fakt jako, když to řeknu, úplnýho šrotu, který člověk jako fakt nesnáší jezdit v kamenech, jede tam 30 někdy tam jede i 5, triálový vložky skoro, vystoupává nahoru, sjíždí z hory, no prostě šílený. A posledních 30-40 kilometrů musí být kurně obezřetnej, protože tam jsou ty navigační smyčky, takový ty navigační chyby, které prostě jsou tam, aby ti to ještě jako znepříjemnil ten poslední kousek do toho cíle, abys to fakt netrefil a většinou tam jsou občas všichni, když se to vezmete do těch 100 kilometrů, všichni jdou hodně podobně. Tam jsou, já nevím, rozdíly 2 minut, 3 minut někdy, jo, nejsou tam extrémní rozdíly, ale vždycky ten konec je tak zamotaný, jo, a je tak rozježděný, že tam si musíš dát bacha, tam je to jako největší nebezpečí a když seš po těch 400 kilometrech a ještě máš být fakt jako v tom rollbooku, seš unavený, bystrej tam máš být, prostě soustředěnej, tak to jsou ty věci, které tam pro vás chystá a ještě, aby se teda neřeklo, jak jsem tady mluvil o těch speed zónách, o těch limitech měřených, tak tím vám tam taky nasází po chvilkách. Jo. Takže tohle jsem chtěl k tomuhle Dakaru říct. Možná bych tu naší část asi, Robe, jo, ukončil. Ono by se dalo vykládat strašně dlouho o tom, to bychom tady mohli fakt být do půlnoci. Já si troufnu tak tvrdit, že jsme toho už řekli hodně teďka tak. A my jsme tady úplně marťas. A teď jsem se domluvil ještě, že jako zaživá, kdybyste měli teď nějakou otázku úplně za tepla, když máte nějakou otázku, kterou byste chtěli ještě zodpovědět, vědět od toho Dakaru, pojďte do mě, pojďte do nás, pojďte do všech. Já spíš osobně teda, pardon, kluci, jestli vám to nevadí, já bych dal taky trošičku prostor Honzovi. Honzi, nechceš nějaký, aspoň nám ty fotky tady ukázat, teda když už jsme tě tak trošičku odsunuli, to se moc omlouváme, ale jsme tady tak rozvážnili. Já jsem se teď s ním domluvil, že dáme prostor pro to, vidíte ho, ale jsme na stejný vlně, Na druhou stranu, ne. Já to budu mít krátký, určitě o dost kratší. Tak my jsme se teď s Robem domluvili, že ti to teda ten prostor dáme, jo. Robe, můžu tak udělat? To jsme rádi, že jsme se domluvili. Honzi, pojď, tak my se ti prostě omlouváme, že jsme ji tak trošičku odsunuli. To je dobrý, oni mi ušetřili spoustu práce, protože řekli spoustu věcí, které jsem chtěl říct. Ale aspoň se dozvěděl hodně od Dakaru, protože jinak vám řeknu, Honzi, ty seš tam, než to nachystáš, takových pár věcí, jestli si dobře pamatuju, tak seš tam po třetí asi, je to tak na Dakaru? Po pátý dokonce. Nebyl jsem teda, taky jsem nebyl nikdy v Jižní Americe. Takže on jezdí se mnou jenom, já jsem tam taky popátý. Já jezdím jenom tu saudskou. To je obrovská škoda, já jsem moc rád, že jsem tu Jižní Ameriku mohl zažít. Propojilo se to? Ne. Jo? Je to tam, výborně. Takže Honzi, předáváme ti slovo teďka. Pojď si sednout tady na moderátorskou židli. Já děkuju chlapcům za slovo. Z té mojí strany, já když jsem to teda teďka poslouchal, tak pro mě to bylo nějaký poprvé vlastně z hlediska pilota, mechanika, ta naše část je úplně jiná. My jsme letos, já jsem jel teda na Dakar popáté, druhým rokem jsem jel s vlastním autem, ale jedu vlastně pod značkou MH Foto, což je Marian Chytka, který už dneska, řekl bych, matador asi na Dakaru, myslím, že to byl jeho 13. nebo 14. A letos, když to začalo, tak jsme si vlastně celou dobu, celý ten začátek jsme si říkali, že to začalo velice hladce, takový nasazený růžový brejle. Kluci to tady zmínili moc krát. Já si myslím, že v posledních letech dostával Dakar takovou nálepku, že si to jdou gentlemani odjet. A letos v podstatě nachystali ten Dakar hodně náročný, takže i nám se to poměrně výrazně zkomplikovalo. V našem případě platí taky pravidlo, že neradi zvedáme někomu telefon z týmu, protože to většinou znamená nějaký problém. U nás to jde poznat celkem jednoduše, my se snažíme být aktivní na těch sociálních sítích a když aktivní nejsme, tak evidentně ty problémy tam jsou. Z toho pohledu pro nás ten Dakar není jenom 15-denní závod, který má nějaký 7 dní pauza a 7 dní. Pro nás to začíná o pár dní dřív, protože máme ještě předtím nějaké testy týmu, máme třeba nějaké úkoly vůči partnerům, který fotíme. Jenom pro vaši představu, my tam fotíme zhruba nějakých 60 plus zákazníků, takže poměrně hodně. Jedeme tam v nějakým 10-11 členným týmu, kdy v podstatě 4-5 lidí jsou fotografové, a 4 lidi jsou na video, 4 nebo 5 a do toho je tam třeba ještě nějaký řidič, protože my v průběhu... A jenom, sorry, že ti doskáču, jenom abyste věděli, tyhle ty kluci, ta parta kluků spolupracuje s těma nejlepšíma továrníma týmama a to se jako můžeš klidně pochlubit, protože vy nefotíte Monster Honda, Hero Fabrika, Audi Fabrika. A ono to je ale jako obrovská výhoda, protože ty tovární týmy, to vypadá všechno pěkně, jedou poměrně dost pilu, a je to jako výhoda. Takže na začátku my přijedeme vlastně do Saúdský, přebereme si nějak auta v přístavu a pak jedeme vždycky na nějaký ten shakedown nebo i v rámci prologu prostě si dohodneme s jezdcema a uděláme si nějaký shooting, který máme buď třeba tady pro Monster, nebo máme něco domluveného, ale vypadá to nějak v praxi takhle, takže vždycky se dohodneme s tím jezdcem a na tom daném místě prostě uděláme nějaký focení, který paradoxně vlastně tady na začátku vzniknou ty nejlepší fotky. Za prvé všechno to je krásný, čistý, umytý, jako nový. A všichni mají takový nějaký elán něco dělat, takže se tam domluvíme třeba u nějakého skoku a probíhá ten shakedown. Co se nějak jako týká té naší práce, my v podstatě ten průběh je jednoduchý. My ty fotky dneska nehoříme. A jsem na ten oheň jsem takový háklivý. Jenom se tu něco vybírá. Nám tam to auto málem zahořelo, k tomu se dostanu. Každopádně my nějakým způsobem prostě ráno sice v průběhu toho dne děláme fotky, ale hned ten den je musíme odevzat, protože to hlavní pravidlo, který u nás je, tak jako zítra je pozdě. Takže pokud možno co nejdřív se vždycky dohodneme na nějaký to focení, ideálně z rána, dokud je ještě hezký světlo. Kluci to tady dneska taky zmínili, kolem toho poledne, to polední sluníčko prostě zmizí všechny stíny, všechna plasticita, je to takový o ničem. Takže docela už od startu vstáváme brzo, že jsme dohodnutí, že se tam potkáme třeba na místě v 7. Je to nějaký přejezd, takže v podstatě odpočinek zmizí hnedka na začátku Dakaru. A v našem případě my tam máme 2 Toyoty, jednu dieselovou, která kdysi dávno jela i Dakar jako závodní auto, a jednu benzínovou. A na té dieselové se nám tenhle rok hnedka na začátek stala taková maličkost a odešlo nám turbo. V Saúdské Arábii, tím, že je to ropná velmoc, tak oni nemají moc problém s benzínem, ale mají obrovský problém s dieselem, takže turbo jsme nakonec sehnali v Polsku a ve Znojmě. A naštěstí jeden člen naší posádky nám to turbo vzal, ale letěl bohužel s Francouzema přes Paříž a ty turba tam ztratili na letišti. Takže tím jsme hnedka na začátku ztratili nějakou takovou ambici toho, že to bude skvělý Dakar, ale řekli jsme si, že to je jako ten poslední problém, který nás letos potká, že se v podstatě jako stane jenom tady něco s tím turbem a pak to vyřešíme. Takže jsme si takhle nastoupili po tom shakedownu a jsme si nastoupili do toho závodního tempa s jedním autem, který bylo bez turba, tam jsme dali jenom takovou trubku a jeli jsme v podstatě bez výkonu a s tím druhým jsme v podstatě, dá se říct, tahali všechno to těžké. To znamená, že jsme jezdili na ty horší etapy, na ty horší místa, kam se dá dostat, nabíjeli jsme v něm všechny věci. Foukali jsme z něho gumy a to nás jako pak postupem času dohnalo, ale k tomu se dostanu, protože to půjdu nějak chronologicky. Tohle je moje benzínová 4,7 V8 atmosférická Toyota s automatickou převodovkou, která se nemůže nikdy pokazit. K tomu se ještě vrátím. A tohle je ta krásná dieselová bez turba už v tenhle moment. Jenom k tomu autu, abyste měli představu, my máme zelený čísla, což znamená race road. S tím autem se dostaneme na trať. Jsou tam určitý specifika, které to auto musí být vybavený, ať je to vnitřní rám nebo sportovní oddělený sedačky, musíme mít 4bodové pásy, musíme mít 2 náhradní kola, musíme být vybavení waflema na výjíždění, musíme mít 2 lopaty. Jsou určitý věci, které jako musíme mít z hlediska technické přejímky nachystaný. My spadáme do kategorie T2. Naštěstí nás nějak extrémně nekontrolují, takže to, jestli máme všechny věci úplně přesně, nikoho tolik netrápí. Nevím, jak je to, myslím, u vás. Já jsem se teda pozastavil z jednou věcí, jak jste viděli tu elektrickou motorku, jak Rob říkal, že se pak rozlomila. Tak já nevím, jak moc sledujete Dakar, ale letos byly docela dost problémy třeba s restriktorama a vycházelo to na setinky milimetrů, protože tam docházelo k teplotní roztažnosti a na druhou stranu pustí takovýhle vrak jako do závodu, na kterém se může rozlomit takhle rám. Takže to mě jenom jako zaujalo skrz ty technické přejímky. My tu technickou přejímku děláme už rovnou v Barceloně, dostaneme nálepku a můžeme na trať. V tom autě v podstatě jako probíhá celý náš Dakar. Co se týká toho bivaku, tak do toho bivaku se dojedeme jenom umýt, najíst, nabít věci a jinak všechno probíhá v autě. Od editování, nabíjení, i vlastně vezeme si veškeré jídlo, máme nějaké věci sušené, máme prostě nějaký konzervy, které si ohříváme. Takže to všechno, celý ten život probíhá v autě. A teďka, co je asi spíš ta zajímavá věc okolo toho focení u nás, je, jakým způsobem my se dostáváme na trať. V minulosti to bylo celkem jednoduché, existovaly mapy a my jsme ti fotografové věděli, jak ta trasa kudy má vede a na základě Google Earth se prostě člověk na ty místa dostal. Jenomže docházelo k podvodům, kdy ty mapy, říkalo se jim mapmeni, posílali týmům a týmy věděli, jak kam se dá jet. Aby se tomuhle předešlo, protože tady tyhle informace bohužel většinou tekly z médií, aby se tomu předešlo, tak vznikají takzvané proximity pointy. Tohle je tabulka, kterou my dostaneme každý večer. A máme tam určitý body ze vzdáleností a s časem od bivaku, kam se dostat. Na začátek bych rád řekl, že ačkoliv ta trať, ta speciální zkouška má nějakých, já nevím, těch 200 až 500 kilometrů, 300 až 500, tak my se snažíme vybrat to místo co nejbližší startu z toho důvodu, aby jsme zaprvé měli ještě pořadí, bude na dalším slajdu, jak vypadá jako pořadí, aby jsme věděli, koho fotíme, protože máme sice 60 klientů, ale dohromady startuje, teď nechci kecat, 300 závodníků a nemůžete být připraveni na každýho, zároveň taky fotíme třeba Hondu, kde letos bylo 6 jezdců a nemůžeme Hondě odevzdat 6 stejných fotek ze stejného místa, takže my na tom daném místě prostě přemýšlíme, kudy má jít. Na ten bod dojedeme a oni na tomto bodě nám 45 minut před startem pošlou přesný body. Mimo jiné tady ještě takhle, abyste měli představu, jak vypadá to vybírání těch bodů. Tohle je podle nich dostatečný popsání toho, jestli ten bod je jako hezký na focení. Z toho člověk nepozná vůbec nic, ale může si aspoň říct, že jsou tam buď nějaký duny nebo hory. Náhodně vybereme nějaký jeden z těch 2, 3 bodů za startem a na ten se vydáme. Každý to auto většinou jede na jiný bod, takže my si rozmyslíme, máme 2 auta na tu dráhu, a jedeme na jiný bod, kdyby náhodou jedno to místo bylo fakt špatný, tak aby to druhý chytilo nějaký hezký místo. Takhle vypadá ta KMLka, vlastně ten soubor, který nám přijde od organizátora na tom proximity pointu a my víme, jak se dostat k trati. V autě kluci mají roadbook, my máme tripy o dost lepší zařízení, protože je to v podstatě GPSka a my v momentě, kdy jdeme na konec té oranžové trasy, tak se nám ta tripis aktivuje a my jsme přímo na trati a víme přesně, kudy má ta trať vede. Řekněme, že pokud se na ní držíme, tak v rámci 50 metrů já pořád vidím takovou modrou čáru a vím, že jsem na trati a snažím se jet co nejdýl a co nejrychleji na nejlepší místo. A tady jako přichází ta část, proč pro nás to je náročný, protože v podstatě já to dostanu 45 minut před startem, než se dostanu na to místo, to trvá nějaký čas a teďka samozřejmě v závislosti vzdálenosti od toho startu je otázka, kdy tam ten první závodník bude. Někdy to bývá 20 minut, někdy to bývá hodina, ale hodina málo kdy. A my po té trati jedeme co nejrychleji k nejlepšímu místu. V autě jsme většinou 3-4 fotografové, takže vždycky je pěkný místo, vyhodíme fotografa. Další pěkný místo a takhle pokračujeme dál. A po té trati právě proto máme jako upravený auta, jedeme jako v některých případech dost rychleji než někteří závodníci, myslím teďka z kategorie T2 nebo jako z těch posledních, ale samozřejmě to je jenom proto, protože ujíždíme nějakých 20-30 km, ale jedeme prostě na plný plyn a to auto dostává neskutečný záhul. Letos jsme se vlastně poprvé dostali k tomu, že by bylo skvělý mít nějakýho roba sebou a mít skvělý nějaký zázemí, kde bychom to auto mohli oservisovat. Když pak jsme na tom bodu, tak takhle vypadá zhruba nějaká moje každodenní příprava. My snažíme se, ne vždycky se to podaří, ale v tom autě máme určitý úlohy. Jeden se stará o mapy, jeden se stará o startovní listiny, vždycky je musí stáhnout, zaznačkovat, kdo kdy jede. A na základě toho já se podívám, OK, je tady, jede Ricky, za ním jede Nacho Cornejo, oba dva jsou z Hondy a já vím, že prostě projede první, za 3 minuty mi hnedka pojede další, takže musím změnit místo, nebo snažím se změnit místo, někdy je to takovej vabank, ale je to jako fakt docela... Hele, když se ti stane, že tam ten Nacho nepojede, ten druhej? No, nestává se to, takže on jako, když ta startovka je, tak jako projede. Nebo jak to myslíš? No tak jako když je nějaký problém, ne? Když má nějaký... No, jako samozřejmě, stane se, že prostě neprojede a najednou jako jede někdo další a tak jako seš připravený. Když máš jako 2-3 lidi mezi sebou, tak si prostě dáš bacha. Když tam máš prostě jako 10 lidí... Dáváte si vědět potom na to druhé stanoviště, že on nejede nebo ne? Nejde. Většinou na těch stanovištích je ještě potřeba říct, že tam není vůbec signál nikde. Takže my si všechny ty mapy nastahujeme, na print screenujeme do mobilu, co to jde. Je obrovská chyba, když to někdo zapomene v tom týmu udělat, protože dokáže to jako výrazně zhoršit pak to orientování na tom místě, na kterém jsme. Já jsem chtěl ještě něco k tomu říct. Jo, my ještě teda samozřejmě v tom daném místě, když v rámci toho auta máme samozřejmě vysílačky, těma nějak jako komunikujeme, jak se ještě teda ptal, tak samozřejmě dáváme vědět do toho druhého stanoviště, to jestli někdo projedel nebo neprojel, to asi moc neřešíme, ale řešíme to, v jakém stavu je to místo a jak moc dobrý jsou ty fotky, protože my fotíme vlastně první top ten zhruba v motorkách a pak máme poměrně dost času, než přijede to první auto. Ale my, než skončíme s tím focením, úplně na konci, než nám projede poslední kamion nebo poslední SSVčko, tak motorkáři už mají podle mě oservisováno, nebo jako já, když se vracím do bivaku, tak vy už máte zabaleno a hotovo. Takže, ale už ty fotky samozřejmě chtějí, protože nedej bože, když prostě dojedou v top 10, tak všichni chcou fotku, na jakém místě dojeli a chcou to z té dané etapy. Takže si třeba dáváme nebo snažíme se vylézt v tom daném čase na nějaký kopec, buď ty fotky poslat, anebo dát druhému týmu vědět, hele, tady jako nemáme žádný fotky, je to hrozný, pošlete, co se dá. Takže ta komunikace, jako co to jde, tak se o ní snažíme, ono navíc v našem případě je to hodně o týmové spolupráci, protože to, že to místo je špatný, letos my jsme si jako novináři na to loni hodně stěžovali, ty místa byly katastrofální, byla to rovina. Z jejich úhlu pohledu bylo prostě fajn, že je to akce, ale znamenalo to, že tam prostě projela kolem nás motorka 150 a byla v čudu. Prostě nezajímavá fotka. Jsme rozdělení, taky v rámci toho focení ne všichni jedou jenom na akci, my musíme pokrýt i nějaký lifestyle, servis a i nějaký start, takže samozřejmě se různě střídáme, snažíme se to nějak rozdělit na nějakých, já nevím, 30, prostě na třetiny si to rozdělit. Ono taky jako fotit celou dobu jenom tu akci nebo fotit jenom celou dobu lifestyle, sice je to hrozně efektní, je to hezký, ale když to člověk fotí 6 týdnů za sebou, tak už to taky jako leze na mozek, ale hlavně už tam nepřichází nějaká inspirace. A už jako docházejí ty nápady, co fotit. No, v tom daném místě, když pak jako už jsme na té akci, tak jak jsem mluvil o tom, jestli, že si člověk vybírá, jestli to je dobrý. Někdy to prostě úplně dobrý není, ale už tam musí zůstat, protože už přijíždějí ty první věci a znamená to prostě pak si najít nějaký jako různý místa. Myslím si, že tohle chce hodně času, protože ty první roky já jsem s tím strašně bojoval. Já jsem navíc fotil dřív jenom motorky, a byl jsem zvyklý, že pro mě byla důležitá jako zatáčka. Dneska už vím, že ten landscape, to okolí, to panorama je prostě mnohem důležitější, takže si člověk prostě vyleze někam na skálu. Dneska už jako i dokážu snad říct, že vím, jestli tam budou nějaký auta skákat nebo motorky, v čem to bude jako zajímavý. Samozřejmě někdy se může stát, myslím si, že v tomhle jsme docela opatrní loni, že byla nehoda s nějakým fotografem, stál na blbým místě, ta bezpečnost, člověk musí být soudnej, ale je potřeba myslet hlavně na to, že krom toho, že tam jede jako ten pilot rychle, tak se mu může stát nějaká technická závada, praskne spojovačka, nebo se spadne, ulomí se kolo, takže je potřeba si dávat bacha. A nebo to někdy prostě třeba tady ustřelí jako Jazídovi, který, no, jak to ještě fotí dlouho člověk, tak někteří piloti jsou víc agresivní, někteří míň. Zrovna Jazíd, ale rád, že jeden z nejlepších, myslím si, troufám si říct pilotů, tak tady mu to fakt uletělo a musím říct, já nevím, minul mě prostě na půl metru nebo něco takového. Kamiony obecně to je teda taková kapitola sama pro sebe, na kterou je potřeba si dávat bacha, protože dneska už teda kamazy nejezdějí, ale dřív ty to prostě neřešili. Všechny kamiony, všechny auta jedou po nějaké lajně, ale kamaz, když bylo esíčko, tak to prostě vzal rovně, protože to bylo jako rychlejší. Oni prostě neřešili servis, neřešili, co se tomu stane a prostě jeli celou dobu plnej, ale na kamiony na ty si dávám bacha, stojíme vždycky, jako stojíme trochu dál. A hlavně taky potřeba myslet na to, že on z toho kamionu, ačkoliv sedí vysoko a hodně mu to skočí, nebo tam je, oni ještě jsou navíc na konci toho pelotonu, bývá tam hodně prachu, je potřeba si na to jako dávat dost bacha. Takhle to třeba právě vypadá, když ještě všichni ostatní fotějí a kluci ještě mezi tím prostě editujou fotky, máme sebou prostě notebooky, powerbanky, dřív jsme měli i solární panely, to je k ničemu, to má Rob pravdu, to prostě člověk nenabije, ale v podstatě takhle za běhu celou dobu editujeme. Když se povede, někdy se povede dojet ještě tak, že prostě ta etapa třeba někam zatáčí a pokračuje dál, jako kdyby směrem od bivaku a my to máme k bivaku blíž, než jezdci, než dojedou po cíli, takže se třeba ještě povede, že třeba dojedeme a nafotíme nějaký to umývání a nějaký servis. Jak jsem mluvil o tom, že nespíme v bivaku, letos jsme pořídili na střechu stan. Musím říct, že to je obrovská výhoda, protože jeden stan je pro 3 lidi, takže jeden člověk staví spaní pro 3 lidi, obrovský prostě komfort, nemáte ve stanu písek, nefouká tam a já teda musím říct, že za mě, souhlasím s klukama, jako spaní v bivaku je šílený. Všude jedou generátory, celou dobu tam prostě pořád někdo testuje něco, člověk se pořádně nevyspí, venku vyjedete prostě, já nevím, 50 kilometrů a tam je úplně jako ticho a jako pohoda. Tím, že my máme úplně všechno sebou, od vařičů, vody, tak jsme i vlastně úplně soběstační. Jediný, co je, tak je jako fakt ta hygiena. Takže ranní kafíčko. A tady už jsou vlastně první problémy, jak jsem mluvil o tom, že nás potkalo to, že se nám něco stalo. Nám přestalo z ničeho nic dobíjet auto, ale neukazovala se kontrolka. Jenom long story short, my tím, že nabíjíme spoustu věcí a ještě foukáme pneumatiky, tak sice mám pojistky, ale odpálil jsem si regulátor napětí, což vedlo k tomu, že se nám vybila baterka, museli jsme auto táhnout. Tady jsem ale bohužel udělal zásadní chybu, nám se to auto pokazilo třeba někdy kolem 1, něco takového. Táhli jsme auto a neodpojil jsem rozvodku, automatická převodovka se nesmí táhnout na neutrál, tím se nám stal nějaký problém, tady jsme řešili jsme opravu alternátoru, tady hodný pán z Pákistánu nám to opravil a tady po asi 80 kilometrech, kdy jsme odjeli ze servisu, jsme jeli po dálnici směrem Rijád, měli jsme to tak 150 kilometrů do cíle a z ničeho nic se ozvala obrovská rána, vyletěly otáčky, celý auto plný černýho dýmu. A přišli jsme o převodovku. Než jsme zjistili, že jsme přišli o převodovku, tak to auto dýmilo celý, já jsem kapotu neotvíral a když jsem se pod něj podíval, tak tam bylo ze spodu oranžovo, takže jsem vytáhl hasičák, do toho kluci spali, na ty jsem křičel, ať vyskočej ven, byli jsme u dálnice. Bylo to celý takový jako docela výživný, uhasili jsme ten oheň. Zjistilo se vlastně, že nám praskla hydraulická hadice a všechen ten hydraulický olej šel na ty horký svody. Proto to chytlo. Myslel jsem si, že tou dobou v podstatě pro mě Dakar končí, respektive nějaká rezervní část, že si prostě půjčíme auto a bude to fajn. Naštěstí tohle je Ragid ze Sýrie, fajn chlapík, který říká, že nic není problém a všechno se vyřeší. Já nevím, kdo máte nějakou automatickou převodovku, ale v podstatě v Čechách, když jsem to volal mojemu servisákovi, tak ten mi říkal, že někoho zkusí sehnat, aby se to co nejrychleji opravilo do příštího Dakaru. Než sehnal telefonní číslo, tak v podstatě za nějakých 20 hodin to bylo opravený. Jo, povedlo se nám sehnat. To znamená, doporučuješ opravovat automaticky převodovky jedině v Saúdské Arábii. No, je to jenom jako v číslech. Tady za rozdělání a diagnostiku si řekli 50 000, plus oprava se vším všude s dílama bude někde mezi 100 a 150. Mně to tam stálo 1200 €, což je 30 000 korun, takže budu vozit převodovky asi do Saúdské Arábie. Mezitím samozřejmě my jsme půjčili nějaký náhradní auto, tohle se servisovalo a přicházelo empty quarter. Jinak celá ta sranda s tou převodovkou se naštěstí stala den před volným dnem to bylo? Já myslím, že jo, den před volným dnem. No každopádně prostě jsme volný den byl až potom, ale my jsme jako řešili jsme ty auta. Volný den nikdy pro nás není volný den. Volný den pro nás je řešení všech průserů, které jsou okolo. Byli jsme před empty quarter a tady jsem jenom vlastně chtěl poukázat na to, co řešil Martin skrz tu 48 chrono. To doporučuji příští rok sledovat, protože Samozřejmě i autům řekli tu pikantnost s tím, že nemůžou jet 300 km jeden a 300 druhý. A zrovna Audi, ta elektrická, žere zhruba 90 na 100 a v podstatě zjistili, že tím, že by přišli o čas, tak musí dojet tu etapu. A jim nevycházely, myslím, nějak nádrž. Já jsem se tě vlastně na to chtěl zeptat. Bylo tam nějaké tankování v průběhu těch 400 kilometrů? Pochopitelně, my máme úplně jiný tankování, než mají auta. Jo, takže my to musíme mít dřív. Auta mají větší nádrže, takže tohle ti nedokážu zodpovědět, jak oni tam tankovali, ale musí tam tankovat taky. No, každopádně, co je jako fakt zajímavý, tak i prostě v týmu, jako je Audi, kde je spousta mechaniků, na každý auto třeba 6 mechaniků, je tam nějaký tým manažer, tak i Štefan Petr Hanzel nebo Carlos Sainz prostě jsou do večera a řeší s tím týmem strategii právě paliva, ale vůbec i toho auta, jak to vyřešit, aby to jeli. A to je docela, tohle je na Dakaru krásný, když to srovnám třeba s MotoGP nebo s Formulí 1, tam jste od toho týmu úplně odstřižení. Vůbec tam prostě nemá člověk jako kontakt s tím týmem, nemá kontakt jako s tou špičkou, k ním se nedostane, ty jdou spát do kamionu a konečná. Na Dakaru je to skvělý, tam prostě si těch portrétů, těch zajímavých momentů uděláte strašně moc, protože ty týmy v rámci těch týmů prostě spolupracují dohromady a jsou tam jako fakt celou dobu. U motorek je to to samý, vlastně kluci, když přijedou, tohle je jako moment, který hodně fotíme, oni přijedou a předávají ty informace a u aut je to úplně, myslím, že to trvá třeba jako fakt od půl hodiny až do hodiny, kdy oni jim říkají každý poznatek, co by se dalo změnit, co se dá udělat jinak a řeší to jako fakt dlouho do noci. Nedej bože, když se stane nějaký problém. V rámci těch motorkářů pro mě teda kategorie motorek je ta nejzajímavější, za prvé motorky mám rád, ale za druhé je to úplně naštěstí, Rob to tady ukázal, jako jet z Brna po dálnici do Liberce, pak po Polňačkách do Ostravy a pak je do Bratislavy prostě zase po dálnici, jako pro mě šílený, ale líbí se mi ta jejich odolnost, já tam pak myslím ještě nějakou fotku s těma rukama, těch problémů bylo víc, já vím, že víc jako jezdců měl problém s rukou, ale on se prostě rozseká na motorce, rozbije se celý od krve, prostě přijede, jede dál a dojede do toho bivaku a první, co řeší, je prostě nastavení podvozku. Nějaký ošetřování, takový, jako musím říct, že to jsou fakt jako tvrdý chlapy. To docela jako zajímavý to takhle z tohohle pohledu. Nemáš tam ze zajímavosti fotku Libora Podmola, jak měl rozbitý to oko, nemáš to tady náhodou? Nemám, bohužel, Libora nemám, bohužel. Libor letos teda, jako musím říct, že to bylo jak sledovat zombie, jako samozřejmě jako klobouk dolů, že to odjel, ale on se vlastně rozbil hnedka na začátku, viděli jste to s tím obrovským bokem. Údajně měl přezdívku Jan Žižka v České republice, je to pravda? Neskutečný, jako že to hlavně jako nevzdal a jel to tady s tímhle zraněním, protože ty pásky různě přes oko a vlastně každý ten jeho videovstup vypadalo, že za chvilku umře. To bylo jako fakt jako klobouk, že to dojel a že to nevzdal. Jako nebylo to určitě hraný z našeho pohledu, co jsme viděli třeba s Martinem, fakt to bylo úplně nepochopitelný, kdy on vlastně... Ty první 2 dny to bylo úplně šílený. No, když si zavolal normálně, když spadl na trati, zavolal si pomoc, tam přistál vrtulník, vystoupil doktor, nechal si zašít v obočí. A řekl, že je to dobrý. A pokračoval dál, tak to bylo teda vlastně extrémně drsný a hlavně potom, co bylo asi pěkný od pořadatele, že vlastně za ním potom přišel Kastera, ředitel závodu a večer mu dal medailu za hrdinství. Já myslím, že jo, dostal a to nedostává úplně jen tak jako někdo, tohle bylo jak v půlce nebo něco takového a on to nakonec ještě dojel. Jinak samozřejmě my se snažíme dojet jako co nejblíž těm daným místům, ale to neznamená, že prostě pak ještě něco nenachodíme. My v rámci třeba toho dne, když je to dobrý den, tak máme 10 kilometrů, v průměru je to kolem 20 a jsou někdy dny, kdy dáme třeba 30 kilometrů prostě v poušti. Je to docela záhul. Tady jenom kluci jsou na nějaké duně vzdálené a tady někde za tou dunou se tady zhruba pachtím a pak tady jako jsem pokračoval tady nahoru na nějaké duny. A když jsem dofotil motorky, tak tam byl signál a jenom mi došla právě od kolegy zpráva, jestli to máš hotový, tak pojď za náma, tady je to taky hezký. A poslal mi polohu, teď jsem se podíval na ten mobil a bylo to 7 kilometrů. Takže když si říkal, jako, že tlačit motorku, já vím, jaký to jako v tom jako je jít jako dlouho, je to pain. Každopádně prostě stojí to za to, jako tohle, takovýhle fotky nebo takovouhle akci to nikde jinde nezažije, to MT Quarter má fakt, je úžasný v tom, že tam je to úplně jako nedotknutý, nejsou tam žádný lidi a jsou tam jako obrovský dny, je to fakt jako krásný. Myslím si, že vůbec ten nástup do toho Chrona byl poměrně hodně náročný, vy jste jako motorkáři to vlastně nevíte, ale... Hnedka na začátku byla taková obrovská duna a zatím my jsme to pojmenovali pohřebiště, protože tam skončily, myslím, 4 kamiony, z toho tady tenhle Renault bohužel na střeše. Teď si nejsem jistý, kdo, ale jedno auto bylo za dunou a myslím, že někdo s Toyotou Gazoo to auto přejel, jako přeskočil a přejel částečně. A já pak ještě mám, myslím, někde fotku. Jo, to, co vidíte, ty auta, tady tohle to vpravo, tady tohle, tomu se nějak pokazil motor, zapadlej a tenhle tam různě bloudil, jak tam z toho vyjet. Ono ještě navíc, jak to pak všechny ty kamiony jako rozdrbou, tak se z toho jako fakt blbě projíždí. Takže tady se ukázalo ještě navíc, že on jako ten organizátor opravdu ten Dakar udělal fakt náročnej a nedal jim to prostě zadarmo. A musím říct, že prostě před chronem dát takovejhle start, velká paráda. Tohle jsou třeba kluci z Bagíry a těm praskla spojovačka, nevím, třeba 2 kilometry od startu a zastavilo je to. A myslím si, že v podstatě tady oni skončili na budovaných příčkách a už to prostě jenom dojeli. Někdy se nevyplatí vracet ani do bivaku, zůstáváme v poušti a editujeme, co to dá. Do toho probíhá je samozřejmě nějaká hygiena, ale jako tam není problém s tím, že bychom třeba jako nám něco chybilo, protože v podstatě další den se hnedka dostaneme do bivaku, znovu doplníme vodu, palivo máme taky za krásných asi 5 000 euro zadarmo v rámci startovního poplatku, takže tyhle věci si doplníme a dobijeme samozřejmě powerbanky. Jo, v rámci, takhle to pak vypadá, jak probíhá hygiena, je to teda taky taková ta část s tou ekologií, je to docela sranda, protože já když si vezmu, kolik my vytvoříme, my každý den vyhodíme jako obrovskou krabici, tady jak vidíte tu papírovou, tak vyhodíme plastového odpadu. Tohle je jako to odpadové hospodářství okolo toho Dakaru, který je spojený, Dakar má všude napsaný udržitelnost a ekologie a jako víme to všichni, jede to celý na dieselových agregátech a myslím si, že jako jestli něco není ekologický, tak je to Dakar. Hele, pro MT Quad platí, že země dala, země veme. Je to tak. Tak tam se asi těžko hledá třeba toaleta, že Martina? Přírodní. Já nevím. Toaleta se právě hledá krásně. Tam se hledá krásně, to máš takový panoramata, hele. Takže že... zadunou doprava dámy, no, zadunou doleva pánové, jo? Tam těch holek moc není, no. Tady už vlastně v podstatě, tohle je nějaký poslední den té MT Quad a víme, že prostě jako to končí a to nejnáročnější, jako kdyby, protože ono to je prvních 8 dní, pauza a pak 6 dní. Je to tak? Jo, je. Takže ta horší část jakoby za náma. Tady už si dáváme nějaké jídlo na cestě zpátky, všichni se smějou, vidáři, to je videočást. V podstatě oni to mají kluci bohužel ochuzený o to, že nedá se získat licence na natáčení na trati, takže musí celou dobu natáčet jenom v bivaku. Musím říct, že z toho hlediska té zábavy pro ně je to opravdu jako jenom práce, protože nevidí z toho hezkýho a z toho zajímavého vůbec nic. Pro ně znamená nasednou, ale je to podobný jako vy, kluci mechanici, že prostě nasednete do auta, jedete bivak a nedostaneš se k tomu jako hezkýmu. Myslím si, že jako fakt jako docela pain i v tom, že prostě celou dobu spí v tom bivaku. Není to jako vůbec jednoduchý. Nemluvě o tom, že prostě vymýšlet těch 14 dní pořád nějaký content je neskutečný. Tohle třeba Roman, který za ten Dakar dal 90 reelsek, takových těch krátkých videí vyrobil, prostě natočil a sestříhal. Klobouk dolů. Tohle je můj mechanik, který mi opravil převodovku, tady se fotíme, jsme všichni šťastní a říkám si, že je to skvělý. Večer ještě jsem fotil nějaký servis, ráno jsme přijeli na start, fotím si motorky, bylo to takový krásný, bylo tam jako fakt zajímavý místa, vidíte, že někdy to trochu bolí. Tohle je Palo Tomaškin, taky člen našeho týmu dneska, vlastně výherce o sportovní fotografie, kterou vyhrál si 4 dny zpátky. A po tady tomhle hezkým po téhle hezké etapě, která byla po pauze, jsem si lehnul pod auto, jestli mi náhodou se něco tam nekape a zjistil jsem, že jsem přišel o nějaký litr a půl oleje z té automatické převodovky, kterou jsme museli teda znovu opravit, prvně teda někde dolít olej a vlastně jsem si dal ještě výlet zase do Rijádu a znovu zhodit převodovku a v podstatě tohle celý, my jsme museli přetěsnit jedno gufero, zhození převodovky, výměna gufera, vrácení, jsme měli za 2 hodiny a 40 minut bylo prostě hotový, takže tohle je jako fakt neuvěřitelné. Já jsem tam přijel, řekl jsem, že to reklamu, že z toho chce olej. Borec řekl, že u toho musím bejt, že to musíme nějak dát dohromady, že tam má málo lidí a s 5 takovýma indicko-syrsko-pákistánskýma kámošema jsme to dali dohromady. Takže čeští mechanici by se mohli učit v Saúdské Arábii. Jako to je neuvěřitelné, jak jsou rychlí, jako v tolika lidech toho dělá člověk fakt hodně. Bohužel v rámci teda toho sundávání té převodovky jsem zapomněl odpojit jeden kabel a přetrhl jsem si hadice k radiátoru, takže krom toho, že mi nefungovala od začátku klimatizace, tak jsem přišel i o topení. Tam mi to tolik nevadilo, ačkoliv samozřejmě jako ráno je chladno, ale to auto docela topí, ale teďka pojedu z Barcelony, tak doufám, že přijde nějaké oteplení. Jinak takhle to vypadá v noci, myslím si, že jsem nikdy asi v životě neviděl hezčí oblohu, jde fakt vidět pouhým okem, jde vidět mléčná dráha, vždycky takhle dojedeme na nějaké místo, zakempíme a jdeme spát. Jenom vlastně i z hlediska toho focení, abyste měli představu, my jedeme až po ty poslední kamiony, nebo máme zákazníky i na těch jako posledních místech, kde jsou právě ty kamiony, takže my vstáváme docela brzo, když jedeme na ten proximity point večer, tak je to v pohodě, protože vstáváme třeba kolem 5, ale když jedeme ráno, tak třeba staneme třeba kolem 3, jedeme na to dané místo, fotíme tam 8 hodin, pak se zhruba nějakých 5 hodin edituje, ještě se přejíždí. A fakt v průměru, když mi Marian poprvé říkal, když jsem měl před těma 5 lety, říkal mi, že budeme spát maximálně 3 hodiny, tak jsem mu moc nevěřil. Je to úplně jako běžný. Tady už jsme ke konci Dakaru. To už si jako člověk tak docela užívá a už si říká, jako, že už se jako nic hroznýho stát nemůže, naštěstí se ani nestalo. Tohle je taková jako pěkná momentka z toho, kdy na Serovi se pokazilo auto 50 metrů od toho našeho fotografa, a to je právě to, co jsem říkal na začátku, že prostě ty místa, kde se může něco stát, jsou většinou právě i ty místa jako těch fotografů. Nějaký servis. Jo, v rámci toho servisu, vy jste to zmínili, že je potřeba si dávat bacha na věci. Tady při focení, jako když jsem fotil servis, tak prostě bouchla pneumatika. A zajímavý je, zaprvé je to obrovská rána, člověk se lekne, než se jako všechno probudí, všichni tak jako jsou omámení, ale zajímavý bylo, že pod autem byl mechanik, který něco opravoval a jak přišla ta rána, tak se bouchnul do hlavy, začalo mu to hnedka krvácet. Není to vůbec žádná sranda tam, takže tam je spíš jako chci i říct, že jak je člověk unavený, tak ty chyby přicházejí jako víc a je dobrý prostě, aby každý měl nějaký úkoly rozdaný a všichni se věnovali nějaký ty svojí práci. Ať je to v rámci třeba uklízení, tankování, chystání baterek, doplňování vody a takových věcí. V rámci toho focení samozřejmě fotíme i servis, ale to, jak už jsem říkal, se prostě rozdělíme. Musím říct, že po těch 5 letech už dneska jako fotku mezi bednama, kdy na středu je nějaký kolo, už jsme vyfotili všichni 1000krát. A je taky asi zajímavý, že v rámci některých těch týmů my pracujeme třeba pro South Racing Canem, jeden asi z největších týmů vůbec v rámci Dakaru. Tohle je catering, kdy tam šéf dělá grilovačku pro cirka nějakých asi 60 mechaniků, takže ty týmy jsou dneska, některý jsou fakt jako obrovský a to zázemí si už dělají vlastní. Pak jsou etapy, které jako opravdu jsou významné tím, že ono, jak se pohybujete v rámci Saúdské Arábie, tak ona je poměrně široká, takže na některých těch místech můžete chytit fakt krásný světlo. Tyhle místa se snažíme nějakým způsobem vždycky dohnat. A třeba tady je zajímavý, že tohle je třeba 10. etapa a Kevin je fakt vděčný v tom, že nezpomalí, ale že tam hodí záda. Jako to jako člověka fakt potěší. V rámci ještě samozřejmě Saúdské Arábie, jako co se týká lidí, já musím říct, že to je poměrně přívětivý národ, já nemůžu říct teda zatím nic špatného, dost často nám i pomohli, zvlášť, že jsou to přímo Saudové a nejsou třeba Egypťani nebo já nevím, jako Syřani, někteří přistěhovalci jsou na tom trošku jako horší, třeba z toho Egypta, my jsme měli takový problém, že jsme si půjčili auto a obrali nás o nějaký 2 500 euro kauce, tu nám asi nevrátí, teď jsem jim psal a v podstatě přestali odepisovat, takže tohle je jako horší, ale v rámci Saudů je to jako fakt skvělý a je to pohostinný národ. A musím říct, že prostě, když je člověk někde sám v poušti, tak to auto, oni k vám přijedou, zeptají se, jestli nepotřebujete vodu nebo něco takového, to je jako fakt moc fajn, uvařejí čaj. Oni teda vždycky se zakempí, udělají si oheň, takže z hlediska toho, co vy asi nevidíte, ale z hlediska té pouště je fajn, že tam takhle jako jsou ty lidi okolo. Sem tam se samozřejmě přihodí to, že my oficiálně nesmíme nikomu žádným způsobem pomoct. Tohle je taková jako ilustrativní fotka, by šlo vidět, že nikomu nepomáháme, ale chudákovi Lébovi se pokazil se mu Jack, to je ten zvedák. A tady vlastně jako přišel obodovaný pozice, to je takový jako spíš moment toho, kdy vlastně on ztratil Dakar a ztratil šanci na vítězství na Dakar. Smutná část. Jako, já tam takhle samozřejmě nelozím, ale chtěl jsem spíš tím demonstrovat, že někdy na některé místa je prostě se potřeba vyškrábat a je teda potřeba i myslet, tady se bylo potřeba přelíst po takových šutrech, akorát, že jak jsem nahoru lezl, tak jsem si shodil kámen a už to bylo poměrně jako dolů, docela vysoko, ale že si snažíme si najít jako prostě nějaký místa. Dřív to bylo ještě jsem zapomněl jednu věc Dřív bylo hrozně fajn, že ty helikoptéry lítaly nízko. Jestli si pamatujete, v minulosti šly vidět fotky, kdy ty helikoptéry byly fakt kousek nad autama. Letos bohužel z bezpečnostních důvodů dali limit na 400 stop nebo něco takového, takže jsme přišli o tu hezkou část, tak jsme se snažili vždycky někam vyšplhat, aby to bylo způsobem pěkný. Z vlastní zkušenosti, ono, když to nečekáš, tak i jako když řeknu dron, ten vás dokáže taky vyšokovat, a když to potom helikoptera na vás nalítne zezadu, když jedete, tyjo, tak to je jako... Je to docela šermetně, jak to fouká. Jako, to ti fakt udělá bláto na hřišti, no. Ale je to škoda, bylo to hezký. Je to samozřejmě i poměrně dost o emocích. Tohle je taky fajn, že se prostě člověk dostane k těm jezdcům jako blízko a ono samozřejmě to, jako to vypětí je obrovský, takže jsou to fotky, které si prostě na jiných závodech člověk udělá jednou za rok, něco takového hezkého přijde. Tady na tom Dakaru v podstatě to na denním pořádku. Ať je to akce, ať je to prostě poušť, ať jsou to prostě nějaké jako zajímavé místa, tak prostě v tomhle je to fajn. Celou dobu samozřejmě máme sebou fotovybavení, každý máme prostě plný batoh těch foťáků, máme i nějaký náhradní věci, ale v podstatě znamená to čištění, nabíjení, nahrát karty, editování a furt takhle vlastně dokola a ideálně na nic nezapomenout. Ty jsi zmiňoval, já jsem v průběhu ještě našel nějaké fotky, že dojedete v čemkoliv. Tady je Brabčák v nějakém igelitovém pytli a myslím, že taky projel chudák. On byl nějaký nemocný, myslím. To jestli to můžu něco říct v rychlosti, já si ho pamatuju, že takhle přijel, vlastně on se po cíli etapy, on jel v horečkách, měl chřípku, takže každý den bral prášky a on se vlastně, když byl spocený a dojel, tak se takhle zabalil do pytlů, aby vlastně ten přejezd potom do bivaku nejel spocený, aby ještě víc neprochladl. Tak takhle přijel zabalený v igelitových pytlech a omotaný Amerikou. Jako, musím uznat, že ten teda taky jako docela vorážel. A ty jsi měl vyrozum nějakou na konci, že? Já to měl to samý, jsem měl 10. Jinak takhle vypadá to prescentrum, ale my tam jako fakt netrávíme moc času, protože za prvé to bývá často plný a za druhé oni to vyprázdní, ukončí, nevím, jak to přesně funguje. Ono je asi stavěný spíš jako pro někoho, kdo tam je celou dobu a vysílá tam, ale pro ty fotografy to moc nachystaný není. Tady jsem si nachystal vlastně fotku s tou rukou, to je taky nějaká 10. etapa, myslím, že J-Rod mu poradil, že tu ruku tam má mít v tom ledu asi 15 minut a chudák s ní pak nemohl půl dne hýbat vůbec, aby mu to jako pomohlo na to brnění. Nějaký fyzio, já si myslím, že tohle se blížíme se pomalu ke konci a za mě, pro mě Dakar, já jsem si první 2 roky taky říkal, že už v životě nepojedu, myslím, že ten 3. ročník jsem si říkal, že musím něco změnit. Dneska už vím, že stejně jako ten další rok zase pojedu, protože je to nějakým způsobem návykový, je to samozřejmě teda pro mě i práce, je to nějakým způsobem i prestiž, ale je to svým způsobem taková jako rodina v tom, že člověk se potkává s těma lidma, nedokážu si představit, že bych vlastně seděl doma, koukal na to v televizi, vím, že bych jako těžce litoval. Některé momenty jsou náročnější, třeba v rámci toho auta, nebo prostě pak už na konci je člověk unavený. Pro nás je třeba jako obrovská bolest, je prostě pódium, protože je to 11-hodinový, nekonečný, odporný maraton, kdy ty fotky se musí co nejrychleji vyfotit, okamžitě odevzdat, nesmí se v tom udělat žádná chyba, protože tu dojezdovou fotku, to je to, proč většina těch jezdců tam jede. A to je jako fakt nekonečný. Samozřejmě je pak obrovská odměna, když pak dojíždějí ty první jezdci jsou na konci, a tak ty oslavy a ty emoce kolem toho, ty jsou jako fakt fajn. Samozřejmě je taky moc fajn, že vlastně ze všech těch týmů, co my fotíme, kromě kamionu, tak jsme měli na všechny klienty na prvním místě, tak o to víc je to taková satisfakce a pak jako ty fotky vidět po celém světě je samozřejmě taky jako nějakým způsobem to člověka prostě potěší. To by bylo za mě asi všechno z hlediska fotografa. Děkuju i Martinovi za to, že mi dal prostor a ještě teda, jestli máte nějaký dotazy, tak se klidně ptejte a já nevím, necháme si nějakou volnou diskuzi. Já nevím, kdo to tady musí zavírat, naposledy to bylo ve 2:00 ráno. A jo. Tak už bude večírek, Martine, nebude, jsi to slíbil. Tím jsem chtěl říct do 5:00 rána, jo? Tak to je dost dlouho. Já bych chtěl říct teda, Honzi, já úplně koukám teda, protože my se na Dakaru spolu potkáváme vždycky jenom tak v rychlosti někde v bivaku, ty spícháš, já spíchám, takže se jenom tak pozdravíme, plácneme se a řekneme si... Já spíchám taky. No, na záchod. Ale úplně koukám teda, fotky jsou to úplně fantasticky, teda je vidět, že jste fakt profici a v tom týmu prostě co děláš, tak... Úplně smekám a tak, jak jsme tím s Martinem tady otevřeli prostě trošku vrátka do našeho Dakaru, tak teďka s nám to otevřel ty, fakt klobouk dolů a fotky jsou to teda úplně fantastický, takže koukám a jak jsi říkal ty, prostě člověk toho má vždycky plný zuby po tom Dakaru, ale většinou na to horší jakoby zapomene, vzpomene si na ty emoční věci, co tam jsou a zase se tam těší a fakt tam člověk za ty leta už potkává, aspoň z mého pohledu, prostě ty známí z celého světa, protože tam to jádro je tam pořád stejný, bych řekl, a je to moc pěkný. No. O tom je ten Dakar, bych aj řekl. V tomhle to je určitě naplňující. Jo, jo. Tak já bych dal prostor, jestli někdo má zájem o nějakou otázku, jestli jsme všechno vyplnili, nevyplnili. Asi jsme řekli úplně všechno. Asi jsme řekli úplně všechno, jinak jsme ještě s vámi... A tamhle jedna otázka. Hele, prosím tě, vím, že Štěvo dostal nabídku od továrního týmu před x lety, ale dostal nabídku formou nosiče pro ty první a ta nabídka asi nebyla ani tak lukrativní, jako jeho hlavní sponzor, jako je hlavní jeho partner, protože Štěvo byl tenkrát druhej na Dakaru a díky tomu dostal tuhle nabídku. Pochopitelně ty fabrické týmy tam mají vytvořený místa 1, 2, 3, 4 a tam prostě Štěvo by musel jet tak, aby byl co nejrychlejc asistence pro ty jedničky v tom týmu. Jo? A u mě, hele, prosím tě, je to trošičku složitější. Pochopitelně, když to řeknu, buď musíš být extra výjimečnej, musíš být abnormálně výjimečnej, aby prostě si tě ta fabrika vytahla. A pochopitelně, když budeš výjimečnej, teď když to řeknu, ale bude výjimečnej Francouz, bude výjimečnej Španěl, bude výjimečnej Ital, tak ten prostor bude pochopitelně pro ně ten výherní, aby ho nominovali, protože my máme velký trh, ale nemáme takovej trh, jako je Francie, Španělsko a tyhle ty země. Takže takováhle otázka, buď musíš být buď extra výjimečnej, anebo prostě občas musíš počkat. Ale pochopitelně každýho sen, každýho, myslím si, že sportovce, nebo každýho člověka, co dělá nějakou práci, nebo může se někam posunout, tak je ten sen být v tom nejlepším, na té nejlepší technologii a s tím nejlepším vybavením a mít ty nejlepší tréninky. Takže pochopitelně sen to je. Já ale jenom připomenu jednu věc. Já nevím, kolikáty jsi byl v netovárních? Jako? Teď loni první netovární jezdec a letos jsem byl druhý za Štěvem netovární. Jako, když si to vezmete, tak vlastně v motorkách je to přesně velký úspěch. Jo, děkuju. Ale děkuju. Ono, jako letos vyhrál Macík, je první, to samozřejmě jako skvělej, mu to přeju, je to krásné místo, ale vlastně ve všech těch kategoriích to bylo pěkný, protože v motorkách tě netovární a v autech Martin Prokop na 5. místě s autem, který si staví v hlavě kluci sami, to je prostě neuvěřitelný. Takže v tomhle, ta česká stopa v tom Dakaru, možná proto mě to i tolik baví, protože samozřejmě, kdybychom tam jezdili jenom pro zahraniční klienty, nebo tam nebylo tam tolik těch Čechů, tak by to nebylo pro mě asi tolik zajímavý, jako tím způsobem, že vlastně v podstatě máme tu českou špičku máme v podstatě jako v těch prvních místech. To je jako fakt, v tomhle si myslím, že je to vlastně i ten důvod, proč vás teda přišlo tolik, já jsem byl překvapený, já jsem myslel, že tady bude 20 lidí. Jo. Ale myslím si, že tahle stopa je fakt nesmazatelná a doufám, že to bude pokračovat takhle dál. Taky doufáme. Hele, je to složitá otázka, respektive složitá otázka. Všechno je dneska i o těch financích. Prostě privátní týmy se to snaží dělat s tím budgetem, co mají, co seženou za ten celý rok a jsou vždycky limitovaný nějakýma těma penězma a v tu chvíli si můžeme říct, ano, můžeme něco investovat dál, ne, teď není na to, aby jsme prostě investovali do tohohle závodu, spíš to zainvestujeme třeba do tréninku nebo někam takovýhle, prostě není to jednoduchý v dnešní době i sehnat ty peníze, pochopitelně je to problém a když to zase srovnám s těma klukama z té fabriky, tam je takovej ten, když to řeknu takhle, neomezený přísun materiálu a neomezený přísun peněz, který ta fabrika investuje do těch jezdců, takže ty jezdci mají po celém světě 2 motorky, ať je to v Mexiku, Argentině, tamhle, Peru, Dubaji, přiletěj, jdou jezdit, neřešej materiál, neřešej spotřebák Pochopitelně my k tomu materiálu se taky nějakou cestou dostaneme, ale je to hrozně složitý, protože třeba KTMka vyrábí opravdu jenom nějaký počet 100 kusů, myslím si, že za rok, 100 kusů za rok a pochopitelně je tam i nějaký počet těch dílů na to a je to horší se k tomu trošičku dostat. Takže tam je taky ta otázka na to, jestli se pojede dál, je to všechno otazník, je to všechno o financích, který je potřeba prostě na tenhle ten sport sehnat. Tak já tam hlavně do Malemota nemůžu. Mě nepustěj ani do kategorie VR2 momentálně, protože díky tím mým výsledkům jsou tam různé ty kategorie, kde já nesmím být, takže já můžu být, letos jsme to řešili, že by jsem mohl jet, nebo respektive, jestli by to šlo jet z té kategorie VR2, protože jsem byl 10. a tím pádem bych vyhrál mistrovství světa, protože první z té VR2, co jede tu kategorii VR2, byl Noach, ten byl 11. Takže bych to vyhrál jak loni, vyhrál bych to jak letos, ale je tam ten problém, že mě tam nepustěj z důvodu nějakých těch výsledků, který tam mám za tu delší dobu. Nicméně do kategorie Malemota už vůbec nemůžu, protože tam můžou jezdci jenom ty, kteří nebyli do 40. místa. Tam nemůže nikdo z té špičky, aby tam prostě nevznikaly nezbytali tam šílený, dá se říct, a i zakázáno je tam mít třeba, když tam máš tam třeba tým a jel by si za ten tým, jako to bylo třeba se mnou s Milanem, jo, tak nevím, jak to třeba bude na příští rok, ale Milan jel třeba Malemoto a byl se mnou v týmu, který tam měl tým, aby náhodou tam nevznikala nějaká pomoc a nebylo to vůči těm druhým nějaký jakoby znevýhodnění, jo, protože jsou tam kluci, myslím, že tam měl taky někdo nějaký tým před několika lety a chodil tam přezouvat k ním gumy. Měl by si to dělat všechno v tom Malemotu sám. No a když se do 40. místa, tak prostě nemůžeš jet z Malemoto, že by tam vzniknul neskutečný jakoby rozdíl. I myslím si, že Štěvo Svitko nepatří ani do kategorie veteránů a už by mohl jet z kategorie veteránů, protože mu je 40 let. Jo, tak ho tam taky nepustěj díky těm svým jeho výsledkům. Takže on Dakar přináší jakoby hodně kubatur, který ty si můžeš vybrat, jo, ale v uvozovkách, když uděláš nějaký výsledek, tak už ty si nemůžeš vybírat, kam ty co půjdeš a vím, že řešíme třeba na příští rok, že by se jela to mistrovství světa VR2, pochopitelně furt seš v té celkové klasifikaci. Každý je v té celkové klasifikaci. Akťa, Malemoták, jak tady bylo o Liborovi, tady byla zmínka o Milanovi, jo. Každý si dokáže třeba najít nějakou tu svoji kategorii, a přece jenom proti těm továrním motorkám, když bych byl v té VR2, jel bych tam o výsledek o první místo v mistrovství světa. V uvozovkách bych byl komplexně klasifikovaný, ale proti těm továrnám je hrozně moc těžký jakoby závodit, tak by se to třeba možná mohlo povést, ale to už ono to je už jakoby ve finále jakoby jedno. Vždycky se koukáš na ten nejlepší výsledek, který by tam můžeš udělat. Jo. Takže ten Dakar nabízí hodně kategorií a je to dobrý dotaz, protože i každý nemůže jet tu kategorii danou. Jo. Je to prostě taky těma regulema daný, že prostě já se asi nezúčastním kategorie Malemoto určitě minimálně, tak pokud nezmění pravidla, tak minimálně myslím, že to 3 roky, protože když nejedeš Dakar 3 roky, tak pak musí zase splňovat znovu kvalifikaci, jo, po 3 letech, takže musíš je znovu Maroko a v tu chvíli by si mohl být klasifikovaný, že by si mohl jet to Malemoto, jo. Ale to je zase na výběru, řeknou si, jo, hele, ten jede top 10 nebo top 20, ten tam nemá co dělat mezi nima klukama. Oni zase potřebujou trošičku přilákat do toho Malemota ty kluky, takový, který třeba nejsou tak rychlí, přijíždějí ten pozdě tak večer, jo, šroubujou do večera, ty dělají takovej ten, když to řeknu, druhý příběh toho Dakaru. Špička píše výsledky nebo výsledkový příběh a oni píšou třeba jiný příběh, jo, protože to je taky jako drsná kategorie. Hele, je to zase něco jiného, je to třeba nějaká nová výzva, jo, momentálně se soustředím spíš opravdu jet na ten výsledek, dělat ty výsledky a snažím se ze sebe dávat to maximum. Nicméně je, hele, byla by to určitě nějaká výzva, která by tě mohla do budoucna jako zase naplňovat, proto pochopitelně je to tak prostě a je to normálně zdravý. Vždycky, když couváš dolů, tak si hledáš něco, kde by si tě zase něco nakoplo a mohlo bojovat. Takže ten Dakar to má udělaný perfektně, ty skupiny, ať si každý najde tu svojí a v té svojí se bojuje. A jakmile tam bojuješ, tak pochopitelně závodíš a jakoby rosteš tam nebo snažíš se závodit. Jo? Ale jako, hele, cesta by to byla, ale já si myslím, že tahle ta cesta je momentálně fakt jako pro mě zavřená a možná se nikdy už jakoby pro mě neotevře, no, když to takhle řeknu. Tak ještě nějaký dotaz máte, nebo už jsme to vyčerpali, nebo už toho máte... Jo. No, dívejte, je to taková trošku delší odpověď. Závada, jak to říct v rychlosti. No, první takový problém byl to, že to je trošičku starší motorka. Jo? A motorka na Dakaru prostě z mých zkušeností jenom ze zemlostí, ta motorka za ten jeden Dakar má asi 110 motohodin, jo? Což je vlastně, když budu brát na motocross nebo na enduro, tak 110 motohodin na jezdí za sezónu je prostě strašně moc, takže po tom jednom Dakaru ta motorka má dost a když se celá kompletně zrepasuje, tak třeba v té elektrice do toho člověk nevidí prostě a pokud nevymění prostě kompletní preventivně celou elektriku, tak takový nějaký závodě nemůže předejít, co se stala Jarovi. Jo? A tam bohužel došlo k tomu, že mu ta motorka přestala jet a kluci nemohli přijít na to, protože já jsem toho nebyl jako úplně přímý účastník, protože já jsem se o tu motorku nestaral, tak nemohli přijít na to vlastně, čím to bylo přesně. Takže to bylo opravovaným jakoby metodou pokus omyl, vždycky z druhé motorky jsme něco vzali, nebo co jsme měli vlastně, tak zkusili jsme vyměnit cívku, která vlastně, nebo napřed to byla řídící jednotka, napřed jsme měli řídící jednotku, motorka pak zázračně jela a Jara vlastně odstartoval do té jednu nebo dvě etapy, myslím, nejel, pak do ní odstartoval a stejnak ta motorka zase po ten přejezd vydržela a vyjel do etapy a jak docházelo k otřesům, tak ta motorka zase přestala jet, jo. A takhle to vlastně potom jsme vyměnili vlastně, nebo kluci vyměnili ještě indukční cívku, zase to jelo a zase to začalo dělat. A opět mu to prostě v té etapě tak nějak vynechávalo, chvíli to jelo a nejelo a vlastně Jara skončil na tom, ne, že ta motorka úplně nejela, on to mohl v podstatě jakoby dojet, ale on skončil na tom, jak potkal toho Milana Engla, který měl vlastně tu prasklou rozetu, tak kolegiálně prostě to velké srdce v tom bylo, zastavil a to kolo mu vlastně dál a tím pádem to byl prostě Jarův úplný konec tady toto. Jo. Takže doteďka ta motorka... jede teďka momentálně, ale jede tak nějak, že člověk neví v podstatě, kde ta závada je, jo. A to jsou podle mého názoru v té elektrice, akor na tom Dakaru, prostě nejhorší závady, kdy těžko poznáte, prostě blbě se to hledá. Za prvý tam na to není čas, potřebujete na to klid, potřebujete mít věci na vyzkoušení a strašně blbě se to v té elektrice hledá. Prostě tam, když vám, já nevím, praskne rozeta, tak víte, že musíte vyměnit rozetu, jo? Nebo vám vylítne ojnice z motoru, tak víte, že musíte vyměnit prostě, řekněme, motor. Ale tady u těchto závad to prostě nepoznáte. Jo? A to je bohužel, ještě z mých zkušeností, prostě u těch starších motorek, to je asi největší strašák mechaniku na Dakaru, prostě ty elektronické závody, kdy tam se to fakt strašně hledá špatně, kor v té elektrice, v těch káblech, vlastně tam se nám na starších motorkách stalo, nebo i na nový, že vám tam prostě úplně nepochopitelně se přeruší nějaký třeba drátek od ovládání třeba rollbooku nebo něco takového a ty závody se prostě mizerně, strašně špatně hledají. Jo. A hlavně na to nemáte prostě čas si s tím hrát. Jo. Takže takhle to bylo s tou Járovou motorkou asi. No. Není zač. Počkat. Tady to nemám. Myslím, že letos 78 000 nebo něco takového. Ale ono, to už to číslo dneska asi není jako moc důležitý, protože my v podstatě máme bez zrcadlovky, jedeme sekvenci a já v podstatě, abych neminul ten moment, který se může stát, že třeba vyletí písek, tak prostě já v momentě, kdy vidím to auto a už je to v nějaké chvíli, kdy to může být fotka, tak to držím, mám tam 15 snímků za vteřinu, až odjede pryč, tak já si rovnou všechny ty fotky procházím, označuju si a pak už to mám jako vytřízený, takže já ty fotky jako reálně pak už neprocházím. Samozřejmě jako všechny je vidím díky tomu, že po každém průjezdu si najdu ty správný 2, 3, z každého průjezdu se snažím dát max 5 fotek, jako asi maximum, co se dá udělat, označím si a to pak edituju, ale jak říkám, to číslo už dneska není vůbec jako... Ne, neprocházím všechny ty fotky, prostě pak jako v bivaku už neprocházíme, to by bylo nereálný. Prostě ty si doneseš reálně 8 000 fotek z jednoho dne. To se nedá projít. Určitě ne v tom čase, kdy my to musíme odevzdat. Takže já už pak procházím, já nevím, třeba 400-500 fotek, na každou fotku minutu a to se edituje. Ne, tohle je určitě nějaký průřez. Já jsem tam dával i fotky jako nějaký z behind the scenes. Myslím, že to nejlepší, kdybyste chtěli vidět, tak na Facebooku, na MH Foto je, myslím, výběr z první půlky a z druhé půlky celkem 200 fotek. To nejlepší z celého týmu, co tam máme. Jo, ty jsou určitě z výběru. Já mám s dovolením taky na Honzi otázku jednu já. Honzo, mně přijde osobně nejtěžší na tom vašem focení na ty dráze to, že vy tam jste nachystaní a teďka ten jezdec přijíždí a tobě se ta fotka třeba toho jezdce nepovede. A ten jezdec odjede a ty už nemáš další možnost prostě ho znova vyfotit. Ty musíš čekat do druhého dna. To není jak třeba na MotoGP nebo na motokrosu, že když se ti to nepovede jedno kolo, tak počkáš na druhý, ale tady musíš čekat do druhého dne. No, proto je nás tolik. Proto je vás tolik, jo. Takže když to nevyfotíš ty, tak... Tak to jako, my prostě, že když Marian začínal, tak prostě říkal, že bude odevzdávat 3-4 fotky denně, když byl sám. A to bylo jako strašně těžký, zvlášť, že se to jako pokazilo. My dneska to číslo zůstalo, že je to kolem 5 fotek, jakože zaručíme, že 5 fotek denně dostaneš akčních, jo. Ale my jich odevzdáváme 15, někdo jich má 20. Proto vás musí být tolik teda. Jo, je nás právě tolik právě proto, že prostě aspoň každý ten den musí jako někdo chytit fakt hezký moment, který se použije. Ten jezdec nepoužije všechny ty fotky, které máme, ale platí si tu službu právě proto, že tam ta hezká fotka nějaká vznikne dneska. MH je jako určitě největší fotoagentura, myslím dneska na Dakaru, možná DPPI francouzský je malinko větší, ale vzhledem k tomu, že máme ještě video tým, tak jsme určitě větší. Já jsem možná přeslechl na začátku, kolik říkal, že vás je dohromady? Dneska, letos nás bylo 11. 11, jo, tak to je jak tým MRG skoro. Potřebovali bychom vlastní servisní zázemí. Jo. No. Tak jo, máte ještě někdo dotaz nějaký? Povídejte. Ještě tady povídejte. Jasně. Ono, je to tam, že ty máš možnost jednoho žolíka se vrátit. Nicméně ten žolík slouží k tomu, jako to bylo u Dušana, že Dušan v té MT Quad měl tam problém s nádrží, motorka mu odlítla, nemohl už druhý den nastoupit do té MT Quad, motorka přilítla k vám, takže jakoby v ozovkách 2 dny nejel, nicméně mohlo se tam nasadit to, že ty nesmíš nejet 3 dny a můžeš nasadit žolíka. Myslím si, že jo, že je to takhle. No, nějak tak to bude, nevím to úplně přesně. 3 dny, ale vím, že máš možnosti jednoho žolíka. Dušan ho využil, aby nazbíral zkušenosti. Jára ho využil taky, ale už nemáš 2 žolíky. A v tu chvíli Jára Romančíku, jak dal kolo Milanovi Englu, tak druhýho žolíka nemohl využít a musel skončit. A Dušan využil za tu dobu jednoho žolíka s tím, že tam nejel sice 2 dny nebo nedojel do dvou částí, ale mohl využít toho žolíka, dostaneš červený číslo přelepený, jakoby v úzovkách jedeš mimo závod, jo? Máš tam nějakou možnost dokončení toho závodu s tím, že teda on nedokončí, když dokončíš s využitím jednoho žolíka, on nedostane tu medaili za finishera, ale dostane tam takovou plaketu v podstatě, že ten Dakar Experience. Jo, že to jakoby v úzovkách viděl ten cíl, ale nejel všechny ty kilometry, co jeli všichni, nebo všechny ty etapy, co jeli všichni, nebo všechny ty waypointy ve finále mineš, ale máš tam možnost jednoho žolíka využít s tím, že prostě dostaneš na přelepený červeně, jo, ale jakmile prostě tohodle ještě se prostě ti něco stane, tak jako Jára nemůžeš využít druhého žolíka a úplně končíš v tom závodě. Mimochodem musím říct, že Jára klobouk dolů, protože vím, že to je jako docela dost silný moment skončit prostě vypadneš z toho závodu, na který se těšíš a klobouk dolů před ním i v ten moment vzal klíče do ruky a pomáhal tam celým týmu a dělal mechanika. To můžu říct teda za mechaniky, že nám obrovský pomohl, protože letos ty práce bylo na těch motorkách extrémně moc. Díky tomu terénu a díky tomu počtu motorek, takže letos to bylo teda fakt výživný. Já bych ještě s dovolením něco řekl k té závadě na ty Drdajový motorce, ta prodřená nádrž. Jo. To bylo opět taková prostě závada netradiční, ale bylo to opět daný tím, že ta motorka už měla asi za sebou 2 nebo 3 Dakary a v podstatě ta nádrž se prodřela v místě, vlastně, kde zadní kolo při propružení, vlastně při úplně maximálním propružení začne brousit o nádrž a tam zrovna to byl takový moment, jste se ptali na ty pneumatiky, kdy ten Dušan se rozhodl, protože mohl vlastně jezdec, který nebyl v té Martinově třídě, si volit libovolné pneumatiky a on se rozhodl, že použije pneumatiku do toho písku s vyšším vzorkem. Jo, takže ta guma proti tomu standardu vlastně byla s většíma drapákama a vlastně ten pneumatika měla větší průměr a tím dřív při tom propružení prostě docházelo to, že mu to dřelo o tu nádrž. Tam se použil přímo motokrosová guma, aby to klukům jelo do kopce, aby se tam nezahrabávali, aby brzdili na ty špičky dobře, aby ta motorka fungovala líp. No a pak to bylo ještě takový souhra dalších věcí, prostě protože tu motorku měl svým způsobem, jakoby na ní jel poprvé, repasoval se tam pérování, nebylo tam úplně řekněme dobře seřízený pérování a ta motorka vlastně byla měkčí a při tom propružení, vlastně při tom doskoku vždycky ta pneumatika vlastně brousila o tu nádrž. Jo? A ono v kombinaci tady s tím pískem, co jsme vám tady ukazovali, tak v podstatě to je jak brusná pasta a ten plast, když ta nádrž má podle mého názoru v tom milimetru, když je originál, když je nová, tak má, jednou jsem to měl provrtaný, jsme na tom dělali, tak má minimálně prostě 10 mm. Jo? A ten plast se normálně za ty 3 Dakary, řekněme, probrousil úplně durch, takže tam byla prostě, v tom místě to byla úplná šlubka, takže tam to je takový závady, taky trošku taková zhoda náhod, stáří motorky, bohužel blbá závada, ale tak to bylo, no. Ale k tomuhle mám za to, že prostě 3 dny, když nejedeš, tak už nemůžeš, i kdyby si chtěl vyzkoušet toho jednoho, i kdyby si chtěl dát toho jednoho žolíka, máš minimální počet, fakt jako 3 dny na opravu, a nemůžeš dát 2 žolíky, nemůžeš nasadit potom. Protože pak by se stávalo, že prostě jenom jezdcovi může půjčit nějaký díl a kdyby se tam nasadil někdo 3x nebo 4x, tak pochopitelně všichni ty fabriky by to využili, kdyby náhodou někdo potřeboval ten další pomoc. Jakmile stalo se mi to, je to 2 roky zpátky, jak jsem otevřel ten ráfek, jak jsem přehlídnul tu gumu v té 12. etapě, jak jsem čekal 4 hodiny v poušti na toho posledního, než na posledního člověka, který měl problém a dal mi to kolo. Jakmile závodník závodníkovi pomůže, je to OK. Jakmile pomůže ti, protože tam kluci stáli, už byli u mě s kolem, jakmile ti pomůže asistence, končíš v závodě. Dostáváš žolíka, končíš. Sice to jakoby dojedeš, jo, ale prostě ta asistence z toho týmu je nepovolená. V tu chvíli, když si to vezmeš, tam startuje nějakých 50 kamionů celkově a z toho je 30 asistenčních. Jo, aby prostě měli rychlou asistenci tady tyhle ty Audiny, aby jim tam vezli kola, jo, aby měli asistenci auta, další auta, takže respektive tady ty kamiony jedou, když se nikomu něco stane a sbírají tam a dávají jim ty věci tím autem. Ten o té asistence? Ne, tam ne. Asistence je normálně, že jsi přihlášený v závodě. A je to závodník. A asistenční závodí, když to takhle řeknu. Jo? Takže prostě tam ty fabriky, tady tyhle ty mají třeba někdo má i asistenční 2 kamiony plných náhradních dílů. Jo? A v tu chvíli se potom dostanou ty díly, když Audina tam zboří předek, ramena, kolo a v tu chvíli Audina dojíždí, to je ta vysvětlivka, proč oni dojedou. A někdy jsou tam tak vyškolení mechanici, ty kopiloti, co jedou s tím kamionem, protože tam jedou zase 3, aby to udělali. Hele, Když to řeknu, Honda, KTM, jsou to fabrický týmy, jedou v 6 lidech. Tam se hrozně moc rychle rozháže, kdo je jednička, kdo je dvojka, kdo je trojka. Jo? Respektive já si myslím, že tak do půlky Dakaru se to asi neřeší. Viď? tak nějak jako to nechávají plynout, ale pochopitelně, když někdo vypadne a ztratí 3 hodiny, tak u nich 3 hodiny znamená, hele, mně je to jedno, jestli budu 10., 15., 20., ale jedeš na to, když se nikomu něco stane, tak mu to kolo dáš. Jo, nebo prostě, jo, rozumíš mi, tam fabrika neřeší super výsledek 10. Fabrika řeší super výsledek 1. 2 je OK, 3 už pomalu ty fabriky nezajímá. No, a to jsou takový ty, právě ty nosiči vody, jak jsme se tady o tom bavili před chvíličkou, vlastně, kdy ty jezdci v podstatě, bych řekl, v tom týmu mají za povinnost, vlastně ti, co jsou hůř na tom v pořadí, pomoct tomu, vlastně, co jede třeba o vítězství. Jo? V tu chvíli Jára byl s jedním žolíkem, viděl, že Milan je v závodě, potřebuje pomoct. Tam byla volba, prostě mu dá to kolo, protože Milan může pokračovat dál s nějakým výsledkem a prostě pro nás ty výsledky do toho 10. až 30. místa jsou dobrý, víme, jako suprový, takže Jára tam ukázal srdce a pak teda musím říct ještě jednou a zviditelnit Járu a smeknout mu poklonu, protože po takovéhle těžké situaci, já vím, že to prostě v tu chvíli závodníka jako bolí, že se s tím loučí, s tím závodem, i když ten závod si řekneš někdy ty a konec, jakoby nechci už prostě víc, už nejedu ani kilometr, ale jakmile se s tím závodem rozloučíš, tak v tu chvíli tě to bolí, fakt tě to bolí a Jára smeknu ještě jednou, vzal klíče do ruky, přezouváky, makal na kolech, dělal jak plnohodnotný mechanik. Jo, úplně. Jako jsme se před chvilkou o tom bavili. Plnohodnotný. Jinak Jára Romančík z mýho osobního pohledu je hotovej dakarový jezdec. Chybí mu samozřejmě ty zkušenosti, ale ty zkušenosti z motokrosu, z endura, co má, hlavně jako mechanik, protože tam je to podle mě strašně důležité, že ten jezdec si musí umět poradit na ty trati, když přijde nějaký problém a kor v té třídě malé moto, tak to je úplná, bych řekl, nezbytnost, aby byl dobrý mechanik, tak ten Jára, to je, jakoby, je to dříč velký. Mám takový tušení, že Jára příští rok půjde do malé mota. Nevím proč, mám takový tušení. Je to možné a to by bylo... Cože? No, takže mám takový tušení, že Jára možná půjde směrem, protože nebyl do 30. místa a může to, nebo do 40. a může to využít. A proč ne? Jára je rychlej a Jára v tu chvíli tím pádem můžu a dovedu si říct, že tam zpraská úplně všechny v tom malém motu v tuhle chvíli. Tak jo, tak jestli už nemáte žádný dotazy, tak to asi pomaličku ukončíme. Samozřejmě. Ještě tamhle? Aha, pardon. Hele, jsou tam momenty, kdy to je prostě jako chytačka, jo, aby zjistili, jestli jsou ty jezdci v rollbooku nebo nejsou, jestli čtou ten rollbook. A v jedné straně je to tam, když jsou tam třeba se tam objeví nějaký jakoby ten beduín, který tam má to svoje jako takový obydlíčko, jo, takže prostě kolem tady tyhle stih se jako jezdí pomalu, nebo když tam je opravdu jako extrémní nebezpečí, tak to stahne na tyhle ty 30, 50, aby prostě jsme tam neletěli úplně jak šílenci, když je tam třeba nějaká propadlá země nebo něco, fakt jako velký problém. Takže je to jak chyták, tak je to i pro bezpečnost, tak je to i když tam se prostě vyskytne nějaký najednou velbloudí, jo, velbloudu, tam je prostě mrak, aby jsme tam byli opatrní, jo. Tak jo, takže jestli je to tak nějak všechno, jinak my tady budeme k vám ještě, asi tady budeme ještě k dispozici. Počkej, pardon. Pojde? Hele, chystám ještě jednu besedu, bude to úplně v Domažlicích, jo, protože teď momentálně už budu mít nastartovaný, mám jakoby nějaký svůj program s tím, že mám já soustředění v Maďarsku, budu se teď věnovat nějakému soustředění k tomu motokrosu, mám nějaké učení, ještě nějaké povinnosti svoje, takže beseda by měla být 1 na Plzeňsku. Možný je, že ještě třeba bychom vymysleli nějakou besedu tady v Bonmotu, jo, ale to už je opravdu otázka letos, jestli budu dělat 2 nebo 3 besedy, tak to bude jakoby, tak to bude všechno, co já teď momentálně stihnu do toho dubna. V dubnu už si myslím, že to nemá úplně takový význam dělat tu besedu. Tak jo, tak jestli je to všechno teda, nebo ještě dotaz, já ještě, když tak tady budeme k dispozici, ne. Podle mého názoru. Jo, jsme k dispozici. Já bych to možná... Můžu ještě? Ano, samozřejmě. Jenom jsem chtěl poděkovat ještě Marťasovi, že jsme mu takhle jakoby do krámu vlezli, jo, ale on mě neposlouchá. Jo. Ne, že jsem tě chtěl poděkovat, že jsme ti takhle jakoby vlezli do krámu, jo. Trošku jsme tady tohleto a Marta zase pro vás udělal takovou příjemnou jakoby odezvu, že na veškerý vybavení Marta z 15% toho Dakaru si tady udělal pro lidi, kteří tady jsou. Takže 15%, takže když vás něco zaujme, tak máte na všechno dakarský vybavení 15%. Co vás jakoby tady zaujme i na knížky moje s celým mým příběhem životním. Jinak musím se trošku omluvit, že nemáme žádný, nebo Martin teda hlavně nějaký plakáty, bohužel je to čerstvý po Dakaru, nestihli se ještě vytisknout, ale kdybyste měl zájem, Martin tady má svoje knížky o jeho životním příběhu od mládí až po Dakar, tak už je to pak asi na vás, tak to je asi jediný možná suvenýr, který se dá odsaď asi odnést teďka. Bohužel, jak nepřijel Ervoš, tak jsem myslel, že všechno se sem dopřiveze ještě nějaký plakát, ale bohužel omlouvám se moc krát. Máme tady jenom ty knížky, no. Bohužel nic. Bohužel nestihli jsme. Čekali jsme. Je to čerstvý moc po Dakaru teďka. Na Ervoše, měl přijet ještě Ervoš náš, který to něco měl dovést a měl nějaký problém na cestě, takže za to se moc omlouvám, ale určitě do Bonmota tady dodám plakáty, tak jako tak, ještě podepíšu a budou tady k dispozici, myslím si, že i celoročně. A za rok znova. Uvidíme. Tak jo, moc krát vám teda všem děkujeme, jsme moc rádi, že jste přišli. Bylo to pro nás překvapení, že vás tady bylo tolik a že jste to tak dlouho vydrželi. Moc krát děkujem i za celý Dakar, nejenom dneska, i za celý Dakar. Děkuju. Jo, kluci, já vám taky děkuju, bylo to fajn. Díky, Robe, děkuju. Zas na Dakaru 25, jo? No. Tak jo, pěkný večer. Bonmoto. Největší prodejna v České republice.